Adame to Tomáši, všechno je příležitost. Když upadneš, to tě posílí. Opraš si kolena a rozeběhni se o to víc. A teď si říkáš, ty vole, tak tohle, když pustíš, to je v Americe někde, uu, aleluja, dobře, ale tohle, když pustíš v Čechách, tak ti rozkopnou hlavu, ty vole, že jsi idiot. Teď budeš dělat tohle. Naučí se 80% věcí, které nikdy nebudeš potřebovat, trávící soustava Brontosaura, chlapi, odříkejte to. Já jsem třeba udělal to, že v Plzni na právnické fakultě, kdy jsem tam měl přednášku, jsem jim takhle vysvětloval, ty tam seděli ty hlavou, mějí, ty žáci toho třetího prostě ročníku, ty studenti, a já jsem nakreslil velkou píču na, na tabuli. A oni říkám, nemohli se se úplně rozhodnout, co, jak se budete cítit. Trošku tě to předbíjene, protože ten symbol už je tak daný, že ty ne, na to nekoukáš, hmm, to je asi taková jakoby geometrie spíš. Ty hned víš, jo, tak to je ona. <laughs> Chceš tam něco o podcastu roku? Jo. Hele, lidi, rok se sešel s rokem. A je tady zase soutěž podcast roku. A tentokrát nás oslovili, aby jsme tam byli i v porotě, takže samozřejmě do našeho výběru zahrneme úplně tu největší p***nu, kterou tam najdeme. Já bych tohle fakt, ať se to rychlí, ty ať jsme do dvou minut pryč, prostě s tím intrem. Tak já se ještě přečtu jednou. <laughs> ok lidi, rok se sešel s rokem a je tady opět soutěž Podcast Roku. Pokud byste nás chtěli podpořit, tak běžte na podcastroku.cz a dejte nám svůj hlas. Moc si toho vážíme. Jinak tady byl jeden z nejlepších a nejžádanějších motivačních speakerů a koučů osobního rozvoje Pavel Moritz. A jak rychle zjistíte, tak to není žádný bullshit guru, ale real life karate kid. Ten rozhovor byl fakt bomba. Pavel vytasil několik praktických rád a ještě jsme se u toho báječně nasmáli, takže věřím, že vám ten rozhovor uteče jako voda. No a když už mluvíme o vodě, tak jsme tady celou dobu do vody přidávali potají, Pavel to neviděl, tak jsme do vody přidávali naše Aroha minerály. Ty obsahují více než 75 různých minerálů a stopových prvků, které naše tělo dokáže úplně geniálně vstřebat. A hlavně z každé vody to udělá úplně fantastickou minerálku. Kromě toho tam máme třeba krill oil, vitamin D3 a nebo úplně výborný magnézium, který je dělený na zlepšení spánku. Takže mrkněte k nám na web na aroha.cz a my vám moc děkujeme za podporu. No a partnerem našeho podcastu je i naše oblíbená investiční aplikace od XTB. Ti před nedávnem spustili investování do akcí a do etf od 10 euro. Takže pokud jste se doposud posud na to, že si nemůžete pořídit celou tu akci nebo celý to etf tak teď už nemusíte. Investování je konečně dostupné všem. A jako vždycky, naším třetím partiákem našeho podcastu je i Marko z který nám dodává bezvadný palivo do našich podcastů. Takže běžte na jeho web winegeek.cz, dejte si do košíku Broukast Sixpack, abyste ochutnali ty vínka, co jsme tady celou dobu popíjeli. Napište tam rovnou 10BROUKAST jako slevový kód, abyste dostali 10% slevu a užijte si hezký večer. Díky a teď už ten rozhovor. Čau Pavle a moc díky, že jsi dorazil do našeho podcastu. Čau chlapi, díky, díky, že jsi dorazil. Začneme rovnou. Hele, ty máš v přednáškách takovou větu nebo takový jako je segment, že štěstí není pro každýho. Jak je to myšlený? To je dobrá otázka, protože myslím, že tak čtvrtinu národa jsem tím jako iritoval, ale díky tomu, díky tomu to mělo nějakou sledovanost. Já to myslím tak, že ten potenciál samozřejmě jako všichni, ale ochotu splnit ty osobní a někdy i ty jako metrixové podmínky, to už se jako lidem jako nechce. A to je to místo, na který poukazuju. Mm -hmm. Že všichni máme někdy potenciál žít dobrý život, ale hej, a kolik z vás se fakt vydá jako hledat svoji autenticitu, zbavovat se nějakých zátěží, prostě historie a tak dále. Takže to, to, je, to je, to místo. No. A ten Matrixový podmínky, to je myšleno? Tak to, jako to globální okolí, takový ty, jako nevím, od legislativy po to, jak jsou zajetý a vytetovaný ty, ten tradicionalismus a kultura, ty generační traumata, který řídí, co je dobře, co je špatně, co babička tenkrát, co teta Indra, to, to všechno, co nás učili. Jako vlastně, proto já vždycky říkám, jako sledujte, jako, kdo byla třeba vaše jako babička, a ty lidi vždycky říkají, mě bába nezajímá, jako, já jsem, ona mě vůbec neovlivnila a říkám, jak to, já jsem s ní trávil o prázdninách den prostě v Čelákovicích a pak jsem jel zpátky na Moravu a říkám, kámo, tohle je trenérka tvý mámy. Jo, ročník hmm. 1925. Takže ta nahustila tvojí mamku, která je ročník 1952. A ty máš ty nejčerstvější informace, jako 80. ročník, hmm. jako třeba já. Hmm. Tak vlastně, že to, ten Matrix, to máš jako různé další podoby, ale je to taková zkratka pro, to, pro takový jako Diktát, který hodně jako ustřihává pro mě křídla té lidskosti a tomu svobodnému duchu. Tady je to daný, hele, v 6, v sedmi jdeš na základku, projdeš tímhle masomlejnkem, tam ztratíš hodně kreativity. Vidím hmm. třeba, že vy ne, ale. ale víš, hodně to... času taky. Ty. No, hodně času. <laughs> Naučí se 80% věcí, které nikdy nebudeš potřebovat. Travící soustava Brontosaura, Chlapi, odříkejte to. Jo, počet obratů, nevím, prostě vlaštovky a um, další věci. Mně se líbilo na TEDx, jeden chlapík říkal, Jediný jako jedinej uh, váš úkol je naučit se zvládat svoji mysl, jinak všechno ostatně nejdeš na Google. Je pravdou, no. Když mm. To je pravda, že se trošku nacejtíš, no. řekneš vlastně jako jo a my se učíme věci, které vůbec nebudeme potřebovat, hlavně v té době, která nás čeká. Jako, jako je hezký vědět, že Zlatá Bula, Sicilská, 1212, ale já si, si říkám, jako co? Hmm. Jako, víš, víte, o čem to bylo vůbec? Vzpomene si někdo, kdo z toho zrovna dostal pětku a nemá nějaký prostě nahrávky, že na tomhle ho vypotila nějaká já, já prostě. Já jsem zrovna chyběl asi. No co? já si <laughs> taky, ale to datum si pamatujem jako dvanáct, to je. 12, hmm. něco je. No já si to jako 100%, že jsme se to učili, no, já jako no. si to pamatuju. Tak tohle to ti vlastně všechno jako překáží, aby si se vůbec jako vyznal, jako co by si tady chtěl dělat, kromě toho vzít si hypotéku a koupit si barák s bílým polotem a se psem, který tě za deset let umře. Hmm. Nic proti Hafanu, to jsem tak nemyslel. <laughs> ale jako, že, ten, že, ty větý linky, po kterých tě vlastně ti řeknou ty rodiče, máš svobodnou volbu. Uh, ekonomka nebo matfis. no, <laughs> můžeš si vybrat. Tak tomuhle vlastně trošku jako vzdorovat a postavit se je jako kumšt i trochu o nějaký jako vůli a vytrvalosti. A to se lidem nechce, protože žvejkne ten přednastavený aparát a proto říkám, štěstí tam nezažiješ, protože ty nebudeš žít sebe, ale nějaký předkopy a nějaký recykláty. Tak kde ho teda najdem? Dobrá otázka. Takhle to začíná. <laughs> takhle to začíná, <laughs> že ten člověk řekne, tohle je fakt můj život, tohle je moje jako nejryzejší verze mě, hmm, hmm. tohle to, takhle jak žiju, takhle jak stávám, s kým se stýkám, o čem mluvím, jak trávím čas, jak přemýšlím, že jedu. O, ty jdeš v zimě na dovolenou a v létě, bravo, ty si se odvážil. To je jako ono, <laughs> že jsi sešel nechat zaměstnat a pět týdnů v roce se musíš dovolit, že můžeš si udělat jako free. Tak zase mi počkej, šlo by to i nějak jinak. Naštěstí jsou různý právě podcasty, knížky, tohle. Uh, a... Přednášející a rů, různý terapeuti, který vlastně ti pomáhají rozklíčovat. Kdo bydlí pod těma všema nánosama. měl bych, nesmíš, dobře, špatně. Že se hmm. liší dobře a špatně podle toho, kde jsi na planetě. Jako to, co je tady hmm. dobře, je na druhé straně planety jako špatně a v obráceně. Hmm. Jsou kmeny někde, ještě furt lid, lidu jedu v Papajanová Gvinea, kde je jako super, když doneseš jako hlavu náčelníka ze sousední vesnice třeba, jakože že jsi fakt odvážný. Víš, takový majáles trošku. Udělej to na Praze tři a jí na čtyřku. Ale to je starostová lava. jako potlesk nečekej, půjdeš do Váně, prostě. Jako. Tak v tom tom jako vidím, že v tom letom všem kulturním a všem se trošku vyznat a říct, kdo je tenhle ten, tahle ta bytůstka, co tu na chvilku se objevila ve vesmíru a zmizí zas. Já tím jako poslední nějakou dobu, asi nebo už jako léta asi, tak jako docela přemýšlím. A vždycky jako tady vždycky probíhají taky diskuze, jako, já nevím, nemyslím jenom jako politicky, ale ve spoustě různých odvětví, jestli, jestli to nějak jako reformovat nebo předělat a podobně. A já vždycky na tím tak jako si říkám, ty vole, jako, pojďme si jako říct tu pravdu Pravda je taková, že prostě kdyby si dneska měl sednout, byl si ještě já včera neandrtálec a dneska prostě teda teď jsi tady, tak nastavili bychom znova ten Matrix, ten systém, tak jak je dneska, jakože půjdeš a jen prvních 30 let strávíš někde sedět v nějaký lavici a, a prostě budeš dělat to, co tam je takhle nastavený. A není to prostě kravina dneska, jako z toho pohledu. jasně všichni jsou na to zvyklí, jo, půlka lidí ti řekne, že jsou vlastně v tom systému spokojený, což si myslím, že jako možná pravda je. Ale nevím, jestli to zrovna jako záleží, co bereš jako to štěstí. Ale stejně si chci, jako co tím chci říct, že možná, že jako u spousty těch věcí dává přeci mnohem větší smysl říct, že to je prostě nesmysl a jako přenastavit to úplně celý. Že jo? A když to nejde jako systém, tak aspoň u sebe. Jo. Jo, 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 vím, co myslíš. Mně přijde dobrý, začít tím, že si začnu prohlížet to vesmírný meníčku toho žrádla prostě, co tu je k dispozici. A uvidíš od takových těch jako toho samovzdělávání a domácího až po to jako, až někdy jako fakt hrozný diktát jako v těch různých jako školách. Hm který ještě čím víc jsou náročný, tak se v nich jako hůř těm dětem dechá. A je hmm. dobré vidět to spektrum. My jsme byli jako v Portugalsku, teďka někdy jako na jaře, a já jsem tam viděl ty surfaře nadspaný v těch obytňákách, jako s těma rodinkama, s těma ty, ty kluci, holky, malí, dvouletý, tříletý, pětiletý a super. A fakt jim bylo zle z toho, že jim to v jejich sedmi letech končí, protože jejich surfování, protože oni na pět hmm. měsíců říká, že já je nevytrhnu z toho kolektivu, já si sociálně takhle nenakadím do svého místa. já nevím, co s ním mám dělat doma, hmm. že ho budu učit, jako, a pak on bude dělat nějaký rozdílovky, a já ho budu učit doma, a pak udělá přijímačky na gimple. Tak to ten surfa říkal, tak to asi ne, vole. To, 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 tohle to nedám, to se nedostane ani na kuchyň. Ty <laughs> Takže vlastně je dobrý jenom vědět, že existuje to meničko, vychovávej si doma, žerte bylinky a vyhledávejte studánky. Hmm potom upeč ho od první třídy na nějakým brutálním gimplu, ať prostě nemá hlavně žádný koníčky, ale už umí prostě násobilku prostě v šesti letech, velkou i malou. A bude právník. A bude samozřejmě právník a bude hrozně šťastný, že jo. Prostě byl celý život v lavicích a má spoustu písmenek v hlavě na je, je, je. Takže to Takže spektrum. A z toho mi vychází, protože se ještě furt v tom nějak dá dejchat a orientovat, jaký slalom nebo uhybky uděláš, aby si z toho mohl udělat pěkný že to je pro mě jako klíč úplně basic toho jako osobního rozvoje. Ta jedna ruka říká jako, hele, tak jak si to tady uděláš pěkný v tom čase, co ti zbejvá. Hmm. A jak se naučí zvládat náročné situace. Tohle je pro mě jako nějaký základní know-how, který má různé hmm. levely a škály. – Kde jsi tohle uvědomil, že to je důležitý? – Hele, to je takový jako proces, takový kliše, terapeutický slova s firem, ale ono je, no. Um... – je, je, to vždycky, když mě někdo posvítil tou baterkou jako do ksichtíku a řekl, jo, takhle, a co když ne? A, tak, tak uh, a začaly mi vlastně svítit některé věci hrozně brzo, protože jsem jako vlastně někde trochu vzpůrný dítě a já jsem, mně nebylo jasný, proč si mám stlát. Mm -hmm. Říkám, ty mám já si do toho večera, teď to mám, někdo se dohod, nějaká chytrá hlava, že přeložená deka takhle nebude iritovat tvůj mozek. A co když takhle je to líp? Ne, ne, to A teď přesně víš, že babička jí vymejvala rankoskou hlavu a zadek, <laughs> takže takhle, takhle. To musí mít nějaký řád. Já říkám, no a pro, proč ten řád má být takhle? Takže jsem byl takový nepohodlný, tak tam něco jako udělej nebo nepojď ven, tak tam jsem přestal filozofovat. Ale pak byly místa, nevím, buď nějakého zdáleného strýdy známého, který byl ochotný se se mnou pustit do té diskuze. Proč je to takhle? A oni když si taky dali jako třetí pivo a já někde otravoval v těch deseti, tak oni třeba, to není takhle, to mě nikdy nenapadlo, pane, to je zajímavý. Já tam sbíral první medaile, tak já nejsem plný idiot, ale prostě. Takže, takže... vlastně to byl takový proces. No. Vždycky jsem se jako ptal a ten táta byl taky ochotný mi vysvětlovat ty věci. No, tak, takhle. Ale pak takový ty highlighty přišly, Um, když jsme začali v těch 16, prostě 15, 16, jako filozofovat nad vším možným a, a zajímalo mě, jako, jak balit ty holky, jak to tomu to jde, to, tam ten to přece, tento nemá na ksich, ty vole, to mi neříkej, tamhle ten přece ne, nebo, ne, to bych já musel mít všechny. Bo. Tak jsme jako odhodali, co kdo jako na co slyší, kde jsou ty horký tlačítka, když zapneš, tak tu nasereš, ta ti dá, ten se s nebude bavit. Takový jako vlastně, hmm. jo, proč tyhle ty lidi poslouchají family, Kelly Family a tyhle Ospring oh, vole Megadeth, jako, jak, jak to, že jsme tak jiný, jako, jo. Jako, ty jsme různě měli ty, ty odpovědi na to, ty interpretace. No a pak přišel někdo, když se potkal nějakého jako už jako zralějšího týpka, který mám trochu srovnáno, a začal ti dávat jako v otázky nebo v odpovědi, a ty jsi sedal jako na prdel, protože, e, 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 proč jsem tě nepotkal v vole, v sedmi letech už, proč mi hmm. tímhle hmm. hlavu. lavu. Že ti to postavil takhle, opřel to o nějaký principy, který jsi ty cítil, že takhle fakt jsou. A ta hra dostala jako nový rozměr, že to nebyl nějaký diktát babiček, který si mysleli a předávají to z generace na generaci. Prostě to opřeli o něco takového fakt skutečného, jako zemitýho, jako prostě. Hmm. Dobrý, no. takže to byl proces takový, ale nejvíc mi dali asi takový ty individuální sezení. Já jsem vyrost na individuálech, buď v tom karate, nebo na to, a bez individuálního přístupu si neumím představit jako u svého jako bytosti ten progres. Jste s hládou lidí v tělocvičně, a asi jeden ze třiceti, hmm. anebo fokus toho trenéra, nebo nevím, mistra či jde jenom hmm. za tebou a on se s tebou vyřezává a vypiplává tě. Tak to je jako magic. No. Hmm. Tak to mi naštěstí ty rodiče tuhle podporu jako dali, tak za to jsem jim vděčný. – Kolik ti tehdy bylo, když jsi začal s Karatem? To mi bylo 10. Uh, to si pamatuju, 10. To takže takový ten karate kid, prostě. No normálně, prostě já jsem 80. ročník, takže jsem si hlídnul Vandama, když v 88. prvním videu já jsem sexu a někdo, protože tady byl Bat Spencer, ten rozdával ty svý pumelice a s Fantomasem a Četníka Četnice, tak to bylo vrchol akčnosti a pak najednou Vandam začal dělat ty roštěpy a točit ty nohy okolo hlav těm lidem a já, co to je za boha prostě tak jsem si furt někde jako vykopával. Bud Spencer 350 kilo, Jo, dělal, to prostě půl litrem furt ti dával takhle. Měl ty čtyři kombále, měla asi vole 70 filmů, kde se furt stejně. Jo. Furt to bylo pomalý ženský. A on čekal, až dostane do držky. Ten teren sil byl velký kung fu z no A pak přišel vandám, kopal do těch stromů, dělal prostě ty rozkleky, házel mu ten prášek do ksichtu v krvavém sportu. A já jsem měl pocit, že jsem odcestoval do jiného vesmíru. Všechno jsem si to zkoušel, hm, protahovat se. A pak jednou na nějaký návštěvě, nějaký pseudostrida prostě známe jako odcházel a já jsem na něj, kop se ho takhle prostě. A on, dobrý. To bylo Mava A já, co? A potom taky po pěti pivek. Co? A on, Mava ten tvůj tady mladý kop, dobrý kop, jako z karate. On měl asi fialový pásek, tenhle straight. Ja. Ty vole, toho někam přihlášte? Ten byl, fotr konečně první důvod, vyjde na tohleto tady doma fotbalu tomu moc nešlo asi. Je. No tak jsem šel na nějaký kroužek a tam jsem byl nadšený, že to rozjedu, ne? Prostě vandamové trenéři tohle. Tam týpek s břichem, s pišťalou, se stopama. a bějte! Až jsme 15 minut kroužili okolo tělo cvičny. pak jsme udělali nějaký kliky. A šli jsme domů a tam hmm. počkej, kde je to karate? Což by je Říkám, jo, to znám z těch filmů, tak OK, tak budu. Jedna technika za měsíc. Ty bys chcípli ty děti dneska, ty, který prostě po 15 vteřinách se nudějí. Takže v deseti jsem to odpálil. Tak. A já, já měl jako úplně stejnou zkušenost. Já jsem takhle hrál tenis od mala. A přesně jsme přišli na ten trénink a tam prostě si dělal kačery kolem ty, kolem hřiště. <laughs> jo? A, a, ty dělal si tam úplně to. A potom si, a zbytek tréninku byl, že ti trenér přes síť, ale jenom prostě stál u sítě. A pouštěl ti tam jeden, jednu ránu za druhou. A ty jsi trénoval 300krát za sebou ten forehand. Jo, pak zase to samý a backhand. jako jo. ty vole, to bylo hrozný, a bylo tam ještě ani třeba 15 dětí. A teď jsme se střídali, jo, tak on ti dal tři na forehand, tři na backhand a šel si do nakonec řady, jo, a přišel si za pět minut znova na řadu. To bylo hrozný, ty vole. No počkej, ale jestli to vnímám správně, tak ty se s tomhle ani kopání nedostal, ne? nebo k tomu pinkání. Jako jo, jako později, no. ale nejdřív, já to byl totiž rozdíl, to byl kroužek karate, pozor, kroužek karate a klub karate, velký rozdíl. Kroužek Aha. je, že nějaká máňa to dělá jako studentka po škole. Dostane hmm. 150 na hodinu a děti tam jí, jí po ní skáčou. Jako jo. Ale klub karate už je někdo, kdo má něco jako za sebou, nějaký uh -huh. trenér. A to bylo jako rozdíl, když jsem pak začal chodit. Ty jsem přišel a oni měli ty karategy, ty kimona, lidi to po tímhle. A my tam v těch teplákách předtím, nad, v tom jiném, jako v té tělosvičně. A teď jsem viděl, že mají pásky, jo. A říkám, jo, takhle pásky, tak hmm. to ten vůbec, ten instalatér to tam posílal, vybíral frak a ukázal techniku za dva měsíce a my jsme mysleli, že budeme bruslí, no tak nic. Tak naštěstí jsem pak prokouk, nebo jsem to nějak poskládal. A začal jsem chodit do klubu karate u nás, u baráku prostě. A tam jsi měl teda už trenérka, trenéra, který byl zaměřen jenom na tebe? Nebo? Ne, ne, vůbec. To ne. Byl, jsem byl fakt. Já jsem vlastně hodně času strávil za dveřma, protože mě to jako hrozně bavilo, ale taky mě to umělo nudit, když ten trenér byl dlouho nebo moc, nebo divný, nebo prostě. Mm -hmm. Tak jsem vždycky udělal nějaký bordel, takže jsem viděl hodně tělocvičů často jako z té druhé strany. Ale pak přišel jeden prostě, a to byl jako sekáč, byl asi o 20 let tlmačí, a ten ti všechno ukázal. Hmm. Na mm -hmm. to Mm-hmm. Mm Takže Lidi pochopili po druhém tréninku, že už se na nic neptají. Jakože, ale Karle, jak je ta otočka na té zemi? Jakože, on, postav se. Mrt na zem, ty vole. Rozbitála vole. ale volali večer. ten Karel, ten nový, on je nějaký necitlivý. Uh, tak toto. Takže, prosím tě, jak je tam? to vůbec. To je patou, postav se. Tak to už to, to, vůbec ne to. No a tenhle týpek prostě do, do té doby trochu jako opičárne, že tam tak jako byl takový řád neřád. To byl takový taťka, ten první. A přišel tenhle a byli jsme plně vysraný. On se jenom jako podíval. A my jsme jako věděli, že prostě tuhle inkarnaci jsme pokazili a, a už to jelo jako prostě. A táta pak, jsem objížděl ty závody, vypadával v těch prvních kolech a hmm, Karle, nějaký ten individuál nebo? Jo, to by šlo. A teď si řekl ty nekřesťanský peníze tenkrát. My jsme čekali tu raketou. stovku. <laughs> tak, to, tak jo, tenkrát to byla ještě jiná stovka, než ne, mi bylo ne. prostě 14, ale jak jsme začali trénovat, tak to jelo prostě. On rovnou, on přeskočil nějaký vomáčky a rovnou jako byl prostě jako výborný. A ještě byl takový vyrvaný z ulice, on byl jako bytkař, hmm. takže měl, taký, měl, hrozně jako dobrou energii. On mi ukazoval svět, já jsem pak prostě v 15 jsem si dal svůj první pivo, tak to bylo, my jdem s Karlem ještě trénovat večer. Jo, jasně, protože Karel byl posvátný. Mm -hmm. Ale mi jsme, ne, super. <laughs> no. no ale dotáh si to dí, asi díky teda němu jo, uh, docela daleko. Já jsem koukal, že byl sedmkrát mistr České republiky. Jo, jo. On, byl, on, byl ten, on byl ten odpalovač té rakety na začátku, ale pak jsem fakt musel začít chodit na seriózní tréninky a jezdit do Plzně z Prahy uh, jako reprezentant. No, to byla prezentace. Ty jsi jezdil z Prahy do Plzně na tréninky? Jo, dvakrát v týdnu. Jinak jsem trénoval třeba šestkrát tady a dvakrát jsem ještě jel. Takže uhum. pro mě skončil den v půl čtvrtý v odpo a přijel jsem v deset. Hmm. A jsem někdy jako přemýšlel, jestli takhle zpětně, jestli ten, ten život na té střední, když všichni jako pojdeš do hospody do Plzeňský, tak to je super, ale hmm. jako jinak. Takže jsem byl takhle, táta byl taxikář a mě tam vozili. Vlastně se ke mně tam chovali docela blbě, už jenom, že jsem byl pražský, hmm. měl jsem věk 15, jsem byl jako hovátko. Hmm. Asi jako nadějný někde, ale to, a nejvíc jsem tomu dal korunu, když jsem se, když ona říkala, ta trenérka, no, ta je vlastně, ta naše Petra tady z toho klubu našeho, byla v novinách i tady jako plzeňský. A já úplně fakt vážně říkám, cože vy máte v Plzni noviny? <laughs> A ona, dej si deset kolečků. No, počkej, já jsem to nevěděl, že je něco malýho, ale já myslel, že, prostě malýho, já myslel, že když jsem jen práv. Prostě. No, tak legrace. Takže jsem nebyl oblíbený asi a tam mi dávala hrozní jako čočky. Jsem jel něco, prostě trénoval. A ona přišla, Morit, jestli chceš jezdit věci na 40%, tak se sebe radí do hajzlu. I mě bylo na zvracení, jak jsem jezdil naplno. A ona hmm. přišla dala tohle. Nebyla jen taková, ale uměla to takhle, takže já jsem vlastně ze dvakrát v týdnu jako vystresovaný, co zase bude. Ale jako dobrý, jako uměla to, ale teda jako lidsky se mnou někdy nezacházela jako hezky, necítil jsem se v tom dobře. Ty jo, ale to je takový, to je taky dobrý témat, protože ten dneska, já nevím, jak to vnímáš ty, nebo jestli já nevím, jestli máš děti nebo tak, ale dneska ta doba je taková, že že k těm dětem všichni chtějí, aby prostě se v rukavičkách a prostě víš co, hlavně jako moc to je přehánět, aby nechodili domů s rozbitým nosem nebo tak. Ty vás si pamatuju, náš brácha hrál hokej od malička, starší v Litvinově a, a prostě ten přístup dřív, tak jak popisuješ třeba to, tak s tebou se jako nikdo nesral moc, jako já nevím, jestli, jako co je teda správně, No hlavně i ty trenéři, nebo ty trenéři byli tak, já jsem hrával třeba hokejbal a já jsem byl něco podobného, jakože jsem byl takový ten provokatér občas. A já jsem tam provokoval furt jednoho týpka během zápasu, on prostě ve třetí třetině za, mě, mnou, mnou přeběhnul, vzal tu hokejku, seknul mi přes koleno a já jsem tři měsíce nehrál. <laughs> a, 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 jsem to jako odbelhal, že a máma volá trenérovi, jako, že co se jako stalo, proč jako nechodím. A on říkal, no ale to on to dostal jako fér. <laughs> mm -hmm. on tam fakt jako, on jako, ja, a ten, on neřekl, ale já se ho omlouvám, nebo něco takového, on byl, a on to dostal fakt jako, měl mm -hmm. prostě, měl prostě dostat přes držku za to, co dělal. To byla dobrá otázka, co je vlastně jako by dobře, já si myslím, protože jsem přes 20 let trenér tý mládeže a dospělých, mm. tak jsem jako objevil to, že hodně důležitý, že ty lidi, s kterýma že opravdu je máš rád, že si jich vážíš, ale pak můžeš na ně být jako přísný, ale ne zlej, to je rozdíl. Mm. Být jako pevné, jasný a dát jim jako, jako počoudit. I dobrý hranice, ale nebuď jako zlej. A já jsem viděl, že to byl manželský pár a oni si prostě některé věci jako nosili na ten trénink. No. Jo, to mm, bylo vidět, dobrý že neho. ona prostě přišla a něco už bylo doma a tam byla královna, jo. Tak tak jsme jako dostali. Až byla happy, tak uh, to, si, to, to, si, se jako ublil jenom před tou šatnou, jak nedlík je venku, protože on prostě, ona je happy, asi si to dali, tak uh, teď to bude hezký trénink, to se mi jako ulevilo prostě. Ono taky možná to, to, i záleží na tom, co je vlastně ten cíl, že jo? Hmm. Protože Prostě třeba, já nevím, spousta rodičů možná má cíl, jako jo, bude tady prcek něco dělat, nebo mladý, a, a, ale zase jako nečekáme, že se tím bude jednou živit, nebo víš co, že Um, zase jako ať, ať, nechodí domů se zlomeným nosem, nebo je prostě úplně nebo něco. A někdo to má třeba naopak, že někdo prostě chce z toho jo, dítěte mít fakt jako něco. Možná si tam přináší nějaký zase svoje věci, že chce, že jo, no. myslím. A, ale jako nevím, kde jako, co je jako správně. No. Začíná to vlastně jako u těch rodičů, protože za chvilku ono je poznat, co jako na co to dítě používají, když jsou to ty, kteří chtějí Jágra, chtějí Lendla tyhle mm. ty. A kdo fakt je jako, že to dělá jako pro něj. Je to. A nebo když je to takový, což taky vidím, takový nešvar u rodičů, když ty kroužky jsou takový odkladiště těch dětí, protože kariéra, protože musí mít na nechty, protože je tohle. Mm. A vypadá to vlastně hrozně bohulibě, že no, my toho mladýho, ale vevnitř, kdyby si se podíval do kartiček hracích, tak bys viděl, že no. ten motiv je takový namíchaný. Ale pak jsou rodiče, kteří jsou skvělí. A nechávají to dítě úplně, jako, ať, jak, jak ono. Že všechno, jak se mu bude chtít. Chcete na výběrový trénink, aby závodil? To ne, to on. Nebo jak on chce. Hmm. To je jako milý, že se rozkoukává jako on. To je, to je prostě dobrý. A ty jsi řekl dobrou věc, s jakým motivem. Já jsem to karate opravdu jako miloval. A když začaly ty drsné tréninky, když už si někdo jako všimnul, že teda jsem přines první placku, že teda budeme dláždit plackama i dál tak vlastně mi to přestalo jako chutnat, že jsem si zpětně uvědomil, hele, to je jenom té dřina, kde byl, furt se potíš, furt něco jako nějak fyzicky trochu je, furt bolavý, furt je trošku někdo nespokojený, furt někdo má tlak, aby to odvedl. Seš vlastně něčí taková jako loutka trošku taky, oni se skrz tebe taky prezentují někdy, ty lidi, ten národ, bla, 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 jsou nějaký taky kvóty, když něco splníš, bla, takový jako jednoduše. A to potom, a ty když jsi v tom vleku, tak to možná jako necítíš, ale zpětně si to uvědomíš. Říkáš, tak já jsem tolik času jakoby dal do něčeho, co v té vrcholové úrovni není zábavný. Ale někde nelitu, protože když já někde mám přednášku a oni zvou do těch firem a Oni, já je vlastně nikam nepou, jako neposílám, jako vemte si mě, chcete mě, hmm. to já jako nedělám, oni mě píšou ty maily a hmm. hrozně se jim líbí, že o tom úspěchu něco vím, že jsem byl sedmkrát mistr České republiky a vychoval mistr republiky, hmm. že jsem na té hoře byl, že to není, že mám koučovací příručku číslo 6. a mm, teď ti dám zajímavou otázku, Tomáši, co by si chtěl udělat pro své cíle? No dobrý, to přeskočíme, jdeme něco dělat a já někde mám ten návod, ty skills, jak zacházet s těma hmm. lidma s tou cestou a to je pro ně sexy. Tak jestli jsem zaplatil tu daň tenkrát, aby se mi odevřeli zajímavé dveře do různých sfér, beru okay. Ale nechutnalo mi to. No to je právě to, na co se ptám, nebo jako k čemu jsem chtěl dojít, protože ono, když chceš dosáhnout nějakého úspěchu, a teď mluvíme o sportu, a ono to asi platí u všech věcí, ale chceš dosáhnout nějakého úspěchu, tak prostě bez těch tvrdých tréninků, možná bez občas ten, to, že ten, ten coach nebo trenér prostě občas já nem nebo prostě ti dá fakt zabrat, nebo možná, že není na tebe úplně jako hodnej a, a že to není úplně jako respektující výchova, jo, nebo něco takového ale možná, že bez toho to úplně jako nejde. A potom, já nevím, jako já, mě třeba ten tenis bavil, ale jako na to jsem neměl být úplně jako dobrý v tom. Ale říkám si, tyjo, kdyby tady, já nevím, kdyby, kdyby, prostě mě tam do toho tlačili a byl ze mě, já nevím, Berdych, že jo, a prostě za těch, já nevím, kolik, má, kolik mu jel, možná jak mě, ale za těch prostě, já nevím, 20, 30 let si vydělal, je v pohodě, že jo, měl kariéru, všechno, jako dosáhnout toho vrcholu, jak říkáš, tak vlastně bych si říkal, ty vole, tak to jako... Víš, víš, co myslím? Jak, jo, vím, vím. Dostalo ho to někam, kde potom může dělat praktický cokoliv, nemyslím zrovna jeho obecně, ale a asi jako bych za to zpětně, tím, že já bych sám neměl v sobě tu motivaci, nebo to, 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 že bych sám věděl, že něco takového by, vůbec jde, tak bych asi sám na to nikdy netlačil. Ale když bych měl někoho, kdo by mě tím mm. proved, mm. tak bych potom byl za to vděčný. A když to dáš na ty misky vach takhle, jak je super. Akorát, že když pak začneš vědět, že celý to jde udělat, že máš jako dobrý, jako hustý tréninky, ale umíš mít dobrou atmosféru, ono se to náročný v té jako dobrý atmosféře jinak snáší, jinak se cejtíš. Hmm. Já to vidím, kolik Mistrů republiky jsme udělali, ale ty lidi nás měli rádi jezdili na soustředka, byla sranda, ale někteří jsou takový jako rigidní, že jdou jenom po tom výkonu, a jsi jako, ty si to maso a oni je ten stroj a oni, hmm. to, oni tě opracují. A to je jako málo, že tam, nemá, že tam není to lidství. Hmm. A nebo když za mnou chodí na, na nějaký prostě sezení, terapie, koučování, nějaký um, sportovci nebo nějaký prostě takový, ale fakt už jako třeba hvězdy, tak oni z toho zákulisí jako, což vám tady jako vyprávět nebudu, ale vytahují fakt jako nepěkný věci jak s, s tebou nebo s ženou prostě ve třiceti, s chlapem ve třiceti jako jednaj jako. Je, je to hnus, no, furt je vlastně jako 12 a furt na tebe někdo řve, ale nemusí, ty to stejně budeš dělat mm. jako, nemusí být zprostej, nemusí řvát, že kurva ukryj ty balony, jako, to může udělat asistent nějaký nebo něco, hmm. jakože ta atmosféra, jak je tam tlak těch prachů, hmm. té konkurence, těch, no ten tlak a ten nárok to dělá hrozně moc, tak se ty lidi vlastně pod tím presem začínají k sobě chovat jako hnusně a to je celý. Nic proti tvrdým tréninkům, ale vlastně to nelidství tam dělá to, že ti to otravuje. To jsem v tom jako zažíval jako já, ale jestli tamhle Karel a Johanka prostě mají super trenéry a jsou nároční a je s nimi taky sranda a milujou to. Ježíš, tak jeďte, dělejte to. Hmm. Já ukazujem ten úštipek, který nebyl jako fajn v tom mým příběhu. No. Pavel, Pavla, kdy jsi to uvědomil? No pozdě, pozdě. Možná na základě těch všech jako rozhovorů, když se měli lidi začali ptát a začal svítit do toho příběhu tou baterkou, tak jsem se začal. Vlastně do té doby to bereš, no to to bylo. A pak se tě na to někdo začne ptát, třeba. jak jsi vlastně cítil, když. A ty, jak jsem se vlastně cítil. To mě vlastně nikdy nezajímalo, protože to nezajímalo ty trenéry. Mm -hmm. Oni tě neučili se vlastně, oni je nezajímalo, jak se cítíš. To mi řekneš po tréninku nebo nikdy. Teď budeš dělat tohle. Já jsem měl třeba na jednom tréninku jsem uh, si jako trefil blbě jako palec, takže mi vopuch prostě a říkám, to byl jiný trenér, to, ten trénoval speciální jednotky. To jsem taky byl vždycky na blití, když jsem šel na ten trénink, mi bylo blbě. Říkám, Michal, mám vlastně něco jako s palcem, a řekneš mi to po tréninku. Ale on ti to řekl na všechno. A on hmm. si naštíplí žebra. To mi řekneš po tréninku. Hmm. Ale on takový byl, i když jemu se to jako stalo, že hmm. on všechno jeděl s náma. Nám bylo 25, bylo pade, a on nám furt zatopil, jo. to byl týpek. Tak prostě, on měl třeba podlitinu krvavou na žebrech, když se převlíkal. tak Cože, perej se v hospodě, co se stalo? A on na mě ukázal, to mám z minulého tréninku od tebe. A ty vůbec nevíš, on vůbec nedal najevo, hmm. jakože ne to. On byl úplně jako chlaďas v tomhle, jako brutální, jak trénovat ty speciální jednotky, tak říkal, že vlastně, když jezdil do Ruska, do Ameriky a takhle, že že, si mus, že oni nebrali, že jsi jako nějaký kecálista, že si musel něco předvíst. Tak když přijel někam na východ, tak oni prostě, to A on si slíknul tu vestu, když hráli jako a stříleli po sobě projekty, tak mě tref. Bez vesty. Hm? <laughs> teď máme tu VHS, my jsme na to koukali, a on z pěti metrů trefil takhle jako do těla a on, hm, takže můžeme, ne? Už můžeme, už přijímák jsem udělal už, jo? Ty oni jako čuměli a v tu chvíli, OK, tak ty asi nějak pracuješ s bolístkou. No, tak jenom, že tam byly někdy takový, jako, že to bylo vlastně, že tě to někde vychovávalo, posouvalo nějaký Prahy, ale zároveň já jsem vlastně hrozně jako citlivý člověk a mě z toho vždycky bylo jako blbě. Mě to nedělalo dobře prostě. Hmm. Ale vydržel jsem to, vydržel jsem to, vydržel jsem to. Proto rozumím tolika lidem, kteří chodí prostě v neodvážných, vystrašených, bolavých, protože říkám, jo, to znám, jo, to znám taky, to znám taky. Že to není, že jsem si to jako přečet, jako, hm, jak se asi cítí tenhle. Ten. Jo, to znám. <laughs> a možná to ale jako není úplně optimální způsob, jak toho dosáhnout. Jo. Hmm. Že já si třeba představím, já nevím, nějaký tým v NHL nebo něco prostě a ten servis asi, jaký tam ty hráči mají, jo, víš co, že když zrovna má blbě utaženou brusly nebo něco, tak jako už se to řeší jo, a takovýhle. Mm -hmm. že v pod, nebo jako tak si to představu, nevím, co to tak je, jo, ale že prostě mají že tam asi nebudou si svojí výstroj tahat, že tam mají někoho, kdo jim to všechno prostě zařídí a to, a my se soustředí jenom tam na to. A, a, ale nevím, jestli to je jako nejoptimálnější taky. Jako. Ty Američani to je zvláštní, jako jak mají ty, něco mají dobrýho, něco ne, takový jako mix. Si mám tu dvě takový story. Týpek přijel od nás do... Um, Ameriky a říkal, že jsou neuvěřitelně jako hrdý ty mladí na sebe. A já říkám mm -hmm. příklad. Hele, ty kluci se šli odpoledne poprvé v životě zapsat do nějakého klubu, že si museli vybrat sport, americký fotbal. Oni šli, ještě jim nezasklo ten podpis a říkali, my hrajeme americký fotbal, kámo. Mm -hmm. Jsem hráč amerického fotbalu, on to nikdy nehrál. A už byl proud, yes. Mm. A ten, pravde, no. No a ten, tenhle týpek dělá tři roky karate a furt, mě to je blbý říct na ty základce, vole, že se tlecej tím furt dobře. Říkám, to jsou extrémy vlastně. Prostě. A jednou přijeli dva amíci, my jsme měli hnědý pásky a oni měli černý a bylo mi 16 a stáli první, protože stojíš první podle těch pásků v té radě. A oni sta takový jako sestra, bratr a my jsme, ty vole černý pásky v 16. Tenkrát to tady bylo až od 18, tak všichni ty vole respekt. Good. Hm. Začali cvičit, úplně másla nic. Hm. A zase, když někdo přijel jako v Čech, do Ameriky, tak byl legenda v tom klubu. Hmm. Jakože tam, tam je každý karatista, víš, jak to myslíš, každý to. Ale ta kvalita některých těch věcí je hrozně jako málo. Hmm. A to, co mají teda dobrý, jako ještě jinak, my poděláme spoustu mládeže tím, nejen jako ve sportu, že. Já ti tam starou kytaru, to by starý skate, a když ti to na tom jako nějak půjde, jo, a budeš se to, tak ti koupím to lepší, aby mm. si to jako zasloužil. Mm -hmm. Ale tam jsou některý lidi tak nalomený, třeba, ale i u nás psychicky, že jestli ho necháš, aby on si to ještě odsloužil, tak on nepůjde. Mm. součást jeho zlomení je, že on nemůže, a když mu to dáš rovnou dobrý, tak on je. Někdo si mě váží, někdo to se mnou, někdo mi věří, někdo. A to on jako umějí zas, mm. a to u nás mě. Takže já to nemám, že černý, bílý, ale spíš vyzobávám. Ty highlighty, co se nám tady u nás povedlo a co u nich. Zase si říkám, že tam je to takovej, nebo ne, ne, ne zrovna možná hokej, v některých záleží, že jo? ale uh, třeba americký fotbal, nebo tak to je prostě tam národní sport, mm -hmm. a že v tom je tolik peněz, tolik prostě desítek let té práce s těma lidma, že si vždycky říkám, když je takovýhle systém, kde s tím mají tolik zkušeností, dotáhli to vlastně jako třeba země nebo třeba Kanada v hokeji a podobně úplně nevíš, tak že přeci z nějakého důvodu to je a už tam museli ty všechny ty nuance, všechny ty způsoby vyzkoušet a vlastně teď nějak, nějakým způsobem jedou všichni na tom, co funguje nejlíp a honí se za úplně tím nějakým nejmenším detailem, který zase jim to může ten jeden tým posunout dál oproti všem těm ostatním, že mm. ty jo. Promiň, a je to tak, protože když jsi se byl, když jsi to vyhrál třeba jednou, dvakrát, třikrát toto to, to, mistrovství svět, České republiky, říkal jsi, že když tam poješ po čtvrtý, takže to určitě vyhraješ? Vůbec. Jako, já jsem vůbec, já jsem se uměl rozlobit, když mě vypadla obálka z ruky u schránky a řekl jsem, ty vole, to mě sere, musím se sehnout. Mohl jsem soutěžit v čemkoliv, neuměl jsem prohrát člověče nezlob se, prostě všude jsem o sobě pochyboval nebo něco, i na tom karate, ale něco jsem měl jasný, že prostě jdu dám to tam co nejlíp, jak můžu a co oni, tak jako to se uvidí, si vyhraju pro Já jsem některé věci měl úplně jako posvátný. Jako ne, něco nebylo vůbec jako téma. Já jsem nepřemýšlel, jestli... Já jsem si to jako přál a někdy jsem si ani nepřál ty místa, ale přál jsem si ze sebe dostat ten výkon. Vždycky jsem si kleknul, tam u nás byl takový <laughs> obrázek panenky Marie a tohle, prosím tě, šlo by, já bych, abych si teda fakt jako v té Plzni chtěl zazářit, prostě vždycky takovou pokorou a prostě to. Nikomu jsem to vlastně neříkal, nikomu ani doma, nikomu, prostě to byl můj jako rituál a hotovo, vlastně jako náhoda není. Jo, já, mm, já moc v náhody jako nevěřím, ale nechávám lidem jako prostor, že můžou říkat, je, to byla náhoda nebo smůla, že hmm. pro mě vesmír není žádná cochcárna, ale to je zase jako ještě jiný příběh. Já tady mám napsaných pár poznámek, který <laughs> jsem si zapsal jako v průběhu, co, si tak jako, co jsme se bavili. A uh, možná, že tohle sedí na to, co jsem se tě chtěl zeptat. Jestli máš pocit, že to, v čem tu hru hrajem, ale myslím zrovna karate, ale to ten celek, mm -hmm. Tak jestli, jestli to je nějaký, nějaká fakt počítačová hra, nějaká simulace, nebo jestli si o tom někdy přemýšlel, mm. jestli. Je, protože ti to může dát do určitý míry takovou trochu svobodu v tom, v tom rozhodování, bych řekl. Jo, já si vím, jestli je to jako daný, jestli jsme v nějakém akvárku, může se rozhodnout, nebo celý je to řízený, jestli nás jo, Tak to buď skrz uh, nějaký konspirační teorie, nebo i nějaké jako hlubší vhledy, nebo mojí vlastní meditační praxi. Se tím vlastně někdy občas jako zabývám a dívám se do toho. A je to hrozně zajímavá tématika. Akorát to má jednu jakou, takovou věc. Zkuse bavit s pětiletým v orgazmu. Když ten druhý na té druhé straně nemá určitý vhled a zkušenost a prožitek, tak je těžký vlastně, když teď budu myslet na hmm. vaše posluchače, sledovače, vysvětlovat nějaký jako patra, protože tam končí limity jejich představivosti, protože neměli hlavně ten svůj jakoby zážitek. Takže když si nikdo nikdy nekous do jabka, tak je těžký mu to jako vysvětlit. Jo. Hmm. Ale doporučoval bych ty tématice trochu jako věnovat že my tady máme všechny ty věci polepený. boty, tohle, hmm. Pavel, Tomáš, Adam, mikrofon, podcast. Pro všechno máme vlastně strom, všechny ty nálepky, hmm. Hmm. máme zatím ty významy, máme zatím ty představy a ty interpretace. Spoustu setrvačnosti, která jede v tom kolektivním poli, že to takhle to se dělá, nedělá. A ono to jako ovlivňuje, tak, jak ty věci jako vnímáš mně připadá dobrý začít od toho, u toho osobního metrixu. Hele, vy třeba oba, nebo my všichni tady i z Lavene máme v této místnosti nějaké přesvědčení. Máme nějaké zkušenosti, něco si myslíš, že nějak je a není. Hmm. U něčeho seš víc jako pružnej, uvidíme, ale něco máš takový, takhle to je. A je zajímavý jako dovolit, že to, jak to jako vnímáš, když něco zažije, že se může jako hodně změnit. Jenom zjistíš, že se ti ty pixely venku a vevnitř poskládají jinak a řekneš, aha, takže když jsem měl někdy nějaký dobrodružství s nějakým jako výletem toho vědomí, tak jsem se díval, že třeba o nějakých věcech se nemůžu rozhodnout, jak je prožiju, protože vevnitř je to přednastavené, jak jsem zvyklý to prožívat. Pro mě můžeš, říct, můžeš to říct konkrétně? Máš v telefonu člověka, který když tě zavolá, tak tě to trošku irituje, jako ty vole za tenhle. Mám Adama, no. No, vidíš, máme. <laughs> Ale zároveň máš v telefonu člověka, který ti volá a říká, Jé, to je, to super, čau, že se tak já Taky já, dám, já vím, někdy to máme v jednom člověku. Chci jenom říct, že o některých věcech se nemůžeš rozhodnout. Já jsem třeba udělal to, že v Plzni na právnické fakultě, kdy jsem tam měl přednášku, jsem jim takhle vysvětloval, ty tam seděli ty hlavouni, i ty žáci toho třetího prostě ročníku, ty studenti. A já jsem nakresl velkou píču na, na tabuli. <laughs> A oni o, či, říkám, nemohli jste se úplně rozhodnout, co? Jak se budete cítit? Trošku tě to předběhne. Protože ten symbol už je tak daný, že ty ne, na to nekoukáš. Hmm, to je asi taková jakoby, geometrie spíš. Ty hned víš, jo, tak to je ona. <laughs> a to je hrozně zajímavé, že ty se nemůžeš jako rozhodnout, že ti něco nebude vadit, protože tě předběhne ten emoční a nervový systém, protože to máš daný jako ale ta práce na tom psyché, což mě fascinuje, dělat, dělat tak a rozabrat na takový atomy, že, že se mezi tím podnětem a tou reakcí vytvoří prostor. Takovej jakoby metrix, takový jako slow motion. A ty máš sice jako červený tlačítko, ten mě sere, a už to, to a něco v tobě, počkej. Fuck. A něco, a to s vědomím jde dělat skrz právě nějaký praxe, dechové techniky mm. a tak dále. Není to instantní polívka, fakt to jako trvá. A tam jsou zajímavé místa a tady z těch optik se jít dívat do těch tvých otázek a to, to, to mi přijde jako dobrý pohled. Jinak tady vysvětlit, ty si to daný. Já si myslím, že to daný jako není. Ty to myslíš v tom smyslu koukat na to, nebo třeba něco si řešit v rámci třeba svého chování nebo nějakému přístupu mm -hmm. k něčemu ve smyslu třeba, já nevím, Uh, nějaký tvůj děda, babička byl byla nervák a, a předala to té své mámě, která že byla její jako, nebo ta babička byla ta koučka, že jo, a teď máme tak tvoje koučka, jak ti něco z toho předala. A teď jako si někdo po té cestě teda jako konečně uvědomil, že možná ten způsob chování není úplně optimální, nebo reakce na něco. A teď se to snažíš jako nějakým způsobem optimalizovat, aby ty si třeba to přestal dělat, nebo nějak to uh -huh. omezil a, ne, a ideálně nepředal dál, že jo. Uh, už jste vy dva... Máte uh, řidičák? <laughs> Je, no, někdo třeba ne, že jo? Je takhle, no. <laughs> Super, tak vy jo, vy jste ty šťastný, že jo? My jsme, my jsme uh, Už jste potkali někdy idiota v autě? Ty vole. Nemyslím v tom vašem, že jste třeba já, jako, jako našem. Ale Točkej, byl jsem tím idiotem hodně. A tě. byli jsme někdy idiotem i byli idioti venku nebo boba. ale že vám tam někdo věl, jedete prostě D1 a někdo ty, a ty úplně naplný a ježíš, tak to kretem. Můj táta je specialista na to, že když mu tam jako kdokoliv jede a klidně i bezpečně, tak je to hovado a troubí. Třeba. A jako. ne, troubím, ale tak jako Nešla hned na brzdu. Jako, Jasný, tak jenom já to dávám extrémně, když si někdy, ale on v 83. ty neuslyší tenhle ten podcast, ale kdyby náhodou, tak <laughs> pare, jsem to jo. trošku jako přehnal, ale věde a vždycky, víš jako rovnou vlastně. A já jsem jako pracoval s tím, jestli vlastně on to může neudělat. Říkám, tati, dám ti pěti kilo, když ti tam někdo příště věde a ty jenom nic neřekneš. A on, pěti kilo, a říkám, no jasně, tak OK. Jeli jsme tohle. Vyjel tam, debil, viděl. Hmm. <laughs> a, ty musí, a ty vlastně musíš učit pod tíhou srandovní motivace to, že on si vlastně musí nejdřív uvědomovat, zachytit, že se to děje, že to je to ono a ten systém se takhle pomalu, pomalu naučuje, že hej, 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 teď, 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 po 156. Jo? A teď najednou tam někdo věde a v tobě to udělá jenom puf. A ty, jo, stará stopa by byla zmrt, ale teď Nádech, výdech a řeknu mu: hezký den, dědo, v klidu, lulo, harmonie pro tebe. Hmm. Ale to trvá, jako trvá. A jde to opravdu někdy tak, ta stopa tak vyčistit, ale trvá to, že to normálně, jako by to nebylo. To je hmm. fakt zajímavé, že některé věci, když se stanou v té psyché, že se, n si to bylo někdy téma, takový to, když ta, uh, se to úplně jako vyhladí, vyčistí, odpláče, odsteká, a najednou je tam hodně krát korektivní zkušenost, tak ta věc třeba najednou, hmm. asi to vydoluje ze vzpomínek, ale hmm. nezaktivuje ti to ten solar prostě. A jak to čistíš? Jak čistím věci, které mě jako no, typicky, za, Chci zapínaj... přestat řvát ve svém autě na lidi, kteří jsou jo. v jedném autě a jedou bude něco rychlejší. Vždycky je to rovnou nechtít jako, že teď, takže teď jsem agresor, vytahu pistoli a střílím po všech. A chtěl bych být zenový měch a ne to. Bylo by dobré, aby ty špricle toho žebříku byly dosažitelné, ne že je první a poslední. Takže mm -hmm. mezi tím si dávat, že vlastně stačí, že z idiota najednou bude blbeček, tak to je obrovský pokrok. Když uh, tvoje nastranost nebude pak pět minut, ale čtyři. To znamená, že to cesta, že nemáš ten nárok, mm. jako vize je vidět, víme, mm. ale děláš si to pěkný, že po té cestě, když po malých drobečkách to je takový kliše, no postupně. Já říkám, no vole, víš, ale neděláš. Takže tohle je ta medicína, že to děláš, že to nechceš po sobě hned, protože když se ti to nepovede, tak se znovu cítíš jako debilně, že jsi selhal. A ty nechceš budovat vztah s tím, k tomu učení, jako že z toho seš furt loser. Ne, ty to chceš udělat hezký, že to zvládneš. Z idiota, blbeček, už tohle je výzva někdy. Když se to jako pak převezmu do, do, aspek, do jiných aspektů jako života, tak náš brácha měl infarkt a ze dne na den pak přestal kouřit. Yes. Uh, funguje to? Jak to, že jsou prostě dva, asi dva, evidentně, no minimálně dva říkáš, typy lidí? – úplně tě rozumím. Říkáme tomu postupně kvantové skoky. Aha. Uh, postupně vyšívačka víme, známe. Hmm. Kvantový skok je přesně taková iniciace. Je to jedna věc, kterou buď jako řídí, že do ní vstoupíš, a to, co se ti nechtělo dělat rok, se stane jako za dva dny. Mm -hmm. Jsou to různé aspekty, jako psychické síly. Vlastně, jestli jste někdy slyšeli o nějakých typech přechodových rituálů, tak to je jako hustý. Tam, jako když tím projdeš. projdeš a promiň, co to je? Přechodový rituál je vlastně různé národy, ještě myslím stávající, mají na planetě, ale starý taky kultury. Z chlapce se stane muž. A stane se to jako ve velmi krátkém čase. Hmm. Den, dva, tři, týden. Jsi u toho viděnej těma staršíma, protože oni tím prošli tak moc dobře, vědí, co se ti teď děje. A já dám jako příklad, abyste měli, hmm. co to znamená, jako schlapce chlapce do muže, protože u nás, kdy se to stane? Když se poprvé s někým vyspíš, když vyděláš první mega, když máš auto, když ti klikne 18, tady to nevíš. Když máš dítě, hmm. přece jsou lidi, kteří jsou ve starých tělech, ale furt jsou děti, jako hmm. já nevím, jestli jsem muž. Tam to ale víš, protože projdeš peklem třeba. Hmm. Jeden z iniciačních rituálů v jedné vesnici bylo, že se udělala taková bambusová jako ohrádka, taková jakoby klícka a velká ale, jako tahle vaše jako místnost třeba. A tam bylo třeba pět, deset kluků, kterým klaplo 13-14 let. Hmm. Byli ready. Ty kluci měli jenom jeden úkol. Jeden. Čtyři dny seš na svých nohách, nejíš, nepiješ a nespíš. <laughs> Když si sedáš, protože omdlíváš, tak tě probudí ty chlapi. Když omdlíš a už ne to, vytahuje u tě, rituál skončil, nejdeš. A na to se musí připravovat. Když tím projdeš, tím letím, pustěj tě ven, tak ještě táhneš na nějaký liáně, prostě půl kilometru nějaký buter, na nějaký kopec. Ty kluci u těch iniciačních rituálů i umřeli vyčerpáním. I se zbláznili. Hmm. A protože tam je velký tohleto riziko, což je palivo, vlastně to je dříví na ONT iniciace, hmm. to je velký risk na pokraji smrti, tak když tím projdeš, tak v tobě se stanou takový procesy, takové věci, že ty pak už nepochybuješ, jako jsem dost dobrý, jestli myslíš, že už a ty si jako si s cháronem povídal, a hrál karty v loďce třeba celý den. Hmm. To jsou jako změněný stavy vědomí, ty se fakt podíváš hluboko do sebe. A ještě jeden příklad, myslím, že zajímavý, jiná tradice, Takový ty věže jste viděli, jak oni z nich skáčou na těch lianách, hmm. uvázáno u kotníku a to? V Africe, ne? Okay. No, tak různě, to nebylo jen v Africe, ale to, co bylo zajímavé, když to nebylo jen o tom skoku, ale byl D, uhladila se hlína dole, jemná, a ty jsi měl jeden pokus, že si udělal otisk svojí hlavou do té hlíny. Krásně. A teď. sleduju, jo. jsou tři možnosti. Uděláš otisk, akorát, takže jsi muž uznaný uděláš otisk víc asi mrtvej nebo zmrzačenej, neuděláš otisk, máš jenom jeden pokus za celý život, tak si muž. To znamená, děláš nejpodražnější práce ve vesnici a nemáš právo na ženu. Drsný jako. A víš, jak ty kluci se fokusují, jak to trénují, jak se připravují. To začíná z malých vejšek, to si zkoušej, to jde do vody, to je, to je jako... Uh, oni samozřejmě mají instrukce a mají jako... Ty jejich tátové to učej a ty jich tátové pak koukají, jestli den jde, protože to je trochu jejich zodpovědnost, jak by připravili svého kluka. Hmm. To byste viděli fokus. To jsou jiní hokejisti, když máš jeden pokus na celý život. Než hmm. Hrála hmm. jsme to nedali kluci příště. Ale když tímhle projdeš, tak už si pak nedáváš. Jo, já jsem, jsem, dost silný. To projdeš takovým peklem, že jsi vykovaný. Prostě. To mi připomíná takový ty fotky těch lidí, a třeba po, válce, že jo, jak dávají před, jak vypadaly ty lidi před a po válce, že jo, jak vždycky tam vidíš ty 18 letý kluky, jak jako víš, tam jdou a pak vidíš ty chlapy, jak mají ty, ty obliče, taký drsný a to, že fakt jako to vypadá, že něco zařili přes nějaký šrám. Prošli válkou, no. a to, je potom jiný člověk, no. To je pravda, no. Ty jsi v tom prale se strávil nějaký čas? No. Jaký to byl, nebo kde jsi byl? Můžu mu tam dost povídat? Tak nadpisy nechci říkat přímo to, to taky uh, to má nějaké souvislosti, ale bylo to Peru. Džungli, už jenom ta cesta je zajímavá, že letíš, normálně přistaneš, hlavně z toho Lima, civilizace. Hmm. Promiň, uh, jaký to tam je? Já jsem se tam vlastně chtěl podívat. Uh, jaký to, jaký uh, je to v Peru? V... Jak na tebe působí země jako Peru? Když ještě odmyslím ten, jo. ten prales. Teda... Jo, jo, jo. Chučí, chučí, ale přesto normálně, jako auta, baráky, všechno mají civilizace. Jako klidně taková, jako. Určitý místa v Praze, no, jako, ale poznat trochu, podle těch aut a tak poznáš, že jako chučí. Auta divočina, trochu bezpravidelně někdy, mm -hmm. ale normálně jako, nevím, horší Itálie, jako prostě dobrý, no ale pak ty vlastně takže takhle, letíš dalším spoj, to už letíš jako třeba do Pukalpy, tam už je jako, je to víc takový jako pralesovitý, jakože taky jako takový jako vesnice, ale jako furt domy, tohle pak jedeš dvě hodiny autem, pak jedeš fakt jako polní cesty, lesní cesty, pak jedeš ještě hodinu lodí, jakože do, do, do té džungle fakt jako, že to není, že tam Že tam vyjíždíš. Že fakt je to trip jako trošku, takže hmm. tohle. Pak jdeš tou džunglí hodinu, ještě na to místo, no a pak se objeví pár ver, ve, velmi prostě udělaných chatrčí, ale s věcma, co mají, jako uh, mají mít suchý záchody, prostě lavice na sezení, normálně madrace na ležení, postele s ve vevnitř, kterou si hodně dobře zastrkáš, protože nechceš, aby tě navštívili různé dobrutky No, tak, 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 takhle trip. No a ty se ptal, jaký to bylo pak v té jako džungli? Jaký to tam je, protože já jsem kdysi, já jsem tam nikdy nebyl v džungli, mm -hmm. ale viděl jsem film, kde byl takový ten na co hrál Harryho Potter, mm -hmm. a byl to film o tom, jak on tam s bandou nějaký, on byl, myslím, že hrál nějakého Izraelce, uh -huh. který právě někdy v 80. myslím, že to bylo v 80. nebo 70. letech byly v džungli, myslím, že ty, myslím, já nejsem si jistý. Uh -huh ale a on se tam v té džungli ztratil asi na 14 dní a teď tam byl jako znázorněný ten jeho život těch 14 dnů a on jako z západní společnosti na to nebyl jako vůbec ready. A říkám si, že to vlastně nebylo špatně vyobrazený, protože kdybych tam takhle jako přišel já, žeho, tak jak jsem, tak bych to asi prožíval asi daleko vlastně hůř. A říkal mm -hmm. jsem si, jestli takový ten, ten střed s tou v uvozovkách no, realitou pravství, opravdu je. Jo. Hele, mají webovky. Je to, mají webovky. <laughs> Ten, okay. ten, chlapík, co to má, to znamená, normálně zaplatí za to, že tam už by ubytování dostáváš třikrát denně uh, prostý jídlo, který vlastně kvůli tomu těm rituálům, co tam dělá, je velmi jako, není, je vegetariánský, není kořeněn, není solený, protože všechno tohle to hmm. přispívá tomu, že pak ty věci nefungují, jak by mohly v plné síle. Takže se nějakým detoxu, ale všechno jako OK, uh, je tam, jsou tam pokácený pár stromů, takže máš jako prostor, jsou tam ty, ty sítě houpací, v kterých seš, máš přístřešek, suchý záchod zakryté, jako vlastně jako pohoda. Fakt přijdeš taky jakoby chudý, chudý vesnice, ale mají tam i elektřinu, nějaký generátor, který tam proudí řeka, tak jim to tam nabíjí, prostě mm -hmm. nějaký solárek, takže oni si dojedou do toho města, tam si koupí a pak si to lodičkama tam přivezou. Takže to není takový jako brutál nářez, náraz, ale zvířátka tam jsou škorpioni, ten, jak se jmenuje, nějaký leopard tam, ohyno, tam je, tam je u toho řeka, která má 85 C, tam je uh, nějaký, nějaká sopečná prostě nějaký mm -hmm. působení a u to, on ten pramen je hrozně jako ohřátej, takže on takhle nabere, že zalej si čaj. Hmm. Jako rovnou. Máš furt hmm. konvice, to tam jako jede. A on se utopil, ta šelma v tom, nebo spíš uvařil. No. Yeah. Takže to tam jako je. Takže je dobrý vždycky vyklepat kroksu, bouchnout patičkou, tuk, tuk, aby tam nebylo překvapení, že pak dva dny seš trošku off. No a ty šamani jsou... Oni tam vyrostli v té džungli, předává se to z otce na syna, nebo i třeba jako jinak, když je vyvolený a, a rozumí, mega rozumí. A jezdí tam lidi... Z... Farmaceutický průmyslu, mega rozumí těm bylinám a věcem. Tam je někomu blbě a on jenom jako, jo, stomak, něco jde, něco utrne ze stromu, za pět minut je dobře. Hmm. Jako Magic. Jo, tady těch chtějí hodně lidí jako léčit, třeba ne úplně uzdravit, hmm. nekerý, ale tam teda to je Magic. no. No, takže vlastně jako síla, no, a tak tam prostě jsme byli jednak za tou džunglí, která je léčivá, jenom když tam si, a taky na nějaký přesahový práce, prostě, jestli o tom bude pak chtít nějakou řeč. Tak, tak tom povídej. Uh, tak my jsme tam jeli no, za, uh, za tou přesahou práci, vlastně práci jako s Ajavaskou, že jsme věděli, slyšeli, četli mnohý, ale ta zkušenost a kontakt s tím je vždycky je unikátní tím, že se s tím potkáš ty, jako ty, ty, ty. Pro každého je to, je to vždycky jiná zkušenost. Není to jako, že si sedneš a ta autodráha je furt stejná. Je to vždycky jiný. Mm. Je to jako, že může zažít brutální peklo, ale ne jako samoučelný, má kontext s tím mm. příběhem, psyche a tak dále. Jde to úplně jako do těla, můžeš mít velmi fyzické projevy a zažiješ na tom to, že na chvilku třeba ani nevíš, jestli tohle je sen, tohle, a tamto není to doma kde ta psyche je jako doma, jestli tohle to jako do práce, z práce, jo, tohle, děti ze školky, tohle, úřady, písmenka, psaní, a si říkáš tohle, pak tam zažijí zážitek, říká si, nemám být radši tady, tady v džungli, kde je čistá voda, kde není smrad aut, kde se mě lidi neptají na blbý věci, kde můžeš žít a máš starou chatrč, ale ta džungle ti všechno dá, tam je jako jídlo, nebo si skočíš do vesnice, nebo ulovíš rybu. Je to jako zajímavý, jako ono je to vždycky pro nás západě, jaké kultury, já bych nemohl, tě tam nejsou socky, vole. já nemám džíny a takhle. Ale tam začneš přemýšlet, tam se tě to začne jako uh, dotýkat, no a tak dějou se tam věci a není to žádný jako ezoterismus, ten týpek přijde, ten šaman, který je prostě prolitou to avelskou. a to bylo jako hustý je, že když si tam do toho lehne deset lidí na ty madrace, prostě vedle máš ty blicí někdy lavůrky, protože někdy to prostě zvracíš nejen materiál jako neobsah žaludku ani často, ale nějaký nějaký dovíco ze svýho jako života, mm -hmm. že to je trochu psychosomatický, i víc spíš. A ležíš uh, tam, tak ve, ve ty malá svíčka, on přijde, týpek jenom v dece takový prostě nějaký, sfoukne to, má malou čelovku, ty to tam nalejvá ty lampy a jenom na tebe blikne a řekne amigo, to znamená, hmm. že tam jdeš, vypiješ, vrátí se. Hodinu máš na to, než to asi tak šlápne. Hmm. Je výzva to někdy vydržet, jako udržet v sobě. Záleží, jaká je konzistence, oni jsou různý, barvy a tak dále. No a... Promiň, že to zkouším, já jsem na nikdy neměl. Je to i chuťově hnusný? Já to mám velkou úctu k té královně medicíně, takže neřeknu hnusný, ale je to obrovská výzva to jako pro některé lidi vypít. Hmm. Jako neznám, jako ne, ne, nemůžu ti to k ničemu připodobnit. Ale už to, že jim přišla vize, že ty utrhneš tuhle liánu, tři dny vaříš, pak do toho dáš tohle, tohle, tohle. A pak to takhle děláš a takhle děláš. A ono to udělá tenhle efekt. Je magic. Pak ještě máš tu úctu z toho, že to předáváš stovky a stovky let další a dalším generacím. No, máš tam prostě ty úct... A tohle to všechno závisí. A ten, kdo to vaří, tak musí být v nějakém stavu vědomí. Hmm. Není teď, že se vrátil a měl se se svojí ženou. Není to o tom, že teď kapil, prostě dál si nějaký alkohol. Je tam spoustu věcí. A je zajímavé, že spoustu lidí, kteří to sem zvědavý, jak to bude fungovat, tak nic. Tam jsou lidi, co si dají centimetry jako panáka a jsou půj, a vystřelej jako a pě pě pět, hodiny hodin nevidíš jako ve svém těle třeba. Hmm. Pak jsou lidi, co si dají jako decku a jako by nic. No. Hmm. Tak jak to jako nepustí? Jak je to jako magic, že není jako, že vždycky. Pak jsou zase lidi, kteří přijedou dělat pokusy, jo? páni psychologové. Tak to já jsem teda zjede. A taky se to s nima chová jinak. Je to, hmm. je to živý, je to zajímavý, že se to spojí s něčím v tobě a začne to komunikovat a pracovat podle toho, kam ty to dovolíš taky jít. A některé procesy teda jsou fakt heavy a nejdou vypnout jako nejdou. Jako jestli se chceš třeba někdy... Můžeš se tam potkat s Bohem na nejrůznější způsoby. Jako s největší blažeností, klid a lásky, až po největší prostě jako peklo. A tu intenzitu, do toho jsou nějaké obrazy, příběhy, nevím, vidíš třeba nějaké zkušenosti, možná minulý, možná jaký vidíš nějakou vizi. E, si pamatuju lidi s traumatem, kteří nevěděli, že něco takového mají v sobě uloženého, tak se jim to tam odevřelo, nějaký zneužívání, byli malí třeba ve dvou letech, děda. Tak prvním, co udělá ten systém, no, když se to děje, tak se ti děje to, že jsou ti znovu dva roky a ty to naplno cítíš a děje se ti to, jako, v tom, jako když máš sen, mm, normálně mm. to celý prožíváš a nemůžeš vystoupit, jenom trpíš, ale to dospělé vědomí u toho je a vidí to, takže se s tím dá pak pracovat ještě jinak. Mm. Pak tě to vyplivne třeba za čtyři hodiny, a ne, není to jenom jako o té intenzivě, to, to ty se sezbíráváš nějakou jako polointegraci, něco zkoušíš jako... a říkáš si, no tak a je to pravda nebo ne? A pak je blbý, když se vrátíš domů, dupneš na svý rodiče a řekneš, hele, co ten děk jak to? A oni se rozbereče a řeknou, jo, že ho nachytali, že se to dělo. tak pak si řekneš, jo. A to jsou jenom takový, že jenom královna Javaska přišla a jenom ukázala jednu svoji vizitku z nekonečna, jenom třeba takhle. A nebo jestli chceš vědět, jak se má matka země, tak můžem. My ti to ukážeme, jak se tady s náma zachází. Nebo co se děje s lidma. E, tam, nevím, ten Cameron, který točil ty, ty, tak si myslím, že spoustu lidí jezdí pro inspiraci, že Avatar není jenom, že si sednul a dal si čaj a přišlo mu to takhle. Ale že si můžeš nechat napovědět, jaký světy jsou k dispozici. Tak, takhle jenom úvod. A co jsi tam měl řešit? O tom já, jsem, já, jsem, si nejel nic řešit, že to, pro mě to byl, já mám věci, kdy si něco řeším, ale pak mám objevitelský. Uh -huh. jako výpravy, takže já jsem byl jako za poznáním, jako s velkou úctou. Byl tam ještě nějaký trek, nějaký 4,5 tisícovky, tohle. Byla to moje jako životní cesta a na té životní druhé cestě, což si asi s vámi jako můžu podělit, jsem takhle ležel a byla tam moje bývalá přítelkyně jako Bára, tam ležela, vedle mě a přijal nějaký třetí ceremonii, přišla zase nějaká jako vize, takové takový, světlo, a takový fyzický, jako kdyby se to vlil nějaký anděl a řekl, jako kdyby se to prožíval nějak hluboce v sobě. Ukázal na holku z té výpravy, kterou jsem jako neznal. Ne, chápeš? Tohle bude tvoje příští žena. A já, pff, co jsem tady s barčou, ne? Tak co děláš? Dobře, tak čím vícem klad odpor a chtěl dělat vtipnýho, tak tím víc blaženosti se do mě napouštělo. Že jsem jako nemohl jako vzdorovat tomu, že to tak nebude. Jako to, nevím, jestli jsem srozumitelný. A čím víc bys se bránil, tak tím víc tě to napouští, že to nejde. Tak jsem řekl, tak jo, dobře, Ježíš, tak jo, jestli mám říct teď jo, tak jo, OK. A tak to jako sundalo takovou masku. Hm. A řekl, já jsem tvý srdce a ty budeš vždycky dělat a poslouchat mě. A jestli ne, tak tě to bude hodně bolet. Ale to neznamená, že když mě budeš poslouchat, že tě to bolet nebude. A zmizelo to, jo. A druhý den, takový jako sdílení tohle, tak tam sedíme, každý říká ty svý příběhy, co viděl, to jsou jako úštipky, tom tohle je mraky. Tak tam říkám, no, že jako, ty budeš jako příští žena, tak tam je Bára Brek, že jo. Říkám, ne, klid, to byla asi nějaká halus, ale jsem se snažil nějak jako omlouvat. Ale řekl to teda. Řekl jsem to, no, ten terapeut, ten můj kámo říká, nemusíš vždycky říkat všechno. A, říkám, <laughs> a ten podcast bude pak zajímavější, že. Takže tohle jsem si jako dovolil sdílet. No a Příběh pokračuje, že teda jedeme domů, tjo, rok 2018, konec roku, tr, super. No, tahle holka se začala kamarádit s nějakýma holkama, tam od nás tý part, jo, jo. A za rok. Tuk, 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 ahoj, jsem tady. Ahoj, ahoj. Já jsem ta vize z toho peru, pamatuješ? A motýly v břiše. A já jsem nemohl jako na ní jako nemyslet. Jako jsem něco zaplo. Říká, tak já s ním půjdu na večeři, jen tak. Jako co? na večeři, můžu jít ne. Uhodnej na večeři. Já jsem seděl, koukal jsem na ní, a na, na tu, Anitu, s kterou jsem teď tři a půl roku už. a říkám, ty vole, já jsem se 20 let necítil takhle. 20 let jsem necítil tenhle pocit se ženou. Tak mm -hmm. to pak jako jsem si musel vodit ještě na nějaký, vision quest na chalupu, o čem bylo teda posledních 20 let mých vztahů. Já neříkám, že byli blbý, probá, děkuji každý ženě, dívce, co se mnou jako byla, ale viděl jsem ty motivy, tady, byl, tady byla dobrá rodina, viď? tady byl dobrý sex, vědět. Uh, tady jste si spíš povídali, viď? tady uměla dobře vařit, viď? ale tady jsem jako zacítil nějaké jako hluboké niterní věci. No tak teď jsme spolu tři a půl roku. Hala, a měla to ona taky tenhle ten trip? Ne, ona koukala na mě, jestli jsem nejsem nějaký blá... Ona měla úplně jiný jako záležitosti. Já jsem tam byl jako, exot. Já, já jsem jako normální, já jako jenom říkám, co se mi jako stalo. No ale tam se dějou, ano a ta barča, to jsem se potkal na tom prvním výletě do Peru a tak ta dělala někde v nějakém baru prostě servírku nebo byla taková prostě jako vodrány holka, jako dobrá sportovala, ale taková jako zemitá, prostě pokérovaná, prostě taková jako bojovnice, ale dobrá. A už mě našlápnu to do těchto věcí, no a jí tam přišlo jako, že po jedné práci, já vím, jak to mám dělat. A já říkám, co? si vyfrčená nebo co? Já mám léčit lidi. A já, to je tak jako, to je takový jako z filmu. Hmm. Tak leží lidi. Jakože přijeli jsme, ona utla tu práci, koupila si terapeutický látko, nakoupila různé šamanské věci, byla úplně vedená. Tohle koupím, tohle je, tohle ne. A najednou první člověk, já bych se objednal. Já mám problémy s kloubama a bolí mě to, není problém. Buf, buf. Já říkám, počkej. A to jsou jen takový, jo, doteky těch věcí, já si počkej, tak hej, jak to teda je? Samozřejmě tady pak hned dostaneš sisyfovský kámen, že ty vole, tak ty si ty, ty z mládeží vůbec nepracuj, ty magore. Jenomže když to pak zažil, tak si říkáš, a se tam byli se mnou, že jo, my jsme taky. Teď oni taky ty svý příběhy, taky ty svý věci, taky svý vize, taky naplněný příběhy, tak si říkáš, už tam najedu ty vole už tam nejedu, jo, já se nechci rozcházet nebo být potom, vítat někam do vesmíru, protože mi to tam řekne to. A tomu legraci, když to tam povede, tak hmm. ho pojedu. Ale jako je to magic, no. Takže chce to mít trošku koule a srdce, protože ty nikdy nevíš, co zapneš jako na tom playlistu za song a co to bude dělat, no. To je o tom, to je ta odvaha. Na těchto příběhů, kdy, kdy to lidi zažili, mám od pár kamarádů taky, že vlastně hmm. tam jeli a, a, a zažili vlastně něco podobného. A v ten okamžik, jak mi to jenom říkám zprostředkovaně, Jasný. jak mi to vyprávěli, že v ten okamžik přesně věděli, co mají dělat a, a okamžitě začali jednat, vůbec nad tím nepřemýšleli, jestli to je jako, jestli dobrý, špatný. jako Prostě jednou, nebylo to teda, že by léčili lidi, ale prostě bylo to něco v podnikání třeba Jasný. a podobně. A prostě nejednou to tak bylo. Jako, a, hmm. a je to prostě historie že prostě dneska no, už. Jo. Ale, ale ten začátek je na tom zajímavý, že vlastně tu inspiraci získali tímhle způsobem. Je to, je to, fakt jako magie a já si myslím, když lidi jako a to není pravda a tohle a já si říkám, hele, o co budeš chučí, když tomu jenom jako, že to jenom uvolníš v sobě, že to je jako možnost, že to možný je. Hmm. Já tě o nic neokrádám, nikdo nic. Je to, v je jedna pizza navíc ve výběru v tvém menu, to je celý. Můžeš zkusit, nemusíš. To je právě taky takový, jako ta dnešní společnost vždycky, já nevím, já nikam nic nepíš, nic neříkám, ale, ale stejně jako ti někdo na to napíše zdroj. Jo? Nebo prostě tak to dokážeš, nebo něco takového. Ale to je prostě ty, tyhle věci jako nemůžeš dokázat, ty můžeš jenom ukázat. Hmm. Jo? Prostě to je to, to není. Já nemůžu ti ukázat, to, co jsem zažil v zemi, kde to je legální pod vlivem nějaký psychoaktivní látky, kdy jsem mluvil s mimozemšťanem nebo s Bohem, nebo já nevím, no, jak, jak se bude říkat a, ten mi řekl nějaký prostě moudra tohohle vesmíru. A já ti to nedokážu, ale vím, že jsem to zažil. Hmm. Myslím, že se na tom spálí hrozně času, že budeme přesvědčovat lidi, kteří furtě jako nějaký důkazy, důkazy, něco se ti v tobě jako objeví, ty to následuješ, pak se to nějak děje, jako dobrý prostě. Ne, tak u něčeho je to fajn, že jo. Prostě tak jako já nevím, my prodáváme vitamíny, tak jako je občas, jako když řekneš, že tady něco, nějaký vitamin, že ti vylečí rakovinu, tak to je samozřejmě píčevina, že jo. Nebo jako je, je to podezřelý, když je to takový mm. velký klém, že jo, tak je fajn, když zatím třeba někdo udělá nějakou studii a zjistí, jestli jo, nebo ne, mm. že jo. Něco, něco takového, tak to je fajn, že jo. Ale pak jsou věci, kdy prostě, nevím, dneska lidi chtějí zdroje na všechno, že jo. Tak jako některý lidi ne všichni, že jo. Teď jsem mluvil s chlapíkem, který organizuje nějaký prostě jako sem semináře a říká, měl jsem jí na operaci, mám úplně prorostlou nohu takovýma výrůstkama, takovýma má prostě tam objednaný tohle. No ale jedna ženská, taková 90 letá, co dělá spousta, Má řekla, že dám 10 dnů půst vodu jenom. Hmm. On to nemá. říká, Pavle, přijde si, já to nemám už. Na boxu vždycky, já ah, nemůžu, on to bolí. A já to nemám. A ty doktoři, yeah. říkám, já vlastně jako velmi ctím doktory a jejich práci. Mají úplně nezastupitelné místo, a když jsou místa, které vůbec, jako díky babi kořenářko, ale prosím tě, jedeme na chirurgii, jo, díky, hmm. teď to budeme zašívat spíš, hmm. než jako dávat na to řepít, jo, takhle. A zase někde je to v obráceně. Ale když si vezmeš, že jsou kluci a holky, kterým bylo pět, podělávali se nebo do více, prostě, a teď mají jako bílej plášť a říkají si to a říkají, ti, to nejde. A říkám, jak nejde? Ty to jenom neumíš, nebo hmm. nevíš, jak by to šlo, ale za sto let tu takhle i jo, to je tohle, Ježíš rakovina, prosím nás, dejte si tohle. Víš, jako před sto lety hmm. něco, ale to není možný. A říkám, všechno, co nebylo možný, za pár let možný třeba jako bude. Jako když před sto lety bys někam přišel s iPhoneem, tak já nevím, co by to... Nebo Karel čtvrtý, že bys mu ukázal, hmm. jako zapalovač, nebo jen takový jako... Tohle třeba, já nevím. Já jsem zrovna nedávno koukal, na, nebo na mě vyskočilo nějaký video, takových těch filmů z 90. Tak, na který už si jako zapomněl. A tam byl ten, tam byl Willy, ne, zachraňte Willyho, Free Willy. A tak jako tam byl jenom takový, já ve dvou minutách, tam bylo prostě, o čem ten film, nebo ty filmy byly, myslím, že jich bylo několik. A, a pak jsem nad tím tak jako přemýšlel, říkal jsem si, kurva, ty vole, to byl film o tom, že mají, že, že o, o tom, jak ty zvířata takovýhle je prostě extrémně inteligentní, který prostě s tvou nějakou formou komunikují v podstatě, jsou schopní dělat to, co děláš ty, to, co jim říkáš a podobně. To byl film o tom, kde v tom filmu bojuje malý kluk za to, aby prostě tuhle zvíře dostal na svobodu. Z mm -hmm. To jmenuje Free Willy, jako mm -hmm. zachraňte, osvoboďte Willyho. Že? A v tom filmu účinkuje tohleto zvíře, který je v podstatě v takové miniaturním nádrži na ten svůj rozměr miniaturním. A, a já si říkám, kurva, to jako za sto let si lidi řeknou, co jsme to byli za zvířata. Stejně hmm. jako my si říkáme, že před sto lety doktoři léčili všechno konopím a, a, kokainem, že? nebo prostě, a to, co nevěděli, tak dali opium že? pro jistotu. No. A, a dneska se díváme na čele. já si myslím, že spoustu věcí, co děláme, tady. Ale už to jako vidíš, upřímně, protože zrovna tyhle, ty, teď nevím, jestli to byla, to byla kosatka, že jo. Hmm. Tak já mám pocit, že dokonce někde proběhnout článek, že začal nějak kopáchat jako ty sebevraždy, že to prostě napálí do té hmm. do, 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 do stěny a prostě dělají to tak dlouho, roku prostě neumřou. My, tato společnost tahle Novodoba, je hrozně arrogantní v tom, že tě řekne, že tohle je možné a tohle ne, hmm. protože pár lidem to vyšlo nebo tomu věřili nebo něco. Hele, kolik si myslíte? že uběne uh, uběhne jako kluk, který se tam trochu jako pověnoval, v pěti letech, jako kilometru souvisle, pětiletej kluk, hele, já vám dal na výběr, chlapi, můžeme hlasovat. Hmm. Jo, i lavin. 5 A, jako za A 5, za B 10, za C 15. Krása. Tak co, to máme? To musí to být abc zrovna. Jo, jo. jo. Kádem B 10. Myslím, že jako kolik C upřímně. C. No ale tady je to tak jako... Tak 15, no. No, hele, 51. Ty hmm. Je v genesovce, to jsem zapomněl říct, ale ne. co jste hádali rovnou víc, ale uh, to je pointa, že. Uh, když to říkáš sousedce u nás, máně, tak ona, no to není možný, tě, náš karlík se zadechá, když už je u oslíka tamhle. <laughs> říkám, no ale právě, tenhle týpek je z Etiopie a oni jenom běhají v tom kmenu, jenom běhají. Jako. Hmm. A protože to posuzuješ podle toho, co zná karlík a máně a viděl si na nově, hmm. tak prostě pak jako, říkám, pojďte dál za tu jako za hranici prostě těch věcí. No. Ty jsi to někde zmínil v nějaký přednášce, já jsem se i vypsal. To bylo, že ti přijde, že že společnost se jako nějak jako duševně nevyvinula od doby kamený. Je to, jo, to, já ti, jsem, vím, to, je to, co myslíš? Nebo jo, na co narážíš? Jo, tohle ještě, to taky by možná šlo. Bavil jsem se o tom, způsob, jak řešit konflikt lidi. Jo, takhle. Jak řešíme konflikty. Mm -hmm. Si nerozumíme, chtěl do držky, nebo ty mě. Si nerozumíme, tak budeme vole se zase postřílet. Pár idiotů nahoře něco chce a hned se jdou celý masy prostě vystřílet. A je zajímavý, že ty masy jdou, Oni jsou totiž zmasený tady. Že když vidíš trénink některých jako jednotek, tak oni vlastně je znecitlivujou a učej poslouchat furt cokoliv, aby pak slovo rozkaz bylo priorita. Ne, že jdeš střílet teďka nějakou vesnici prostě s dětma, s lidma. Hmm. Z rozkaz měl jasně, vystřílet celou vesnici. Jako to. Tak uh, vidím, jak uh, ty zraněný kluci a holky, kteří jsou pak u moci, stačí, když má zraněného kluka emočně na nějaký vesnici, jaký zlo umí udělat, no ale když je u většího kormidla, no, tak udělá celosvětový průser, protože prostě se mu chce mít trošku jako něčeho víc nebo méně. Ty jsi na začátku, já jsem se na to pak chtěl doptat, ty jsi na začátku zmiňoval, já už nevím, co jsi říkal přesně, ale i, i, ten, i ten edukační systém, to, že prostě v šestinu, sedmi tam někam dají do lavice a, a ty jako tam vydržíš, já nevím, třeba 20 let, že jo? A, a to vlastně ty nejlepší léta svého života, minimálně v té aktivní formě, prožiješ to, že někde sedíš a učíš se něco, co si stejně pak nebudeš pamatovat, nebudeš nikdy potřebovat. Existuje, nebo já nevím, studoval jsi někdy třeba, nebo jaký jsou výsledky těch lidí, který jdou jinou cestou, který neprojdou tímhle tím systémem. Jo, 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 jo. Já o tom často jo. slyším takýto unschooling, homeschooling a takovýhle, ale vlastně jako nevím, jestli jsou nějaké jako příklady, co, jak, jak to vypadá, když tou cestou nejdeš. Mám. A nebo když to uděláš naopak, když tím nejdeš a pak se tam vrátíš. Jo, dobrý, hmm. to jsou dobrý, dobrý pointy. První je jenom, že odpálíme to tím, že si představte, kdo vymyslel, že v 8 ráno má to dítě být v lavici. Ono chrápe ještě v té sedačce, jak veze, vole, tam v komatu. A v 8 mu začne čeština. <laughs> Buňky nejsou, on ještě v nějaký alfie, prostě, protože korty, který bydlejí kousek od školy, takže oni jen popovezou prostě dva kiláky a už tam hmm. je. Proč to není o devíti? proč to musí být 6 hodin, proč, proč, tolik objemu, On, že to reforma, to se nikomu nechce, no dobře. Tak jenom, že jsou tam, když, když na to začneš jako dívat touhle optikou, kdo to na, proč to nemůže jít v 9? Proč, proč, se toho tolik furt musí stihnout, jako kvůli čemu, jako? To je jako umělý ten spěch, to je umělý, to tak být nemusí. Kdyby jsem všem dala pistole k budete dělat jenom 6 hodin, co se stihne, to se stihne ale tady všichni chtějí mít čtvrtou chatu ve Švýcarsku, ty volá desátý desátý Ten... Říkám, no tak budete mít jednu. To se zvládne na to vydělat nebo nějak to? Dobrý. K vám. Znám uh, vlastně, uh, mám kamaráda, který jako vlastně jako vystoupil nějak jako dost z velké části ze systému, koupili si 7 hektarů půdy před lety, mm -hmm. mají tam takový ten velký hliněný barák, mají tam ty zvířata, koně tak a tak. A jednoho kluka jeden prošel, tou klasickou, a Holčina, samovýchova, tahle homeschooling. Hmm, hmm. Vidím na té holce, že umí spoustu věcí, co normálně tě neumí. Hmm. Protože umí jako s těma zvířatama, umí tohle. Umí tátovi prostě v devíti letech udělat super vajíčka. Jako pochutnáš si. Umí to prostě, umí, má, má to umí. A v devět je. Devět, deset, si představ takhle. Hmm. Ale uh, pak má některé jako věci s tím učením. Oni se snaží, oni jsou dobrý. Ale pak vidíš, že... Neto. A pak ale přijde to, že ona ale na tu střední někam něco se bude chtít po ní. A to oni, to je ohromný náraz, když oni pak mají do třídy z 25 a někde jako sedět. A oni, oni jsou zvyklí na to, že co máš na sobě? Hm. Chápeš, nějaká Barbie se do tebe, oni nemají jako vypěstovaný ten sociální sval a ten štít hmm. na tyhle interakce. Oni jsou v nějakých jako bublinkách, kde má kamarádku odvedla, tak když s ní nemluví, tak je sama a dělá tam prostě jako s ovečkama nebo co. To je tohle jako průšvih, že vlastně ty jako nerozemeleší na kaši ten mozek v tomto, máš vlastně krásný dětství, super, naučíš se, hmm. ale pak ho tam jdeš dát ve 13, ve 14. A jako by tohle není trochu domyšlený. Hmm. Že ten příběh má A, B, ale hele, to C, -čko tam teda to bude, jo, aby pak hmm. z tebe nebyl sociopat, protože pak se bojíš jít, protože ta, oni tě skonzumují, ty vlci, ty třídě. A buranka je tady, Ježíš, co tohle, to máš zasklý tady senu, jo. A najednou, a ty ně, jak jsou ty lidi vlastně někdy i hodně obnažený, tak oni některý jako neví, co s tím mají jako dělat. Či tě někdo jako bezdůvodně napadne, jenom za to, že jak vypadáš. Hmm. A na to nejsi jako zvyklý, třeba jako z domova, protože tam tě všichni mají rádi. Tak jenom takový vhled, že dobrý pointy, že je třeba. V... Oni dneska jsou asi alternativní i střední, že jo? Nějaký, mm -hmm. že to. A budou alternativní, nevím, i vysoký. Ale že to jsou jako pointy a ne, není, nemám na to jako nějaký jednoznačný, že bych přesně budu jako vědět, kudy můj dítě jako půjde. Já bych třeba, jako kdybych si měl vybírat, tak já bych nešel tou cestou toho systému. Mm -hmm. Dneska. A to říkám jako někdo, kdo já nevím má dvě střední školy, dělal dvě vysoké školy v zahraničí, ale já nevím, jestli jako bych tou cestou šel znova. Mm -hmm. Já bych radši byl úplně mimo systém. Ale možná, že ten ta touha toho je díky tomu, že jsem to zažil mm -hmm. a že vím, že bych to už nechtěl a nechtěl bych to předat dál mm -hmm. a tomu malému. Takže, ale právě jsem si říkal, jakým způsobem je teda možný to udělat. Uh, že spoustu věcí, které dneska dělám, tak jsem v životě nepotřeboval na to vědět, jako, na to, co dělám, tak nepotřebuji vědět, jestli uh, zlatá bula sicilská, co to bylo. Jako, a vlastně mi to úplně ukradený. No jako možná to byl takový fun fact, jako když mi bylo nevím, kolik deset, že nebo když se to učí. Ale, ale jako, k tomu, co dělám, tak to absolutně nepotřebuju a vlastně mi to ani jako nezajímá. A kdyby mě to zajímalo, tak si otevřu internet a najdu si to za pět sekund. A možná takový lidi, který jako ty, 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 ty my, takhle, když ty děti pak to, tak mít pro ně fakt nějakou jako dobrou, jako, že si pak ta komunita jakoby nějak zdravě, protože ty komunity hmm. někdy jsou průser, hmm. ale nějak zdravě udělají, že by mohli mít nějaký vzdělávací jako ten, že by to mělo nějakou vizi, pokračování. Když lidi mají trošku jako snahy a peněz třeba, tak tohle ta věc jde jako jako zprocesovat. Vím, že nesmíš být línej, musíš se jako pověnovat, že teda se na to, ne to, protože ten homeschooling je, hmm. Mě právě napadlo, že jsem si říkal, těho, možná, že třeba když by byl nějaký, já nevím, když by ten člověk dělal třeba nějaký kolektivní sport nebo něco, že by přešel, přišel do kontaktu s těma jinýma zvířátkama, ale hmm. vlastně byl by tak trochu jako v Samostatná jednotka v tomhle, mm -hmm. že by nemusel nutně s nima sedět celý den v lavici, mm -hmm. že to by možná jako taky bylo řešení. Tak ty tam totiž vlastně chceš balancovat několik věcí jako zároveň, že? Ty chceš, aby byl jako socializovaný, zároveň chceš mít mimo systém, protože chceš, aby něco uměl a aby věnoval čas něčemu, co, co dává smysl. Mm -hmm. A to je vlastně taková jako trojnožka, že si. My přijde, že hmm. si pomalu musíš vybrat dvě věci ze tří. No. Jo, jo, a důležitý je vědět, aby slovo no. systém nebyl očerněný jako systém. Třesně slovo jenom. systém je skvělý, když systém je dobrý. Hmm. Když funguje, když je prohnilý a má, je 300 let starý hmm. a nefunkční, tak to byl by. Ale jako mít dobrý systém na vzdělávání by se hodilo. Jak jste zmínil, že, si jsi říkal, že bys do toho našel, já bych do toho asi šel znova klidně, ale seknul bych si to dřív. Že bych šel, já bych šel klidně na tu vešku, Hele, Dodělal je... bakaláře a pak bych jel na třeba na dva roky do zahraničí a, já nevím, kydal kravám nebo něco takového. Prostě já bych si... to změnil ty poslední dva roky. Já si prostě neumím představit, že někoho, jako jsem byl já, ten malý prcek, prostě, já nevím, v, já nevím, na 10, 12, 13 letech, že bych mu řekl, teď přijdeš v 8 ráno budeš tady celý den sedět. A tak to už snad není, ne? Ale no. je, budeš tady celý den si Myslíš, že ta škola se v něčem změnila za těch no, To jsou, jsou náročnější, je víc učiva. třeba, No. Jo. Tak budeš od 8 ráno sedět. Ty vole, my jsme měli někde ty odpoledky, odpolední na Gimplu. Já jsem chodil domů třeba, jako to končilo ve 4.30 nebo v kolik hodin. Jako. Se, celý den se, tam sedí vlastně. Jako naučíš se co, jako pestík, to vole, píčoviny. No. A Uh, nic ti to nedá, akorát tam prostě sedíš na prdeli celý den vevnitř, nejseš ani venku pořádně. A pak přijdeš domů, máš ještě nějaký úkoly. No ty úkoly byly úplně. Se, se ne, ty vole. Já jako, když škola, když teda ten systém, OK, ale to by začalo v 9, skončilo by to ve 12, žádný domácí úkoly. Pokud to nestíneš za tři hodiny se naučit číst, psát a počítat a možná dobře nějakou historii, třeba když tě to zajímá, nebo prostě něco, co tě zajímá. Tak, tak jako nemáš nárok prostě na nic no, no. Zabývat se tím, co by vlastně bylo užitečné se skutečně učit a co fakt ne. A to právě to, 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 to mě na tom jako fascinuje víc. Vlastně mě když skončila vejška, tak já jsem jako najednou měl jako mnohem víc času dělat jako kromě práce jako něco jiného. A já prostě a tenkrát se rozjížděl už jako YouTube, takže já jsem si prostě na YouTube našel Vlastně to, co mě zrovna zajímalo, ne? tak prostě první konspirační teorie, dáváš tam ty kraviny, prostě jako jo, pouštíš ty dokumenty, takový to. Pak přijdeš, ale první světová válka, druhá světová dokumenty, ne? prostě jedeš a pak tě zajímá zdraví, nebo já nevím, něco z, já nevím, z biologie, nebo nějaký mm -hmm. zvířata, nebo něco. A, já, a, pak jsem měl že, crash course uh, historie od toho, od tý, tý, co známe, že, tý, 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 nějak kodifikovaný, tak jsem si prostě projel všechno, ale z takové jako perspektivy, že vždycky to, co mě zaujalo, tak jsem si dál. jo, prostě nějaký tamlek jak písmo a pak jsem si jako dal Několik dokumentů o tom, jak o různých jazycích, kulturách, jo, písma. prostě jedeš, ale nejdeš po. Teď budeme se učit 12.12. 12, teď Karel Čtvrtý a teď mm -hmm. tyhle. to Nejde to za sebou, ale je to prostě témata. Co zrovna tě zajímá v tu chvíli? Mm -hmm. Jo, jo, makes sense. Good. A. Ale to začalo až, když mě bylo ty vole 27. No jasně, no. To se zorientuješ v tom, co ti sedí, jak ti to sedí. Tady se lidi nepodporují v tom, aby přišli na to, jako třeba aborgenci, tam se jim narodí dítě, zkrácená zkrátčená verze, a oni, když se jako zaopatřou ty základní potřeby, ale potom, když to jako leze, tohle, oni ho pozorují, k čemu inklinuje a v tom ho podporují. Mm. Zajímá rejpad v zemi, tak. Nechále, rejpej, teď ještě mu podsunou klacík na rejpání. Jo, dobrý, klacík. Ten zase líst někam. Tak jo, tak lezeš, tak hele, tady si Janu no a zachyt vždycky na větvíc. Jakože jsou podporovaný v tom, kam je to přirozeně táhne. Je hrozně zajímavý, hmm. když nemají nějaký a priori brutální vliv, kam to dítě jako chce. Tady ne, Tady jsem viděl, jak fotrové házejí na tréninku mobilama po svých dětech. Kurvalenko, jsme se domluvili, ty vole, že budeš dělat karate. Lence je sedm, se po fotrovi, ty vole. Že se jako domluvili v sedmi, že teda pojede hmm. na olympiádu, nebo já nevím. No to je, je závazný no kontrakt. kontrakt. no jasně, tak se musíš vědět, co se sebou doprdele. <laughs> <laughs> Jaký to je trénovat malý děti? Nevím. já uh, si Chtěl <laughs> jsem tuhle tu, tu... ne, je to fantastický. Já už je naštěstí, naštěstí jako v dobrým, ale i fakt opravdu naštěstí netrénu úplně ty malý, protože okay. to je jako takový velký bázám na nervy. Ale vlastně jsem vymyslel kategorii v tom našem klubu Karate Vision jako baby sport a tam jsou od čtyřletý, čtyři až pět let kategorie baby sport. No a přesně jsem to vymyslel, tenkrát jsem si všechno trénoval sám na začátku, jsme byli dva v klubu, jo. Jako já, můj jako kamarád, trenér ale byl to magic. Máš opravdu jako pár vteřin, aby se zaujmal, zaujmul. Jinak blikající zářivka v tělocvičně nebo chvalec bordelu je zajímavější <laughs> než celý trenér a nějaký know-how. Jako. Hodně se změnili malí děti v tom, jak mají tu audiovizuální inflaci. Jakože dneska je zaujmout, si fakt musíš dát nohu za krk, protože předtím se jak děti. A teď si řeknu takový příběh. Ale oni dneska je trochu o jak všichni pří... oni jsou líní, si představují, oni mají vycvičený trochu svál, oni mají jen tablet, takže ledový království 14 a už jedou. <laughs> Ale prostě jako víš tam příběh a to želvička, to musí se fakt jako víc snažit, jo? jak jsou po pobytí e, těma pixelama, který furt konzumují a nedávají si práci s představováním, tak je to výzva. Ale to, co furt Děti vtáhne jako když je nějaká dobrá akce, kde trošku o něco jde, tak oni se jako hejbou, no. A vždycky vizitky těch rodičů, to to vidíš, kdo, kdo přišel, z jaký jako rodiny, prostě jaký jsou, že, že to je taková prodloužená část těch uh, rodičů. Takže je to je to skvělá zkušenost. Naučili mě pracovat jako s pozorností, trpělivostí. Uh, naučil jsem se spoustu věcí o motivaci, protože Anička a Honzík, bitím je 10. Povobou chceš, aby si dali sprint tam zpátky. Jo? Pak 10 angličáků a stihli to nevím, za 40 vteřin. Jo? A Honzíkovi řekne, ale já vím, že to nedokážeš. A on, trenéry, tak to já vám ukážu, tak to já. Honzík, a nič se, tam zpátky sprint, jako tady Jenda, 10 angličáků, 40 vteřin. A víš co, Aničko? Já myslím, že to nedokážeš. Já vím, já to vím. A pláče, jo. Takže Anička miluje příběh s liškou, prostě, hele, víš, jak máš babičku v tom lese a jdeš, tak hele, věnec buštů neseš, v opejkačku, prázdně neznáš, miluješ, věď. No ale liška jde po tvých bustech. Cože? No v Čech nechce. Žádný, žádný vojn nebude. Vylískneš příběh krátkého, oh, ty, tak to já nám sprint úplně. Jo, a máší. A oni mi ukazovali, že jak přesně říká, zvířátka z džungle, hmm. ale on každý potřebuje jako jinak mu to říct, jinak to, toho trošku jako, to on za to, to já nevím, to asi nedáš. Tak ten ti to chce dokázat, toho pozitivně, pojď, pojď, tady hele, lízátko, prostě různý, a oni se učíš, ale i v těch korporátních světech, ženský a chlapy, jak k ním mluví vždycky ta jedna hlava, myslí si, že ženský a mužský, jako, uh, tyhle principy budou fungovat stejně tak úplně blbě. Oni s tím zacházejí jako, jste na konferenci a chlapi ženské jim všem stejně. kam klid, tak jestli chceš oslovit je, musíš to udělat takhle. A jestli je, tak musíš takhle. No, tak to je magic. To mě malí děti hodně jako otevřeli. Mm -hmm. Jak pracovat s pozorností. Používáš to i na test dospělí? No tak my jsme všichni bývalí děti, takže jenom ty vyhrábneš ten starý tablet, kde máš jako, tak na co ten Adámek, Atomík? A jenom to otestuješ a pak už vidíš tu řeč těla, že to zapínáš. A tohle je to místo, kde hmm. tě to baví, nebo kde máš nějakou hrozbu prostě, no jasně. Co ti na to vůbec v těch korporátech, když ti ten pozbou říkají na to, že a ty jsi tady začal vlastně a říkal si, jako ten systém asi úplně jako ten Matrix není úplně to. Jo, jo, jo. To jo. jim to jako docela dobře vypínáš, jako to. Oni záleží na těch jako zakázkách, co mají. Oni tam někdy chtěli, i mají jako docela dobré jako věci, které se ty nový dobí týkají. Jako třeba, že ty zaměstnanci jsou třeba poplašený z těch změn, co se děje a tohle. Hmm. Jestli není nějaký lektvárek, že bychom trošku jako pohladili dušičku, hmm. říkám, OK, je změny, nějaký principy. Hodně do toho korporátu mě taky zvou, když chtějí pro ně nějaký dárek, že teď jim dám vymejvárnu, time management, tohle a grafis Belgie, dobrý, a Pavel Moritz jde, aby jsme se nadechli, jestli můžu být taky jako lepší táta nebo dobrý manžel, co to hmm. znamená, pobavit se. Takže je to tohle. A někdy taky chtějí, mají nějaký výzvy a lidi se jim hroutějí, jak se trošku spevnit, jaký jsou techniky. No a Já to dělám takový živý. Někdy se mně taky jako povede to udělat až moc živý. Jedný prostě takový velký nejmenovaný společnosti tam jako protlačovali novou vizi, 800 lidí v sále, vybraný prostě pobočky, hlavou z, z, republiky, no a pán se tam předváděl ředitel prostě s obrovskou vizí a viděl jsem, jak hele, čtvrtina sálu takhle čuměla těch mobilů a měli osvícený ty ksichty, jo. <těk> Já jsem šel po něm a říkám, pane řediteli, tak jsem koukal, tak čtvrtina lidí vás tady moc neposlouchala. Teď ty vole, teď ty lidi zvedli ty oči, co to je za psychopata. A začal jsem ukazovat, tamhle jsem viděl, tamhle <těk> <těk> Já ne, já jsem poslouchal, já jsem <těk> úplně jako <v> obživil. Já <těk> říkám, víte, proč vás neposlouchali? on by koukal, že... A taky na hraně, jo? Protože je to nezajímá. To je jednoduchý. Oni by poslouchali, kdyby je to zajímalo. Protože to je furt dokola. Změna začíná u vás. Potřebujeme tě. Zamysli se. Výzev je víc, doba je těžká. Říkám, ty vole, to tady nech svojí fotku, pust kazetu a pouště to prostě dalších deset let. To bude furt stejný, ty vole. <laughs> tak severní Korej. No, ne? ty vole, to je <laughs> prostě, jako, prostě jako takhle. Říkám, to nefunguje už. Já jsem přišel do čtvrtý řady, to jsou lidi úplně, to mají prochcaný ty koláče, a se mě neptej na nic. A mikrofon taky. A co si z toho pamatujete? Jaká je teda ta vize? Co říkal? Jakoby, no a říkám, klid, tu nevyhazujte, ona je jenom vzorek té společnosti, že to není srozumitelný, není to zábavný, není tam nic, jsou to keci hmm. prostě. Musíme být zodpovědní teď. Jednou si pamatuju jedna taková, když taková nová technologie, já jsem taky vázaný nějakým, že nemůžu říkat všechny technologie, ale teď 90% lidí v tom jako jede. A oni, jestli bychom se nemohli setkat jako a trošku ty elektronické cigarety, které přinášely na ten trh, tak jestli bychom jako nemohli to jako nějak to představit. A říkám, jak představit? No prostě nějak odprezentovat, tu, fi novou firmní kulturu, nebo já říkám, to není jasné, ale pak jsme se jako dohodli. Máme tady takový video ze Švýcarska, které by mělo naše zaměstnance namotivovat. Říkám, můžu ho vidět? <laughs> pustili dvouminutovou sračku, kde to je, vole, Amerika na třetí se Švýcarskem všichni dohromady. Stálo asi miliardu ten spot. Říkám, tohle kdybyste pustili mě a mýmu trenérskému týmu, kterým patří ten klub, takže my jsme jako, my to milujeme, tak nám otráví to jako tu naši vizi a ten klub. Adame Tomáši, všechno je příležitost. Když upadneš, to tě posílí. Oprav si kolena a rozeběhni se o to víc. A teď si říkáš, ty vole. Tak tohle, když pustíš, to je v Americe někde. U, uh, aleluja, dobře, ale tohle, když pustíš všechách, tak ti rozkopnou hlavu ty vole, že jsi idiot. Hmm. Tohle nikoho nezajímá prostě. Poslední věc ještě k tomu. Počkej, když... jaká byla reakce na to? Nepustili jim to video. Jakože fakt ty prachy, jako hmm. co do toho taky nepustili to video, a řekli to tak jako pochopili, jo? pochopili, hmm. že to ještě osazenstvu, kterým mu to chtěli, bo to vůbec. Jako myslím, že to se tenhle blikanec doxix tu se, mi jako povedl, že to by byl jejich jako uh, kolaps. Ale chtěl jsem něco říct, uh, ale vypadlo mi to uh, co ještě nevím, no, tady k tomu. Uh, vzpomenem si, hele, jak se s tomu teda dostal, když tak poslouchám, protože se tam pálíš takovýhle bomby na těch Ale Já jsem jako to, někdy jako oni přijdou a řeknou, Pavle, tady je opatrně, my jsme konzervativní společnost. A já říkám, hele, vy jste konzervativní, ale lidi, co tu dělají, u vás ne. Jo, to je velký mm -hmm. rozdíl. Takže pozor na ty sprostá slova, můžeme se takhle domluvit a říkám, jo, tak Můžem, no. Tak mi taky uklouzlo jedno. Tak jako on blíval, ty vole, člen představenstva, ale pak se díval za sebe spocený, lidi se smály a, a, dobrý. Už vím, co jsem chtěl říct. Díky, že mm -hmm. jsi říkal, že si vzpomenu. Skvělý je, když v tom publiku jsou ty lidi od té úplně pracovní linky, od té, nevím, úplně jako pošťačky, od té, co prostě dělá to, až po ten úplně top jako management. Jednou za dva roky se to povede, že jsou tam všichni na nějaký výroční mm -hmm. akci, třeba. A tam zase někdo ukazuje, no ceřiná společnost tady v Libanonu a v Belgii a v Německu si daří takhle a takhle. A já jsem prostě přišel a řekl, hele, tamhle těm zádu je to uprdel. A já mu řeknu, proč? Je zajímá 13. plát. Co se za prase bude pít na tým buildingu? A jestli se půjde na sněžku a bude to zaplacený zdarma. To je, a oni jenom vzádu se smáli, protože to je pravda. A já říkám, pojďte z těch lidí nedělat blbce, pojďte jim dávat něco, k čemu je, že k čemu tobě je, tý paní z Albertu říkat, že Albert na Slovensku o 16% má lepší tržbu, že si jako, k čemu to je, že to, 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 to nemá žádnou hodnotu pro ní. Jako chápu, co ti myslej, ale když tohle, 90% ty konference, že ti někdo tímhle líská do ksichtu, říkám, pojďte jim říkat něco, využít jako líp ten čas a oni některý, když jako... Mě nějak znají, tak vědí, že rozhodně to bude se mnou osvěžující a rozhodně se tam stane nějaká práce, protože já tam nejdu, jako jenom mohu se zavlnit v mikyně, prostě. To je ale taky možná taky symptom uh, symptom toho systému, toho Metrixu, to, že uh, ty lidi v podstatě chtějí vidět tu autenticitu a ty, co tam jako ten systém tak jako udržují, nebo jako, ať už je to firma nebo cokoliv, hmm. tak ty nejsou schopný, že ty si myslíš, že, že, oni jsou ty strážci něčeho tam, oni jsou ty, ty co mají být ty že mají no. tuhle liny. Ale teda někdy mě překvapí nějaký fešáci z nějakých jako bank a takhle, že zavolají, že pro svoji divizi chtějí nějaký workshop a volá chlap a ty cítíš, že on to jako myslí vážně, aby to pro ně ty lidi bylo dobrý. Chvilku čumíš do toho skypu, jestli, hmm. co to je za novou hru, protože tuhle neznám. <laughs> jak, jak to myslíš? Jakože opravdu cítíš, že mu jde o ty lidi, což jako chvilku koukám, protože to poznám, když už je to jenom, no aby jsme něco zalepili, nebo aby kluky namotivují na další rok, hlavně ať překonají výsledky. Ale tenhle ne, my bychom chtěli tohle a tohle a řešíme tohle. A najednou koukáš, že já vidím člověka. Jako super chlap. OK, Tak ty to teda máš rád a dává ti to smysl. A najednou to někde i uzdravuje ve mně, že teda zaměstnanci a korporát mají místa a divize, které jsou jako fajn a dělají něco jako mm -hmm. dobrýho. Říkám, good, ale taky se potkáš i s tou opouzit, že prostě jako, jo, tam tady, jako. tady pan inženýr je pan ředitel, nebo dřív byli náměstci. tak, <laughs> no, tak prostě. jako není úplně jako. Jo, jo, jo. Prostě ne, tak... Ale máš pravdu v tom, že já mám třeba, jsme se o tom bavili na začátku, že nám připomínáš jednoho našeho kamaráda, <laughs> jako hrozně jako připomínáš. Mě teda a... připomínáš Marka. Aure. Dobře, ale já, no, tak. Dobře, tak na tak klavě někoho jiného, ale, ale ten kamarád ten je přesně taky takový jako v, v tomhle, tom, že mluví jako podobně a jako asi podle mě to vidí podobně ale byl jeden čas pracoval v největší české bance a byl tam taková jako neřízená střela v tomhle tom, že a, to, a podle mě ty organizace to jako strašně nutně potřebují, nebo jak jakákoliv organizace. Mít tam jednoho mezi sebou, který sice jako OK pracuje v nějakém systému, ale prostě řekne, no to není problém, táme, ty, táme to se, táme, jo, ví jak, jak, tím projít, jo. tak aby nespadnul do tý, v tím říčce do toho jednoho svého políčka. Jo, jo, super. To nemá být týpek fakt jako zbatikovaným jako trikem, který prostě prostě je nějaký jako ujetý a hází tam rukama prostě a chce jenom světový mír. Musí to být něco, co fakt té společnosti může jako pomoct. Mně se vlastně jenom někdy nelíbí, když je z toho jakoby cítit, že prostě oni tě jako vydrtěj a vymačkají ty mladý za pět let, prostě z nich úplně jako maximum přes časy všechno a pak jenom tě vyfusne jenom naberou další a je to jedno. Hmm. Jakože tam není ten zájem o ty lidi. Ale jak mnoho cítím, tak mi to jako sympatické. Říkám, jo, nejsme mrtví ještě. Hmm. Tady jako něco tam je, to je jako good. Čím to je, že někteří jsou mrtví a někteří ne? Jako mrtví, takový ty, že jsou to jenom jako hmm. stroje, na pou, že tě jenom využijou a takhle. Já si myslím, že jsou jako pomražený zase oni svojí historií, jejich zacházením se sebou. Já vidím, hele, většina lidí, co je v něčem fakt jako dobrých, jako třeba na poli toho sportu, tak když vidím ty příběhy nebo nějaký hvězd, tak. Um, co je to takový ten hero efekt. Oni jsou v něčem extrémně jako dobrý, ale třeba vůbec nejsou jako spokojený. Oni jsou extrémně výkonoví. A já jsem to zažil vlastně ten odlesk v té své story. Já bych vlastně pro pochvalu, pro uznání udělal, já jsem to pak dělal, já, tohle bylo mý palivo. Mm. Jako ta placka? No přesně, ta placka. Protože oni tě pak uznají. No, a na základ jsem byl průměr, byl jsem nějaký dvojkář, no, Moric, no, co. Ale pak najednou tam přijdeš do toho svého prostředí a ty vole, Moric, hm, tak to asi jsme přijeli zbytečně koukáš, trošku začneš něco znamenat. A doma to. no, do, dobrý. A vlastně je to jenom přestrojená láska, jenom máš mm. trochu úcty a pozornosti. Trochu. Já po tomhle vyprahlej. A když vidíš ty lidi, co by jako skočili z okna proto, aby si jich někdo, aby jim zatleskal. To já, ty, já s těma chlapama dělám prostě jako roky ty mužské kruhy a to vidíš kluky, co jsou jako bohatý, teď už chlapy, který jsou zabejčený, že prostě už nikdy nechtějí zažít pocit nedostatku a ty se ptáš a on začne plakat ten chlap a říká, fotr mi nezaplatil, ani fotbal v deseti všechno prohlastal, ani, nemohl jsem mít ani kopačky, já jsem si ušetřil, neměl jsem kopačky a mě trenér vyhodil, že v Botaskách hrát nemůžu. A vidí, že oni nechtějí nikdy dovolit už tenhle pocit, že jsou motivovaný jako už nikdy tohle a dělají jako hrozně velké věci. Will Smith v jedném rozhovoru řekl, že má takový jako strach, že neuspěje, strach ze strachu, že neuspěje, že radši prostě bude úspěšný, než aby jako někdy byl takhle. To vidíš z těch alkoholických rodin, jak někdo úplně hmm. říkáš, nikdy nebudu, tohle nikdy nechci, aby zažilo mý dítě a udělaj pro to všechno. Takže vidím vždycky, že to je buď dříví na oheň, že s tebou je ten hero, že povstaneš jako hmm. z popela těch sraček, anebo fakt si jako zlomený nebo nějaký průměrnej šedá myška. Jako. No ale když se snažíš by třeba nepředat něco dál, jo? nikdy hmm. nebudu dělat to, co hmm. můj táta dělal, nebo moje máma, nebo někdo, taky někdy. tak třeba zapomeneš na to, co děláš ty, co jo. třeba on nedělal a tak to předáš jo. zase něco jiného. Jo. Jo. Někdy třeba... já vím i u nás, jako, že táta vždycky, já nevím, co to bylo, to asi není důležitý, ale prostě vždycky, no to můj táta nikdy a teď já prostě budu dělat přesně tohleto, pak zase zapomeneš na něco jiného, jako, co, co třeba možná říkáme tomu opačovice, že se někdy tak vymezí, že nikdy nebudu jako můj táta, ale ten táta nedělal všechno jen blbě. Mm. měl jenom od stíny těch pastelek, který teda nemusel, ale tohle bylo dobrý. A on to pak vlastně někdy to řízneme celý, říkám, nebudu jako můj fot. Ale... A to, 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 říká spousta lidí, který znám, jako, nebo ne spousta, ale jako plno, co, co vím, že jako nebudu jako můj fotr, vždycky na ně jako, jo, že ty vole, to je hrozný, jako co on dělá a to, ale oni jsou přesná kopie toho svého otce, ale úplně mm. ty vole, to je do posledního atomu. Jo. A ten druhý extrém, je, že budu jako můj táta. Pojď, já ti pomůžu, nebo budeš, budeš jako ty. Budeš to ty, tvoje verze, žádná hmm. napodobněná. Určitě ať tě tvůj táta inspiroval, tohle, dobrý hodnoty, skvělý, ale hlavně nebuď jako, jestli tvůj táta je vinetům, nesnaž ne sebej vinetu, buď prostě Michal, buď Román, buď Kamila. Jako. To je pro mě ten magic, dostat jako k tomu rizímu jejich, ne k napodobiněn, jako že jsi nějaká karikatura. A když to vezmu z té druhé strany, jsi říkal, že když, um, to řek, jakože, um, když třeba se jim, těm dětem něco nedostává a oni chtějí tu, ten, jako tu, to poplácání po ramenou, že jo, od, ideálně od toho svého rodiče, že jo, a jaký jsou, jak hledají motivaci ty lidi, kteří tohle z to měli? To je skvělá otázka, díky hmm. za Mě překvapil kamarád, který, hle, bylo nám, nevím, 25, něco takového, a on, by uh, ty vole, kalíme tohle. A on, jo, já, já jdu na večeři dom. jako musíš, jo, nebo co, jako někdo má rakovinu, nebo jako debilní keci jsi měli fóry. On ne, táta dělá guláš, tak a on šel rád. <laughs> počkej, jako no, my co máme super. On si nima do 25 jezdil jako na dovču. Měrem do Alp s našima, s bráchou jsem jako v úplně mindfuck, vůbec jsem jako nerozuměl, že bych jel s našima někam bejt týden, to bych musel být osvícené jako prostě. A oni to máme skvělý. A oni měli všechno skvělý, oni měli prachy, oni měli vztahy, všechno bylo prima. A já jsem se ptal jednoho terapeuta a říkal, co je tohle, to je jako na hovno, nebo co vlastně? Co s Co s ním ale ten jako rád, rád, šťastný. A on řekl takový jako point, jestli bych se na to mohl dívat optikou, tyhle ty lidi, co vlastně zažili jako málo bolesti a problému, že jsou často jako neodolný třeba hmm. a že o životě moc neví. On všechno, tatík mu dohodil práci, koupil byt, tohle, školičku, tak jako jsme. A on vlastně, on tak jako povrch, a někdy uh, oni jako nerozbalej, jako, oni, oni jako nějaký úplně jako výzvy. Nebo na něm konkrétně jsem viděl, že právě jako ho nic netlačí, ani ho nějak hrozně nic jako nebaví, je takový normální. Takový... A jako to mám za skámo, že dostal jako naloží, no a právě jako uh, díky té bolesti on jako poznal víc život. Je takový víc jako pestré, jako hluboký, jako vocejchovaný tím tohle blbě, tohle, hmm. nabitá huba, ale zkušený, cítí z něho, že se... A tenhle takový teoretik, takový jako No, tak to musíš takhle, tohle. A říkám, ty jsi, ne, to v tylce. Víš, jako, to já si myslím, ale vlastně jako nemá zkušenost s tím, víš, závit, děláte podcast, nebo podnikáte, nebo hmm. tak jste se usetkali s blbcem a s úspěchem, neúspěchem, prostě valíš, nedorozumění. Hmm. A to, no, si chodím tady jako pít z busty, no, tátovi do práce. Tak vlastně tam chybí někde ty hmm. výzvy. Kvůli tomu mě to zajímá, protože nebo... Hmm. Tak já jsem řekl jenom takový vzoreček, to je, ještě to má spoustu jiných dimenzí, ono, ale... Ne, já jsem to nemyslel třeba nutně v tomhle příkladě, třeba my jsme měli tak jako něco možná mezi, že sice jako jsme v tomhle byli jako rodina a všechno, jako jsme na, na do Itálie spolu, jezdíme furt, jako, ale zase jsme měli, a to mi přišlo jako docela dobrý, že Vlastně, třeba ty naše rodiče nám ty výzvy, které nutně jsme v tom životě mít nemuseli, tak nám tak jako je vytvářeli. Jo. Že, že jsme jako nedostali to, co jsme chtěli, ale že spíš nás dotlačili k tomu, že jsme si na to museli třeba sami vydělat nebo mm -hmm. něco. Jo. Ale já už si pamatuju tu otázku, jak má hledat to dítě motivaci, to motivace, krize, je. No a když pak, v pohlazení a ocenění má. A to je právě ten, super, to, to co věn. se ptám, protože potom vlastně nás to dotáčelo k tomu, že jsme třeba podnikali nebo něco jsme dělali už jako dávno předtím, než jsme to tady začali natáčet. A vlastně jsme ten úspěch měli, viděli jsme dost. A já jsem měl třeba moment, kdy vlastně jsem říkal, ty jak kdybych teďko nepracoval, tak nemusím jako deset let nic dělat třeba. A, a, furt jako přežiju v pohodě. A, a, teď, jako, teď v tom najdi tu motivaci, jo, že to vlastně skvělý. máš jako všechno, ti najednou přijde, vlastně jsi to jako viděla sám, nikdy si od nikoho nic moc nedostal. A teď jsem si říkal, kurva, ty vole, proč, to mám dělat? Jako? Proč mám tady jít na ten úřad a řešit nějaký papír, ty vole? Úplně rozumím. Tak tomu říkám, tomuhle, to pojmenovávám, že máš hotovou základku. OK. – To znamená, že umíš dobře se zaopatřil něčím, co tě baví, realizuješ se, víš, jak to chodí, kupuješ si dobrý víno, máš svůj okruh, to prostě dělá, máš to. A ten život ale každý ráno stejně zaklep řekne. Ale my na tom, a co dál? A ty buď můžeš prohlubovat, že ještě jeden milion a ještě jedno autíčko a zlatá klika voda a jízdu ještě jako můžeš, ale pak se vlastně jako unavíš a zjistíš, že to je to samý. Jako furt. A pak to je ten moment těch chlapů, kdy se vydávají s petkou s vodou na dva dny do lesa hmm. k ohni a čumějí tam, protože je to vohlodává a ptají se sami sebe, co, co dál jako. Co, jako dál, protože jinak ti to vlastně to LPčko nabízí takový dost podobný stereotypní jako to, ale skvělý, jak jsme aby jsme to chytli hmm. celý. Hmm. To poplácání, když tam je, a to dobrý je, že ty lidi pak začnou dělat to, co je jako baví, že vlastně oni teda jako objeví, že to a realizují se v tom tak, jak chtějí. A je to takový to, že když se s někým jdou taky tak je třeba zajímají ty možnosti. Hmm. Zajímá mě? jaký jsem a jaký on. Ale tak jako zdravě, ne, ty vole, já teď se budeme přeměřovat, vole, a kdo prohrál, je... ne, jako spíš, a... kam až se můžeme jako vyštengrovat. A to je přesně to, co, o čem jsme se bavili minule a o čem jsme se bavili s manželkou, že jsem říkal, jako jsem dal nějaký cíl, co se mě tak jako napad, že bychom mohli jako to. A říkám, ale já, já to jako nemám jako cíl kvůli penězům nebo kvůli něčemu. Mě jenom zajímá, co musím v sobě změnit, abych se dostal. Yes. Jo, jako, co bylo, je to, super. Jako, bylo, to, dobře, bylo to, jakoby, dobře, no. bylo to jako, jaký musí mít třeba ta firma obrat, jo? To, to, to je, to je jako reálný příklad. Že mě zajímá prostě, co musím udělat, aby to byl desetkrát, třeba. Jo. jo. A říkám si, ty vole, a, a vím, že to existuje, protože i znám lidi, kteří toho dosáhli, ale, a říkám si, ty vole, jako, co, co v sobě musím změnit, a, a kde, jako, hledám jako v sobě ne, ne motivaci, ale prostě mě to jako, zdravě zajímá. No, já bych, kdybych vás chtěl jako třeba potrestat, tak bych vám v obou každý dal miliardu euro. No, to, to, bych se šel zabít druhý den, podle mě. No, víš, co je hrozně zajímavé? jak by vypadal tvůj vlastní hmm. život, když už by si prachy nemusel nikdy řešit, ale jako ani tvý generace, generací, bla, bla, bla. To je hrozně hmm. zajímavý. Pak si fakt naléješ to dobrý víno a říkáš si, ty vole, Protože nás nikdo neučil, nepřipravil na moment, že ti to všechno pojede a seš tam. No tady je všechno, vole, snaž se, zabojuj tohle, a pak tam vylezeš na tu horu a já tati, já jsem tady na ty hore, ale na to nepokračuje. Ty jsi neříkal, protože jsi byl vždycky v prdeli a přál jsme, abych se dostal z prdele, ale ten výlet tady pokračuje, já nevím, kudy mám mít Jako. A to je zajímavé místo a to je náš domácí úkol a ten je zábavný. Hmm. Někdy bolavý, někdy nudný, ztracený, ale tam to začíná, protože to, kam jste se dostali třeba vy dva, je jako skvělý, že tam ty jsou v té mateřský, aby jsme zaplatili ten nájem. Mámo, co to Chorvatsko, jsme to, jak to, a ta střecha na chalupě, musíme si na to vzít druhou hypotéku, to sbíráme už jak Pokémony, mámo. Prostě. A teď vy najednou, co to máme. Proto říkám, chlapi, tak na střední. A najednou, co, budeš dělat? Jsem se potkal s mladýma umělcema, který jsem vychoval jako v rámci karate u nás v klubu. A oni taky říkali, Pavel, máš taky nějaký projekt, který jako vlastně není, je, není motivovaný vůbec jako penězma? A možná je to teďka třeba jeden z těch puclí, je tady dnes, jsem tady nějakýma chlapama, který vidím jako poprvé v životě a povídáme si tady u ohně. zajímavý. Tak kecat. Hmm. S někým, koho neznáš, že nemusíš. Jak... Najednou se s někým tykáš, on ti nalévají dobrý víno, jsme u ohně. co to s tebou dělá, jak se cítíš? Mám mít svůj podcast? Budu si vybírat lidi, který mě fakt... Uch, taky chci dávat otázky a takhle filozofovat, dávat si drink. To je jako <laughs> mega super, chápeš to? Je, to a, to, velmi, no. to je hrozně, a to myslím, že ta je ta střední, že vlastně se začneš základka tě furt tlačí těma penězma, ne, ne, ne. ale pak, když to mám vyřešený nějak, co by mě zajímalo? Ale i v těch vztazích i do té vyšší ligy. Se, se, jako podívejme, jako my se vlastně, častokrát ten sex je furt taky dokola. Tohle, protože nevíme, máš svý oblíbený polohy, svůj rytmus, svoje předehry malý, velký, podle toho, jak se známe dlouho, že, tohle. a, říkám, a takhle to jde minout. A říkám, ty, a tam ale musí přijít přesně, a existuje vyšší liga? A jak do ní? A znám někoho z vyšší ligy? A tam začne zajímavá jako hra prostě. Oběvo, a, když ano. se ještě vrátím na tu základku, a máš tam, protože podle mě, nebo jako nevím, možná to, si to mám jako takovou iluzi, ale podle mě každý to dítě začíná, i když třeba je z bohaté rodiny, nebo prostě nemusí tyhle věci řešit, tak začíná furt i v té na základce, že? že prostě rovnou nepřeskočíš na tu střední školu, protože prostě to asi, musíš tam něco odkroutit. A když jsi na té základce, ale máš tenhle ten základ toho prostředí, který vlastně je vůči tobě takový jako plný všeho, mm. tak jak má to děcko najít tu motivaci? Protože mám, řeknu, mám známý, který dělají nebo dělali v nějakým extra, jednom z nejluxusnějších hotelů na planetě. A tam prostě ti vyprávějí ty příběhy těch lidí, který prostě tady je ta cena toho majitele týmu z NHL a ta sem přijede jednou za půl roku sem přijede na měsíc třeba, vezme si ten největší apartman, který si normálně bere Steven Spielberg, kde den stojí prostě 100 000 dolarů. Prostě nesmysl, jako jo. A jde do restaurace, tam každý den vytáhne flašku vodky, a dává 20 tisíc dolarů typy číšníkům a taky nesmysly. Prostě absolutně neví, co se svým životem, protože podle mě, nevím, asi nemá jakoukoliv motivaci, prostě cokoliv hmm. ten člověk, víš co. Hmm. A je, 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 je to úplně jako extrémní případ, ale podle mě to musíš brácha, já vím kam jdeš s tou otázkou, ale podle mě to musíš pěstovat jako v sobě od mala. Já to v sobě mám, jo. Já v sobě mám toho, toho takový, to jak se říká, že jo, stallion must run, že jo, že ten, ten hřebec prostě chce lítat, jo, chce běhat po těch loukách. Já to v sobě jako vím, že to mám. Ale, ale v, v, v momentě, kdy se někam třeba dostaneš, tak zažiješ vlastně co jako dál, ale když, když jako nemáš tu perspektivu, co dál, nebo nemáš vůbec jako z toho okolí, hmm. tak jako co, to ta dítě jo, má jako jo, dělat? Je potřeba boučka vědět, taková poučka z těch terapií že prostě jako trauma se nezahojí ředitelským křeslem ani větší a zlatější zlatou cihlou. To je prostě hmm. důležitý. Tohle to je produkt těch jako lidí, kteří vlastně nemají moc čas na ty děti, tak jim kupují ty hračky. To je ten projev té lásky. Hračku, tohle zařídím, budeš mít individuál, další hračka, nejlepší hračka. Hračka znamená vlastně, jako v překladu, táta nemá čas, ale má tě rád, dívej, tady máš hmm. takový tátu, Batmana, hele, on hraje, ale utíčka. No a jenom se časem, protože ten apetit tvůj je větší, už nechceš furt hrát s Batmanem a s hmm. z Duplo, tak jenom se stoupuju, tak už máš Ferrari na hraní, máš tohleto, pak Mesli. máš kurvičky na víkend, máš tady pytel koksu, pak máš zlatý řetězy, pak se potkáš <laughs> s Madonou, pak... A jsi potom jenom v takovém lídlu, kde asi taky jdete do Lidlu nebo někam do Alberta hmm. a někdy si a ne, vy dva asi nekoukáte, počkej, kolik stojí ten jogur, jogurt, ty vole, tak to neberu. No, to počkej, je, je, po, v posledních měsících to dělám teda. <laughs> to se tady k tomu můžu posrat. <laughs> Ale je vtipný, že prostě nevím, někam jdete, tak tam naházíte to, co vám chutná, nekoukáte, jestli je to ve slevě nebo ne. No a tyhle ty lidi to má jenom s těma jako nemovitost, má Porsche, tohle hmm. soukromí, ostrovy, jachty. – Přesune na ty větší věci. – No a hlavně oni tam jsou, oni vlastně jako neznají nic jiného, než vlastně se jako uspokojovat těma věcnejma nebo nějakýma takovýma jako okázalejma zážitkama. Já mám kamaráda, který měl pokrovej klub na Václaváku a říkal, že si ho pozvali nějaký šejkové někam, prostě na Maledivě, přesně nejdražší ten hotel. Měli tam sto ženských, každá dostávala pět dolarů za to, za den, za to, že tam je... Hmm. Krásky celého světa, pětice. Když měla číslo, jaký sexy s tím šejkem, tak měla deset. Takže oni taky měli jenom tak. A on tam dělal krupěra. Říkal, dostal jako super prachy, jako to. A že se stalo, že ten jeden říkal, mohla by před Bionce? Ta o, nějaká zpěvačka, jo. No, no, manažeři, zavolali si manažeři, dobře, za 2,5 milionu euro přiletí a vo víkendu tu může být. No, no, neobtěží mě s penězma. Přiletěla, bedny rozdělali. A v půlce oni, dobrý, a děde. Odešli v půlce toho, odešli. Říkal, že chvilku to byla prdel, ale že vlastně si za dva týdny tam připadal jako z hádru, protože oni ho zbudil ve ráno, ne oni šejkové, ale nějaký pohunci a hmm. dělej, chcem hrát. A že byl úplně bezcený, bezcený, hmm. Ale že na nich nebylo vidět, že by měli jako velikou radost těch očí. Hmm. Oni jako můžou odjakřívat všechno. Hmm nic nemusíš si zasloužit, všechno máš. A proto jsem, to jsem dělal tu legraci s tím tím, kdybych chtěl potrestat někoho takového, kdo chce furt víc moci a peněz, tak bych mu dal celý vesmír a kouzelný prsty neřekná, řekná. Na, že najednou já všechno. Možná ta zábava je v tom, že to chvilku nemáš a musí se někam trochu doškrapká, trošku se jako, e, e, že to, že znáš to, jak to pivo chutná trochu líp, když jsi po nějakém tréninku, než když se převalíš od chipsů z Facebooku, ty vole, a dáváš si druhý. Já no. jsem se tě chtěl zeptat, jestli znáš GTAčko, jestli jsi to někdy hrál. GTAčko, to, ale to jako malý jsem, nebo vladej, mm, No to 16. je jedno. Znám. Tak, no tak takový... jasně, no tak znáš mm. jako, tak když ti zahraješ tu poslední, to je mimochromská hra, i po několika deseti letech, tak... To je přesně ono, že, jo? že, prostě tam na začátku jako nic nemáš, nemůžeš mít žádný dobrý zbraně nebo tak, ale můžeš mít, můžeš si tam naťukat ten cheat code a nejenom máš všechno. Že? Ten a, a to, ti, ty, to jako za, dvě, pa... minu, dvě minuty to vypínáš. No, všechno, jako za dvě ne? ne, ale tak dvě hoďky tomu dáš, jo, vyzkoušíš si, jak stíhač yeah. lítat a, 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 všechny auta se projedeš a, jako, a dobrý. Yes. Nejde. A ta, ale pamatujete na ty chodičky, kde to přesně, nebo Diablo za naše bylo, no. to všechno postupně budoval. A to je jako ono, no. A tyhle ty lidi najednou vše, mají všechny číty. A, možná to není jako o těchto typech čítů. Ale myslím si, že takový jam a takovýhle, že oni vlastně jako narazili pak v jeden moment, že řekli, hele, já teda si musím na nějakou terapii, protože já mám depku, já všechno mám a nic mě nedělá, nic mě neuspokojuje. Jako vypadá, že jsi jako v pohodě, jako že asi jsi zaopatřený. Co tobě funguje? Ale v jakém smyslu? Jako zaopatřený, jako že umíš pracovat se svým vědomím, umíš pracovat i se svým fyzickým, když jsi jako cvičil, že jo. Mm -hmm. um, Přijde mi, že to máš jako plus minus autobus, jako trochu srovnaný i v životě, že umíš některé ba balancovat, některé věci. Mm -hmm. A že když přijde něco špatného, tak se s tím umíš vypořádat, protože už to jednou třeba viděl, už mm -hmm. to jednou zažil, mm -hmm. tak umíš pracovat s tou emocí, že jo, a teď to tam chvilku počkáš a víš, že to dopadne takhle, nebo to bude trvat takhle mm -hmm. dlouho. Co tobě funguje ve smyslu toho, že chceš ráno vstát a jít něco dělat? Já mám. Co je ta, co je ta, vlastně, ta co je vlastně ta vnitřní motivace, z čeho vyplývá? Mm -hmm. Já třeba deset let ráno medituju, po pěti letech mě t, možná osmi, fakt možná poslední dva roky mě to jako baví, mm -hmm. že mě to někam pouští, že to procesy jezdí lidi jako do Peru, tak já si můžu jako sedět v nějaký mikromnoství ráno. To, to teda jako, ale trvalo to chlapi, to je jako neskutečné. A já jsem jako zvědavý, co mi ráno v Netflixu v Boudě pustí nebo ve mně. Mm -hmm. Já jako nevím, je to Magic. Dřív to bylo, oh, Maťu zasuní ten zasraný budík, ty vole, 15 minut, oh, bože, kdy to skončí, prostě jo, ale odseděl jsem to. Nejdřív to bylo jako od hmm. možná bych byl kůl na semináři, já medituji každý ráno 15 minut. Ale potom, když už to lidi přestane zajímat, všem to řek a zůstane to a potkáš se hlavně s někým, kdo je opravdu jako magic, že to vědomí, že přijdeš do jeho pole a řekneš, Ih aby jste ho chtěli žít, s tebou je tak dobře, jenom být v tom poli. Říká, no, tak já pracuju trošku takhle, říkám, že to mě zajímá. Takže mě vždycky nadchly hmm. nějaký tyhle jako guruové, kteří tu schopnost měli, seděli, byli jaký obyčejný, ale vlastně, když to rozbalili a vstoupili do nějakého vědomí, tak to by se třeba vypařili všechny otázky jako z hlavy. Je. jako pomalý lobotomy, jako jste hezký, ale buď v tom, prosím tě, buď v tom, nepředstávej. Takže, a tak jsem říkal, to chci, že venku ty cinkelátka a kulisy jsou takový jako dokola. A ten Magic World jako uvnitř, to mě začalo fascinovat, že tam chodí vize, vzpomínky, nápady, víš, fantazie, prostě nápovědy, bolístky. Takže já vlastně každý ráno řeknu, co dneska bude. A já hlavně nevím, co mi pustí za Seroš, který díl, jestli mi umře hlavní hrdina nebo ne. A to je, viděli jste hry o truny? Uh -huh. Uh -huh. Já, ne, sorry, ne, to já jsem je, vlastně všichni už viděli a já jsem si myslel, takže vy jste tak já partě, jsem taky viděl. Uh -huh. no já jsem je viděl, ale až potom co je všichni viděli, až říkali, to je bomba a tohle, a já jsem se ptal, ale oni to fakt všichni říkali z toho, to je fakt dobrý, jo. A říkám, uh -huh. prosím nás, třeba ty, Karle, co je jako dobrýho na tom? A on, Karel, hele, tam vlastně jako nevíš, co jako se stane. A říkám, no tak to už jsem nějaký se rád jako viděl. No počkej, tady tě na někoho navážu, říkáš, to je můj hlavní hrdina, ten budeš dokonce, on upadl za mě si pátev. Počkej v druhém díle, a aspoň do šestého jsme už byli kámoši. Nic, prostě tě ho zabijou prostě. Všechno dobově udělané, tohle propletený, prostě to. A já jsem viděl, jak ty lidi se těšejí, když to ještě všechno nebylo, že to vycházelo každý úterý, hmm. jako že bude, no, no, hry o trůny. A já takhle mám, tak tohle je něco, co mě bere, že mě líto, když si ráno někdy nedá meditaci výjimečně. Říkám, co asi dávali dneska? No nic, tak hmm. A v jaký formě ti to pustí? Zavřeš oči a máš tam nějaký vize, který se ti pak po nějakým době objeví? To právě celá? celý je to, hele, někdy decháš a nic. Normálně někdy to odsedíš a dávali hovno, ale jen počkej zajíci, třikrát oběhli a nic. Hmm. A někdy rovnou, vup, už začneš vidět, jak na krétě s chlapama děláš tenhle ten rituál. Počkejte, dobrý, jo a, to, a v, jo, a, tady bude, jo, a pojedem tamhle, a najednou úplně samo to, a ty vlastně jenom sedíš asi a ono to jede. Tam hmm. to je dobrý. A, a, nebo se právě noříš do nějakých pixelů toho jako Matrixu, kdo je jako Pavel Moritz, K, kdo je jako Adam, to je snůžka nějakých nápadů, příběhů, s kterým se identifikoval, ale kdo si doopravdy? Když tě najednou vezmu do nějakého přítomného okamžiku, hmm. tak najednou zjistíš, že si třeba někdo jiný. No, nebo když máš psychedelický zážitek, no. že? tak jako najednou nejseš to maso, který je tady v té hře, ale seš jako, furt seš tam někde seš, jako. ale nejsi spojený s tím K, A kde je to, to seš? Jako, víš, mm -hmm. takový, někdy se takhle, tak s tímhle si jako hraju, ale možná ještě uh, dopovím Tome, pak přichází po těch bohylibých seberozvojových věcech ranní trénink. Tady si dávám 4x5 v týdnu nějaký běhání, mm -hmm. schyby, kliky. A já to jenom uvedu. Hromad, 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 hromada, lidí ví, že mají chodit jako cvičit, protože aby vypadalo jako v pohodě, ale měl by se o sebe starat i duševně. Jeden, jedním z těch kroků je ta meditace. A máš i další? No, právě, a to je právě jako trénink, pak nějaký protažení a tohle, trošku to kardio rozhejba. Mm -hmm. Zajímavý u toho dejcha, to zná, nedejchám pusou vůbec, jenom nosem. Mm -hmm. jsem si knížku dech, zajímavý. A hned ta asi po měsíci žila jako na úplně jako jinak. Říkám, tak tohle je tajemství třeba jedno. Mimochodem, lepil jsi třeba do pusu nebo něco? E, zkoušel jsem, ale jako ne, ne to. Zkoušel. To fungovalo jako v noci, ale stejně jsem chrápal jako. Jo, jo. Já jsem to vzal jako do extrému. Oni tam v té knížce Já popisujou to... ten... Třeba ten takovýto, to, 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 to druhá půlka knížky, to bylo, myslím, takovýto zařízení, jak se dáváš do pusy přes noc a spíš v tom, on to tam popisuje, byl u toho doktora a tak, tak já jsem si to opravdu nechal vyrobit sám, jako pro sebe a je to teda bomba, mm -hmm. ale a, a jako to dechání, já jsem dřív dechal jsem měl zlomený nos, několikrát jsem byl mal malý a dechal jsem, jako kdy, když máš brčko a zmáčkneš jo. Já, vím. Jo, já jsem prostě hmm. dýchal tak na, já nevím, ty no, 20%, 30%, no jako jasně. No. Celý hmm. život. A měl jsem i na operaci s tím a tak. A teďko konečně poslední rok dýchám ve... Bude... No skvělý. Tyhle heky mě baví, no. takže k tomu, takže já si mám, jenom, abych, hmm. dokon, držím tu myšlenku, ale to je super, uh, že teda ten trénink a samozřejmě, že už ty postely, protože stávám, že mám hodinovou meditaci, to trochu zabere, takže když staneš hodinu, šest, jo. a uděláš, nevím, prostě dáš bobek, vodu s citronem, něco, trošku se jako na to, tak je prostě čtvrt, jako prostě čtvrt hodiny to trvá, hodinu sedím, pak tu zazvení, trochu procházka nebo nějaký zápis, prostě někdy si zapíšu nějaký moudra a jdu na trénink půlhodinový. Uh, a já to si jako uvědomu, že nic to jako nemusím, to je jako dobrovolný, hmm. jako soukromá, a ta, ta teplá peřinka někdy zima, tma, to obden jako se mi nechce. Hmm. Ale já dělám ty věci, i když se mi nechce to je z bojových umění taková technika, ona se to síla ducha, děláš věci, které se ti nechtějí. Máš teda studenou, ne, tak dělej. Ale jenom trochu třeba. Staň o víkendu v pět, ale nemusíš. Staneš v pět. Jako dáváš se do těch nekomfortních zón, které vlastně nemají žádný smysl, jen proto, abys procvičil ten sval toho, že umíš s nekomfortem jako si dát cígobe. Čau, ustávání, máš mě tady. Když se mi chce, tak to jde celý snadno a těším se. Vždycky potom je to dobrý, ta sprcha, všechno, ale někdy na začátku přemlouvání. Pavle, hmm, třeba tě pozvu do podcastu, řekni tam, že máš sílu. <laughs> <Dáváš> prostě. <laughs> Takže ten kredit budu a budu ho taky proto, že když těm chlapům nebo dětem mluvím, tak ze mě mluví ta energie, ty disciplíny, že ji mám. Ne, že jsem. Zaber, protože a já si tady užírám, vole, prostě hmm. čokoládičku a neumím si říct ne. Teď jsme měli půst s přítelkyní od úterý do neděle prostě nejíš, pěj vodu citronem, nějakým javorovým syrupem a čus, nic. Nic. A to víš, že lednice je tvůj kam. Ahoj, lásko. Pro Tam nesmíš nic mít, Prostě. Můžeš, prostě, máš, můžeš s lidmi, i jsem chodil do restaurace, jakože prostě. Jsem, Fakt, bo... jo? No, no... To je to bych asi nedal. No tak voní to, no tak jenom to. Když se rozhodneš, tak nic prostě. A kolik si říkáš, šest dní, pět dní? o tu tady do neděle. A já nejsem žádný pustař, to tady Jarda Dušek a tyhle hvězdy, to tam bomby těch 40 dnů, ale ono pak, ale druhý, třetí den už nemáš hlad. Něco nemáš, ale máš chutě. No, oni se tam pak i umrtvej, oni pak taky jako už si si jako zvyk. Jako to jsem trochu... nezažil, jo. No, já, jsem, si... já mám taky nejdelší, myslím, šestí denní, a, no. a, a ale f, já jsem měl to, je, to, bylo, to je pak hrozný, že je, já jsem měl, furt, já, já měl chuť. Na pizzu a za pět minut, na něco jiného, na špagety, na za pět to... minut, na maso, za dalších pět minut, úplně něco jiného. Jako. A pak ti dají rolík s máslem, potom si jenom přivoníš a ty se jako uděláš. Když to voní, já jsem nevěděl, že rolík je tak <laughs> skvělý, ale když jdeš, o ohromný prostě prase prasete, tak ti rohlík jako nevoní. A ty vyloženě vyhledáváš tady tyhle ty věci, které se ti dělat nechtějí, ale děláš je. Jako Nebo... vyloženě ne, ale umím si to jako naordinovat, že jako hmm. o, mě zajímá, jestli jsem jako chcípák, anebo jako mám toho bojovníka, protože ho potřebuji někdy taky voky sličit, protože jsem tak jako, o, jo, jsme dřív měli nějaké, nevím, dvoufázové tréninky a teďka prostě se tady protáhnu u nás prostě na vnížku, tak říkám, hele, pojď. jako ještě furt jezdím na soustředění jako s těma borcema a takhle, tak když taky někdo v létě ke mně přijde, mu 17 a takhle mě chytne za nějaký špiček, jde pan trenér, co? No dej si dvě kola, Robin. <laughs> <laughs> ne, tak má to víc jako motivací a rovin, jako baví mě být ve formě, je mi 43, tak až mi bude 70, třeba by já nebudu. Teď můžu, tak dělám. Čím nejméně komfortu, tím vděčnější. Jo, jako do určitý Protože to míry. já taky praktiku a baví mě to. Jo, jo, jo. Je zajímavý to odpírání. Hele, já jsem třeba, mi říkají chlapi, mě to nebaví s to mojí bábovkou doma už. Říkám, jak bylo jste spolu? Sedm let. Říkám, už jsme všechno zkusili, je dobrý. Já bych chtěl nějaký čerstvý maso. Já říkám, to si jako... Ty mi pak chodí plakat tyhle ty, na uh, to říkám, jo, dobrý, tak jste přešlápli, jste taky s tím něco dělat. Ale tyhle ty lidi, kteří jako fňukají, že ten jako sex není ona, říkám, tak si dej půst. A říkám, jak jako, Úplně škrtní porno, to úplně jako doporučuju, jako že nebudeš dělat, že nehoníš. A s ní můžeš se do toho pustit, ale nebudeš mít stejný orgasmus, ale můžete si to dělat kdykoliv, ale ty nestříkáš. Ty vole, to je ti říkám, že za 14 dní jenom se dotkne palce tvýho nohy. a si bojně, bojně, to a královna, královna ocenění, ty vole. Ti jenom tak jako, jen tak štrejchne ty vole opinu a ty, ha, natočte se mnou, Rozumarko, přijeď, vole. To je, jako, to je tak super, ale to, a ty, jak říká Lavin, že prostě, a to tě odmění, ale jak hluboce se, se jako potopíš do toho nekomfortu, tak tolik tě to jako vystřelí pak do světla, že lidem se nechce. On říká, já chodím ale kadit i s mobilem, my jsme tam 15 minut s mobilem, já mám klid od dětí, kávičku, já tam dám všechno, ty vole, u nás. Říkám, no, tak zkus třeba den bez mobilu, to nej, to bych se... To... Samozřejmě jsou tam porodní bolesti toho, hmm. když si to jako odmítneš, ale pak ta extáze, když rohlíky, tohle, pohlazení, to úplně, uh, Ježíši, já jsem asi neměl nikdy sex, to je skvělý. To je, to, je, to, je, to, je, to je s tím dopaminem. Já jsem o tom taky jako poslouchal Aha. něco od Huberman, nějaký podcast a, a, tam přesně o těch věcech mluví. No, ale jak je samozřejmě jednoduchý, že když zrovna na to, na něco, na cokoliv chuť máš, tak dneska to je právě ono, že dneska je to jako extrémně přístupný, že, že hmm. prakticky kdokoliv můžeš mít skoro všechno. Že? No a ta instantní doba dělá to, že vlastně paradoxně pak jsme jako nespokojení, protože nemusíš vydat úsilí tohle. No, všechny, všechno by chutnalo, jako báječně, kdyby tam bylo trochu jako e, ty nedostupnosti zasloužit, zamákat, odepřít, ty vole, ty vanilkový zmrzliny pak chutnají úplně jak poprvý, jako. mm -hmm. No? Ono se tak nějak říká, ne? nebo že to bylo, že, že... Taková ta práce, v a teď nemám to je nějaké určitě jako hrozně jako hezky řečené kvót, ale takový to, že ta práce v té tělocvičně vlastně tě jako osvobozuje že ve, ve finále, že ti to udělá tu svobodu v té hlavě, že, že víš, že tam umíš jít po každý, každý ten den, nějak si to jako odmakat a pak víš, jako, že, že už nic není jako zase takový problém, jako když na něco narazíš. nemám nevím to říct, jo, jako jsou jo, ale větě. To. jo, super, souhlas. Jenom v objevu takový fenomén jako doby těchto těch jako borců, co si jako takhle společně dáváme ty výlety do toho nekomfortu. Že pak existuje něco jako pseudo nekomfort. Aha. Jo. Ty, jsi jo. Si ty jsi zvyklý si dát kolečko na ty jsi zvyklý si dát dní půst. Ale vlastně to už není nekomfort vlastně si v tom dobře. Hmm. Lezeš do té studený kádě a uu, pak ty lidi dávají na Instagram zase ty videjka, 17, ten, 17, 17, to tam 17, běží, půl minuty. na to jsem byl jako ta a ne, <laughs> víš, to není tvůj nekomfort. Tvůj nekomfort Pavla Morice je, kdyby vylez před svých 400 lidí, kde mám publikum vzal kytaru a začal zpívat vole písničku od Galagota Gota nebo někde. Hmm. Už hmm. je moc zpívat neumím, to mě teprve čeká tak tam bych se opotil a trošku vole žlutý v kalotách, tak by to bylo. Ale ne, že vole, tak si nejde se navíc a já uh, zvenku vypadám jako King Kong, který se vydává a překonává sám sebe, ale ty místa jsou pak jinde. Pak je to o tom jenom položit svým mě třeba otázku. Víš? Nebo v tom přátelství vyjádřit někomu, že ho máš fakt jako rád, aby v té obnaženosti nevíš, co řekne, co, jak to bude, nebude. To, to jsou jako místa, nebo být sám, bejt sám právě bez nějakých hejbátek. To znamená, bylo by dobrý, nebo lidem radím, ať mají nějakou červenou kontrolku, která udělá, že ty víš, pip, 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 že teď jsem v nekomfortu. Ne pseudo, jako, že mm. teď je trošku těžký, je tu zima, že chlapci. Ne, teď tam jsem a teďka, uh, co s tím, když tam jsem. Kdy jsi uvědomil, že, že ten tvůj mozek se musí občas jako nudit? Ty jo, tohle je otázka, kterou, když se, já jsem si vlastně neuvědomil asi do doteď, dokud jsi mi nepoložil po první tuhle otázku, okay. že by můj mozek, se jako nějak nudil. Vím asi, kam míříš, ale vlastně spíš tohle je moje životní téma. Jak jako se hluboce uvolnit a nechat bejt. Já jsem taky jako výkonový, já furt tvořím a tohle. A vždycky jdeme s Anit někde na procházce a ona si podívá na mě. Ty zazjedeš. jedeš, víš. A já, vole, tohle, vize, uděláme prezentace odvážných. Jako víš, někdy jako, ona mi zachraňuje život někdy. Já jdu ten svůj trénink, ona se někde jako přidá. A ona má, víte, co chlapi udělá uprostřed toho tréninku? jak je drzá? Ona si třeba utrhne nějaký pampelišky a jde dát oslíkovi, který ho tam máme, tam u nás. A jde, no, hele, je, je, mu chutná nejvíc to mlíčí, viděl jsi to? A já opět, opět ten nacista z toho tábora. pocen, máme tady, ještě to děláš, ty panák. A, a, pak se jako zachytím, že říkám, tohle ti Pavle, teď drž hubu a dívej se, že on, tenhle ženský princip ti teďka zachrání život, protože se otevře to okno a najednou vidíš, Aha, tak ona si, ona je takhle svobodná, ona si může dovolit teď uprostřed tréninku dát pampelišku oslíkovi, pohladit do a jde dál. Hmm. Já jsem na něj zacítil nějakou fotrovskou ruku, jako dělej, teď to nemáš hotový, nemůžeš teď jako polevit uprostřed. To jsou všechno ty soukromé hmm. metrixy, že ten kód je takhle a takhle prostě. No. Když máš takhle někoho, který tě učí, že něco, co si myslíš, že je nemožný, je možný asi mm -hmm. pro někoho. Zkoušíš třeba některých věcech sám hledat, nebo třeba i když koučuješ, jak těm lidem ukázat, že to, co si mysleli, že jsme to trošku načeli, mm -hmm. je, co, je, co je jako nemožné, čeho jako asi možná nedosáhnou, nebo je těžký dosáhnout, že to ve skutečnosti možný je. Já se na to specializujeme. Já ty lidi při, já jim vytvářím a hlavně v tom tréninkovém prostředí nějakým jako slabším jako dětem, vytvářím někdy podmínky, že je nachytávám u toho, že se to podařilo. Hmm. To znamená, nevím, tlustý chlapeček, vezmu si ho takhle solo na soustředění a kopne mi do lapy, to je taková ta, jak se to kope na těch, Jedna, dva, tři, čárku mu vždycky po desítkách, půl hodin tam, no už nemůžu, a pojď ještě, si pět, ještě pět, ještě pět, ještě sedm, A za půl hodinu mu ukážu, bylo to 600 kopů, Honzíku, 600. A teď on, to ne, to není možný, to ne, to, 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 to se brání a říkám, ale viděl že jsem čárkoval po desíti a teď to můžeme spočítat. To, ne, to, si něco musel na no, to úplně, jako, že oni se tak jsou někdy v tom lůzoroství nalouhovaný, že vlastně se, když se potkají s tou svojí schopností, tak jsou až vlastně někde bolaví, protože oni žili v tom svém mindsetu, v tom, že jsou jako slabí a chudáci. A hmm. Najednou že že lež, se vlastně to zabolí někdy, ten, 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 ten náraz. Já vám to lidi jako různě, je nachytávám a vytvářím podmínky, aby viděli, že to zvládnou. Paní mi, promiň, no, pani paní říkala, je na jednom workshopu měli oběhnout rybníky jo? a byla tam prostě, nevím, bylo jí 65, měla fakt jako výraznější nadváhu a říkala, já to jen půjdu, já už totiž běhat nemůžu. Aha, a proč? Já už to nedokážu. Okay. Byla tam s dcerou, jsem vzal tu dceru a říkám, kdybych ji teďka Jestli to nevoběhnete, ustřel hlavu a že se to stane, běžela byste? Samozřejmě, že bych běžela. A rozeběhla se. A s Brekem, protože, protože se to v ní rodilo v tu chvíli, hmm. to oběhla. A pak plakala a říkala, že prostě, já nevím, 30 let neběžela, že hmm. si myslela, že to nikdy neto. A jenom. Hmm. Je to tam, je všude, jenom máš horký tlačítko. To mi někdo říká, já nemůžu z té postele, já fakt nemůžu, já mám nějakou nemoc, vole, narkolepsii, já nevím, vole. Hele, objevil by se tam divoký čokl v té místnosti a on za deset, ty vole, za pikosekundu by byl na těch trámech tady u vás nahoře. Hmm. Tam je totiž ten fenomen toho, že ten plazí mozek, tam prostě ten nejstarší, Když se vypnou okruhy takového toho hm, pana ředitele, který zná všechny své schopnosti, vypnou se ty pojistky, tak ty se napojíš na to zvíře a ono ti zmizí ta myšlenka, že to nedokážeš nebo není možný. Hmm. Normálně tam si to jsou tlustí lidi, což pláhali po stromech jako místní domoroci <laughs> a byli tam, ty vole. A najednou, ježišmarja. Je, jako jeden z rekordů je, že vlastně hoří, hořící nějaký, nevím, někde hořelo prostě v Americe nějaký hotýlek, ženská s kojencem, úplně 15 minut vysela na jedné ruce v druhý kojence, než přijeli ty hasiči. Hmm. Jako profi horolesci to zkoušeli a jako byli hořký. To dělá ten kortizol právě. Ten adrenalin a to jde všechno. My jsme, ten koktejl, se vyplaví, tak za sebe dostaneš takový věc, jak ty to. Je to jo, jo. všude, prostě celý internet. Když ty příběhy najdeš starých lidí, co táhli svý děti, prostě dospělýho syna 8 kilometrů ve sněhu, prostě jenom na zádech, to tam prostě je. Ten put přežití, to zvíře má obrovskou energii. A my se snažíme někdy v tom sportu pozvat to zvíře, hmm. aby jsme vypli ty pojistky a oni to dali do toho výkonu. Ale to je zase. Jiný příběh. Já jsem totiž, mě, to teďko došlo, jsem to tady jako chtěl nechat doříct, ale mě to vlastně došlo, ty jsi zmiňoval ty děti. Ty vlastně pracuješ s dětma i s dospělejma. Mm -hmm. A ono asi, tak jak jsi to popisoval, tak vlastně ten dospělý jenom to dítě, který je o pár let starší. Ale mě by zajímalo, jestli na kterých jako na, na které té skupině si to tak jako trénuješ tyhle ty principy, nebo na, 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 se kterou se jako líp, asi jako vím, ale se kterou se jako líp pracuje, nebo, nebo která je těžší, jestli tam jsou nějaké odlišnosti? Uh, tak ty lidi, co chodí ke mně na ty terapie a ty sezení, tak ty mají jako srovnáno, že většinou vědí, co jim chybí, nebo že jsou někde ztracený a ten a jsou jako otevřený a řeknou si o to tím, že tam najednou sedí v tom jim křesílku a platí za to a přijdou ze svého času, tak vidím, že to je jako daň, že mám zájem. ty děti takhle na ty sezení nechodí, ty mám na tom tréninku, a když je vidím, že jsou nějaký zavřený, tak se musíš trochu doptat a tohle. Takže z některých to leze jak skupatý deky, ale ty dospělí už přijdou vlastně nějak jako nastavený. A chtěl jsem říct, že to je jenom to, ta tvoje dobrá otázka, jak se z lidí dostane to, čemu, hmm že se to nedělá jenom skrz ty výkonové věci, ale že jsou to právě někdy úplně jako jemnosti. Já se třeba lidi ptám na otázku, že oni koukají, jestli jsem se jako nezbláznil. Ptám se jich třeba, proč pracují. Oni tak to... Pavle, nevím, jestli jsem tady dobře, ale tak všichni musíme nějak pracovat, nebo já se chci nějak, já chci nějak žít, ne? Na tuhle otázku každý odpoví jinak. Každý řekne jinak, byť to asi míří podobným směrem. Hmm, hmm. A říkám, tak za to nějak žít, ty nějak platíš, že se nějak chováš. A když se zeptám třeba lidí, co chtějí udělat se svým zbývajícím časem, kterým zbývá, o nějak zbyv, jako říkám, no, každou vteřinu tvýho života se přibližuješ konci. Vteřinu. Pustím takhle ty stopky a deset vteřin a říkám, ty jsou nevratný. Kámo, ty jsme tady projebali čuměním do displeje. <laughs> tak některým to šlápne, že úplně, počkej, tak to já bych se, tak to asi tomu dědovi omluvím, nebo já zavolám té sestřenici, s kterou jsme teď pět let už taky karanténě. Jakože to je někde jenom, to, co vůbec není možný. Ne, nikdy. Tohle, tohle podělal a pak jenom, co kdyby měla rakovinu. Tak já, to, to já nevím, jestli. To jsou jako malé věci, kdy ty lidi jenom natočíš jim to zrcaví, jako trochu jinak, jim to tak trochu jako zasvítí do obliče a oni najednou to srdce... je no, počkej, to třeba možná, víš? Nebo se ptám jenom takhle, když ti lidi říkají, jak to nejde a co by se stalo. A říkám, co by se stalo, ale kdyby to šlo, tak to úplně vidíš ten mindfuck, že oni jak šlo? A říkám, no, jestli dostal dvojku, nebo kdyby tamhle, nebo kdyby ona se srovnala, kdyby přestal pít, kdyby tě už neuhodil. Jenom se ptám, pojďme proskoumat ten scénář, i ne ten od Tarantina, ten víme, jak vypadá, mm -hmm. ale tady od Fera Fenyče, boď. To je prostě. A někdy také sedíme a je to jako jemný a jenom někam necháš. Jenom někoho oceníš, to jsou úplně vteřiny, jako doteky takové jako lásky a ty lidi úplně jako se dostanou do nějakého flow vnitřního. Ale jenom, od ten, tak by to možná šlo. A to je magic, když se to stane. Na tom jedu. To miluji, když těm lidem to šlápne. A pomůže jim to. To je fakt super. Já vždycky na mě na Facebooku je možná to vyskakuje i na vás, taková reklama. jestli jste to viděli taky jako zavěsíš si to na zeď, tak jako obrázek, taková tabulka. A tam si každý den zeškrtneš den možná možná je to týden v životě, ne, ale tím, jak to vidíš jako nakreslený, si to, to není úplně jako to. A vem si, jako to, kolik máš za život, máš třeba 30 tisíc dnů, že jo, v průměru třeba. No má kolik je průměru. Já myslím, že ta knížka se má 4 tisíce týdnů, nebo tak nějak, ne? No, Slyšel jako... jsem ze A máš 365 dní. v já, roce k, 10 let je 3600, 100 let by bylo 36 tisíc hodin. Dobře, řekněme 30 tisíc uh, dnů, sorry, pardon, 30 tisíc dnů v životě. A teď jako, já nevím, mě je 35, tak to už mám nějaký v prdele a tak třeba, nevím, 10 000 prdely. 32%. A no, to, to, když to dobře dopadne 100 let, jako jo, nebo 90. A tak máš třetinu v prdele teďko. Kolik znáš svých příbuzných, kterým je 100? No, tako, my jsme měli docela v rodině hodně. Babičce teďko bude za měsíc 90. Skvědý. A mm. strajdové byly všichni 93, 95. Tak, tak jako myslím, genetická je, klovo, klika, no. super, bez jako, Z té strany jo, z té druhé to bylo tragické, tragický, ale mm. jako, Uh, ale je fakt jako, že ne úplně každý tam dosáhne. Ale je, jako lepší, když... je lepší počítat s minimem. Dobře, ne? tak mám počet průměr jako 82, ne? Lavině. Já ne. jsem <laughs> s dětmi udělal pokus. s <laughs> <Google>, ne? S <laughs> to byl fakt jako dobrý pokus, ten takový. Říkám, seděli jsme na konci tréninku, vždycky máme nějaký osobní rozvoj na konci. A říkám, máte posledních pět minut života. Pět minut. Není mobil, jsme tady spolu. Pět minut. A fakt jsme jako zhostla atmosféra, co to tak jako dobře uved, 14 až 16 věk. Hmm. Co uděláš? Já, já si tady už jenom lehnu a počkám. OK, co uděláš ty? Já obejmu Honzu, protože je fakt dobrý, jako kluka super, jsme vždycky měli spolu sparring. Tak takhle se tam střídali ty odpovědi. Tak jsem to jako odlehčil a říkám, hele, odlehčil, to je taky dobrý. Říkám, máte půl roku, není pět, máte půl roku. A oni úplně, mrdám školu, nic, ty vole, tohle, <laughs> neptám se matky, balím na vejkem, zkusím všech co je možné. Tohle to prostě je úplně jako dobrodružství. Jedu stopem, vole, do Portugalska. Vy se rozvohnili prostě, jo. E, dospělým jsem to dal taky potom a oni taky, kašlu na šéfa, půl roku mám vatu, vydržíme, jedeme bomby, jo. Hmm. A teď přišlo finále. Já říkám, uh, co jste měli tři roky a dospělý, ty vole... A říkám, počkej, jako tři rok. No, to se nemůže vystrat na tu práci, to mi ne, to... A byli smutný. Hmm. Ty jsi jim dali jako víc času, ale vlastně oni byli nešťastní, že vlastně se nemůžou teď vystrat tu práci, protože to zase, vole, to bych měl pod mostem, to byl blbý. Takže musím ještě chodit do háku, protože... Že to úplně, že vlastně těch šest měsíců byla zajímavá doba, jako na to užívání, ale tři roky už bylo to. a Pět minut zase bylo na hovno, to nic, co řekneš, ahoj, bylo to skvělý. Hmm. A tak jako nacházet někdy s lidmi ten čas, kdy tě to trochu jako aktivuje, protože ten cháron ti jako jednou řekne, tak tohle jsme nestihli, to si den příště, tohle tě bude možná mrzet, že jsi neochutnal. No. Good. Co dáváte ty dobrý otázky. Dání někdy... recykláty, ty vole, mám jo, z toho radost, no super. Měl jsi někdy nějakou zkušenost, že jsi, že jsi byl jako na okraji, jsi, že jsi zažil, já nevím, ty vole, že jsi myslel, že teď to možná skončí? Jo, jsem jo. se topil na Krétě ve vlnách. A už jsem se na to fakt chtěl vysrat. To přišli tak obří vlny. Okay. Já jsem viděl uh, toho trenéra tajského boxu, kterým kterým jsme dělali semináře. On se houpal, on byl potápět a houpal se na těch vlnách vzadu, kde se to ještě netočí, do toho surfářského. Sr. Koliký byl, jenom hmm. bych? To jo, to je 2014 rok, 2014. Okay, takže tak tak si zažil druhý život, dá se říct. Hele, no, jako uh, nebylo to úplně takový to světlo, tunel, to možná by musel být jinak, ale já jsem jako plaval zpátky, když už mi, jako chvilku jsem se vozil, pak jsem říkal, už mě nějak blbě, cítím se nějaký stresík, jsem měl v těle, tak říkám, začal jsem plavat, no a přišli ty surfařský, ale ty tam nikdy nebyly, ty byly snad jenom pro mě. Mm -hmm. Tak to začalo to, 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 je buben, to, já jsem stál úplně křeček, jak jsem se z toho chtěl dostat, já jsem hrozně se jako vypsychoval, mm. hrozně mi to nandalo a já jsem nemohl ani doplavat na ten břeh, furt mě to topilo. A jak jsem plaval, tak jsem začal ten pocit, jak mě ten cháron jenom tak pošimral a říkal, jako je to možné, úplně jen takový pocit, jenom. Uf. Můžem. A já na vteřinu jsem jako pohled, říkám, tak já na to seru, protože už to hrozně bolelo. To jsem nezažil za leta toho sportu, ten hmm. pocit. Hmm. Že makáš a furt ti to dává, že nic, nic. A pak ještě povedl, poslední nějaký zbytky, vole, nějakýho štěně, to je tak ještě trochu čubičku, pojď, vole. <laughs> jsem tam něco vyhrál, oni pak vytáhli. Ale já jsem nemohl chodit, oni mě táhli z té vody, oni si mysleli, že to je prdel a že to dávám. Jo. Já jsem, jako takhle mě táhli nohy, že jsem měl v písku, že jsem nemohl chodit po nohách, jak jsem se vyčerpal. Hmm. To bylo, to trvalo tři minuty celý ta akce. Hmm. Dvě, tři minuty. Vindanej. Den se mnou bylo tak jako divně. Jako nezajímá tě, kolik máš na účti, a jestli jako si odepsal paní na mail, co si stěžovala, že... Jako no, no. A něco v tobě takového prastarýho se jako znovu skládá dohromady. No tak to... Pak jsem chvilku měl pocit, že když se potopím pod hladinu, že mi to nedělá dobře, jako v bazénu, v brouzdališti. Pocit hmm. vody nad hlavou byl divný. A se to oprášilo. Takže Jasně, to podobně. No. Ale to jsem to jsem byl rovnou na surfu chytlo mě to teda jako úmyslně, ale no, to je no. fakt jako ty to to mě se to stalo taky, já jsem byl pod vodou a já to možná možná minuta jako Ale nedošel jsem tak daleko, že bych si říkal jako, že už jako jako že tě to nenapal, Ne, vlastně ne hod... že už bych se jako úplně vyčerpal, hmm. protože tam je ta poučka, nevím, jestli to je poučka, ale prostě jsem říkal, no nesmím, ne, nesmím se snažit to překonat, musím, musím mm, jako to v tu no. no. A já, já jsem byl v, tý, v tom bubnutý pračky a teď to se mnou jelo a já si a furt přemýšlel, no ty, furt to nepouští ty volé, jako, furt mě to nechce jako furt, mm -hmm. seš, tam furt se točíš, ne? A, a už jsem říkal, já už musím být, to, to už narazeno těch šutrů ne, na, na tom mm -hmm. pobřeží, to není možný. A furt jsem jel a já říkal, vole, to už je, začíná být blbě, jako, už no. mi začíná docházet dech a to jsem měl štěstí, že když mě to sejmolo, tak jsem se ještě stihnul hodně nadechnout. Mm -hmm ale už to bylo jako dlouhý a už jsem říkal, ty vole, to je blbý, no. A pak, a pak mě to asi po minutě mě to vyplevlo a už, ten, už ta síla nebyla taková a najednou mě to vyplavilo někde bokem tý, toho uh -huh. hlavního proudu. A teď jsem byl ještě asi 10 metrů pod, pod hladinou. Jako, ale naštěstí, že jsem viděl, že nesmím s tím bojovat, tak jsem jako vyplaval. Uh -huh. Ale bylo to jako za 5 minut 12. No. Uh -huh. voda učitel. Jsi taky stalo teda jednou ve vodě, ty, vod, ale to nebylo to, jako, že bych u toho měl jako umřít. Spíš uh -huh. jako blbá náhoda, že... Uh -huh. Já jsem šel po hladině moře v Ázii, že plaval teda, nebo šel jsem a furt jsem měl nohy po kolena, že jo. A už mě to sralo, jsem měl potápěcký brýle jako v ruce, že jo? Jsem si to chtěl jako šnorochlovat. Jsem se potopil, jsem asi dva metry. A tam byl takový ten sea snake, takový ten, že, že když na něj šlápneš, tak máš do Facebooková, no prostě. Mm -hmm. A já bych na mé na něj reálně šlápnul, kdybych jako ušel ještě třeba dva kroky. Tak jsem se otočil, běžel jsem jak Ježíš po hladině, a jako pak už jsem jako nestoupil do té vody, asi dalších 14, dní, že? No. jel jsem domů bez koupání. Ale byl to ten moment pro tebe, kdy, kdy jsi se jako uvědomil, že máš vlastně jenom jeden život? Nebyl. nebyl. To se s tím nespojilo. Hledal jsem v sobě tuhle tu romantickou věc z těch filmů, kterou tam vždycky ty hrdinové sdílejí, hmm. nebo i na život v těch příbězích, ale já jsem to neměl. Ale zažil jsem ten pocit, že jsem se normálně na, na té lopatě, na tu vteřinu, jako podřekám seru na to. <laughs> to. Bylo zajímavé, že jako. Já nemám jako vyřežený strach ze smrti, že, že že to. Nebo je rozdíl pro mě smrt a umírání. Já jsem nějaký komnaty otevřel hmm. skrz to Peru a takhle, jakože to není, že když tady jako končím, že jako z toho mít nějakou hysterii, hmm. ale... Jako, jako ta bolest, co umí vyprodukovat život, to utrpení a že v tom umí být kreativec, tak s tím mám někdy jako ve vyšších patrech téma. Jakože hmm. jako, to, co lidi sobě umí udělat a jaký přijde, tak to někdy tě jako zamrazí. Jo, jako co, jak lidi jako mučili nebo do jakých konstelací to, takže někdy mě jako poleká vnitřně, jak moc je kreativní život směrem do toho utrpení, no tohle. To mě dělá nějakou vnitřní nepohodu někdy, když něco zaslechnu, zavnímám. Nevím, jestli jste třeba viděli v DVTV, že prodala ta ženská uh, síti pedofilem svoji dceru v pěti letech. Ty kráho, A jde? od pěti do deseti let uh, vlastně se na ní vystýral 300 jako chlapů, kteří se šli ve významných nějakých pseudoklubech jako bavit, protože to je smetánka a takový ty exkluzivní mm -hmm. sračky. Takže to, co se mě vždycky, jako jsem citlivý, jako, tak uh, to jsou jako velké věci. Že, takže vlastně spíš někdy že zažiješ, když se dostaneš v myšlenkách někam, jak jsi jako někdy červík a jedno co to, je, jako když se tě někdo vezme nebo něco, tak jak, jseš, jak jsi jako trochu bezbranej někde. Mm. Takže, ale nestalo se mi prostě v těch vanách tenhle ten moment, že jsem toto. Ale já jsem se na to, když jsem to říkal, že jsem, jsem myslel, že se ti možná něco takového to, protože teď jsem si vybavil, že se mi to stalo jednou v letadle a to bylo jenom jako blbý turbulence, jo, ale člověk jako, jak nevíš, neví, no nemá to pod kontrolou, tak tam jsme seděli, jenom to spadlo prostě, nevím, kolik stovek metrů, to A já si říkal, no tak to je v prdeli, ty vole. A někde ještě, ne, nevím, nad Filipína, nebo nějakou takovou prdelí, že si člověk řekl, no, tak to jsem v píči, že? A, ale to bylo takový blbý pocit. A všichni a v tom letadle úplně ticho. Hmm. Jo, celou tam někdo jako něco to a nejenom úplně ticho. A puka lidí to pak začala blejt, ale, ale, já jsem si, ale co mě na tom překvapilo, že v tom okamžiku jsem si říkal, no, tak to je konec. A překvapilo mě na tom to, že, že jsem si řekl, tak to nebylo tak špatný. To je super. To nebylo špatný, bylo to krátký, ale dobrý. No. A jakože jsem to jako přijal v tu chvíli to je magic, a to mě, ale... to, mě, to mě jako na to nejvíc překvapilo. Byl překvapenej sám, že ti to nabídlo to nitro. Jo, jo hmm. a že, že to byla vlastně jako první myšlenka, která mě napadla, jo. Ani jsem jako nepřemýšlel, jestli vůbec se něco jako děje, jako ček jako se snaží být v klidu, ale, ale tohle, tohle tak mě jako na tom překvapilo. To je vizitka, že žiješ dobrý život. Ty vole. Super, Aha, super, super, super. <laughs> máš nějaký, máš nějaký rady pro lidi, kteří třeba nebo nějaký typ, který pro lidi, kteří třeba jako hledají nějakou změnu nebo jim něco ve svém životě jako nesedí a chtěli by to změnit, ale ne, nemůžou třeba v sobě najít tu odvahu nebo něco takového. No. Předpokládám, že se taky má asi lidma setkávat no, než, právě, než že, hm, jiný lidi. Nahodit ten řemen a zapnout tu baterku, to je prostě, jako, to je prostě fakt alchymie někdy. U těch lidí, co jsou jako povypínaný, a musí začínat fakt, jako si vlastně přiznat to místo skutečně, kde jsou, což není jako, to už je taky jako někdy velký, že si jako přiznají opravdu, kde v tom životě, v jakém blátě jsou a teďka jim nadizajnovat ten první malý krůček, malinký, který víš, musíš to udělat tak, že ho zvládnou, vyprovokovat v nich tu chuť, no a to je někdy jako spíš se mi to jako daří, ale jsou lidi, kteří když mají třeba nějak patologicky, už jsou jako střelený, že hele, nekonec. Neumím, nevím. Hmm. Fakt jako chápu, já teda za, jako zamedikovat je pro mě to poslední hmm. v tom mým jako jo, pojetí. Vždycky jako zkoušet ty svý, jako to, ale že chápu, že pro některé místa to má smysl. Třeba velký jako rodinný tragédie, že ten chlapík jako odejde hned, jako ty pek je a najednou prostě odpoledne ten táta jako jenom umře u bazénu, jenom jako infarkt. A to bude 22 a jako. Jako, nevíš, co si jako vůbec mm. ani kdo, jako to bude dobrý, No, teď to jako, to, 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 mm. pro některé lidi jsou takový rány, že prostě chápu, že ta medikace třeba za, na nějaký čas může něco to, ale ať si na to ty lidi jako nezvyknou, nebo ať fakt, jaký kombo. No, tady je těžký, mm. já vůbec jako jsem jako opatrný, vždycky jako něco, protože lidi jsou různě si to vysvětlení, no Moritz říkal, nebo to je paušál, ne, ale jako, že, že by to mělo být jako jako kombo, no, prostě, takže velký tragédie, kde jsou spadly ty řemeny, tak je tam taková ta zoufala, pak nic, že nechtějí, tak to je jako to, ale těchto případů je spíš jako míň v týmní praxi, jakože to, ale když se objeví, tak je to delikátní prácička, no. Učej se jako znovu, znovu chodit, jako malý věci, vlastně malý, vlastně, aby se vůbec udrželi, že si dají tu snídani, dají hmm. si kafe, Rozhodně je nechceš nějak rozhulákat, že tak půjdem na workshop, kde budem říkat jenom ano, to jsou prostě. Vždycky, když jim ukážeš ten výhled to, tak je jenom jako, jenom je znovu zabolí, prostě, že víš, tohle nikdy nedám, to nemůžu hmm. prostě hmm. jako to. Stane se ti někdy, že, že se třeba potká s někým, kdo o tebe potřebuje pomoct a, a, ty jako si říkáš, ty vole, to je voříšek, jako, jo. že sám nad tím musíš nějakou dobu přemýšlet, jaký vůbec volit postup třeba. Za ty jo, 14 let té praxe s těma lidma takhle jsem měl třeba tři, mám tři takhle historický lidi, s kterýma jsem fakt říkal po půl roce, na co se vyseru, to nejde. To nedokážu, to neumím, tam se nespolupracuje, tam není slyšet. Lidi, kteří ztrácejí, ty se na něco zeptáš a oni ti i hned začnou mluvit o něčem jiným. Hmm. Poruchy pozornosti, jo, takže ty vlastně ho ne, někam ho směřuješ, ale on, no a to ještě jednou jakoby v IKE a teď on, to posloucháš, že nechceš někdy, chceš, aby teda vyjádřil, hledáš tom tu pointu a to bylo k hovnu. Ty vole. Takže nějaké zkoušky, že, že, že to, nebo lidi, kteří jsou fakt, já dělám taky jako párový terapie, tak vidím jako lidi, kteří jsou fakt jako na, na, hraně, že to už jako končí, že jsou jako nasraný, něco si udělali tohle. A oni přijdou a že teda poslední možnost je tam pověsit do toho prostoru, že ta poslední možnost, já prostě se serem na to. Tak ti dají trošku tý z zodpovědnosti, říkám, hele, počkej, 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 to není ale úplně moje. Já udělám maximum zdraví, ale teď vy. No, a říká, a říká si, a vidíš, že to je seriál, že to není, že teď mu hodíš, a on, hmm. jo, on prostě, je to hezký aha, moment, dobře, tak příště už budem šťastný. <laughs> Takže vlastně oni dělají takových těch tisíc puclí rozmrdaných na ten stolek a začínáme skládat. Najdi první okraj a ty, ty vole, no dobře. Če někdo je už má třeba půlku postavenou, jen to tak dopinkáš. Hmm. No, tak s těma lidma nejvíc, jako ty zneužívaný třeba jako lidi, to je jako pruser prostě. Hmm. I ta tématika jako těch holek a těch žen, a když se to je děje v té rodině, to je průser prostě. Hmm. To se jako děje a děje se to jako ve velkým. To je jako neuvěřitelný, to jako vůbec nedokážu pochopit. No to je prostě blbý, no. To je blbý, ale pak vidíš, že vlastně v, jako příběhy těch, který to dělají, no, je, to, je to průšvih a vůbec já vlastně učím ty lidi jako mluvit nejdřív, oni se učej mluvit o tom že nejsou odsouzený, že můžou, že jako trapný, jako nemusí se za to jakoby stydět, ale to někomu řekneš, neboj se hádu, hmm. ale že učíš, že to je jako OK, má to nějaký kontext tohle. A je to pomalá rehabilitace té věci. Ona nebo on se jako učí vlastně v bezpečném prostoru mluvit o těch největších těžkostech. S ambicí ne, že se to dneska vyřeší, ale se vůbec učí vyslovit tu věc. Podívat se tím směrem, podívat se jenom tím směrem, vůbec nic, ani jenom se učit, otočit hlavu tím směrem, kde to bylo. Uf, velký. Takže fakt pomalá práce, citlivá. Když máš někoho, kdo ti umí velmi citlivě a uctivě naslouchat, už je to medicína. To je medicína. Hmm. To je velký. Takže oříšky znám, no. O to více, když nějaký oříšek pukne ků, a najednou Ježíš, tak to je, je posvátný prostě. To se teda tady se srdcem Pavla pochválíme a někdy fakt Pochváláme hodně do, no, a, a, dojímáme, protože prostě to, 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 je hezký. Vrácha zmiňoval ty lidi, který, který byli pro tebe ten voříšek, že jo. Hmm. Máš zase naopak třeba postup, který můžeš aplikovat třeba na 90% lidí a víš, že to bude plus minus fungovat? Jo, třeba, já jsem myslel, že máš nakročeno ještě do jiný otázky a to tvoje je jako super, ale já jsem myslel, že... Tak si, ty... tak si, tak si polož tu svůj. Já... Když přijde někdo, kde je jako peckově vyladěný a ty jenom se s tím jako oliváčem, s tou jednou kapkou do toho stroje a ono tíš, tíš, tíš. a celý se to rozjede a ten tíš, tíš. a začne to celý šlapat. Tak to je jako magic. Hmm. A ještě jedna věc je, že mám takového talentovaného jako uh, on už není jako aktivní sportovec, teď mu je 30 a znám od sedmi let. Jo? mistr Republiky, všechno se s ním prošel spoustu roků, tohle. Já si pamatuju, jak on mě rozbrečel na jednom soustředění, už tam pomáhal jako asistent. On udělal nějaký, nevím, pohyb, postoj, kobdo něčeho a řekl: Já si proděl země. Říkal: Tak co, Pavle? Opravil bys na tom, je na tom něco? A já jsem na ně koukal a rozbrečel jsem se proto, že už nebylo co. <laughs> Pavel už byl navíc tam. Hmm. A jsem najednou byl rád za všechny ty dřeváky a oříšky a polena protože díky nim já mám tu práci a tu vizi a můžu pomáhat, ale když je někdo hotovej, víš, tak, tak je to, tak najednou se taková prázdnota, ale i radost byla. No a k tomu, co jsi říkal, jak, co se dá aplikovat, jako to. no vlastně ty paušální recepty, kdybyste to jako zaměřil, jako paušální recept, jako na co, jako na zhubnout, nebo na víc si věřit, víš, a, ale jako hrozně mě probuděla probudila ta, jestli, jsem myslel, že míříš na to, když máš takový ty talenty, jako. Hmm. ten kluk byl jako úžasný v tom, že na tréninku třeba on přišel na konci, zatahal mě za, za to kimono a říkal, hele, já nechci na konci tréninku hrát ty hry, tu vyběnu a ten fotbal. A jsme je koukal, všichni se na to těšili celý trénink. A on, já jsem tady kvůli karate. Hmm. Koukal do těch malých modrých vůčí prostě. Já chci jako trénovat. Takový... Hmm. A všechno, co jsem ukázal, vždycky ho hned zopakoval. Byl takový, Říká, že to není možné, on všechno jako chápe, je dobrý, vlastně. tak to jsou to. Tak, ale ta škála je samozřejmě od oříšku po talenty. Ono to možná je souvisí třeba s těma psychedelikama, jo? protože v momentě, kdy člověk tak jako to třeba sám zažije, nebo mu to v něčem pomůže, nebo prostě, já nevím, má něco, nebo se o tom dozví, já nevím, a, a dojde, a vlastně mu dojde, že jako to, tomu má jako velký potenciál, třeba v něčem pomoct pro spou spoustu lidí, tak má jako potřebu to tak jako vykřičet ven, jako všem to říct, jo? To, to je přesně to, je jak vegani. jo? A, a, ale možná, že to, jak to celý popisuješ, tak to asi jako fakt není úplně pro každýho. Že jo? Není, no, není. Uh, spoustu věcí není pro každýho. Něco si dokonce do dovolu říct, že by bylo dobré, aby některý lidi něco i vynechali v rámci Kondice, kde jsou, nebo hmm. nějaký konstelace. Protože prostě hm, ty věci hm, můžou udělat v nějakém rozpoložení jako obrácenou službu. Prostě vidím, že to může něco udělat s tou psyché. Já nevím, jestli kdybych svým tátovi udělal jako dobrý houbový čaj, jestli by to jako, že fakt by se mohl třeba zbláznit, kdyby jako vlastně to jeho ego zažilo nějaký, jako víš, on by nevěděl, co má dělat, že se mu to zobrazuje jako jinak. Ale on to zažije jako. Zažije, no, ale vlastně já, tyhle ty věci jsou pro mě o nějaký jako dobrovolnosti a části, části jenom takový, hmm. že tě to buď volá, nebo trochu o tom jakoby víš, protože pro tu zkušenost, já jsem viděl, když lidi šli na zápas v karate jako připravení děti a bylo vidět, že bylo jasný, že dostanou do boudy. Ale jako věděli, že to asi tak nějak bude, než když někdo šel s cukrovou vatou a nebo mu ukous krokodýl nohu. Vole. Tak, hmm. Víš, jako ten extrém hmm. toho, když nejseš vůbec ready na tu zkušenost, jako jo. ale někdo si myslí, že hrozně si, hmm. tak vždycky říkám opatrně, tohle je tak individuální, že zlehka. je hmm. zlehka. Hmm. Já mám třeba fobie z hadů, jak jsi to zmínil. Uh, jak, by, jak se to má odnaučit? Jo, s tím pracuju. To, hm, kdybych ti teď ukázal fotku hada na mobilu z téhle tak, dám... tak mi to neudělá nic. Tak jsi okay. OK. Jo? N ne, ne, počkej, chci, chci říct já bych s tebou hledal to místo, kde ti to začne drnkat. Já jsem, já jsem to zkoušel když se jako překonat a, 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 u, nás v Mostě byl nějaký takový ten zoo klub nebo něco takového. A oni tam měl nějaký hrozný šep. Dopadlo to tak, že, jsem mi pomotal kolem ruky ten, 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 ten had, že? A tohle jsem jako, tohle jsem jako už jsem zažil tuhle tu situaci, vím, Aha. jaký to je, ale není mi to vůbec příjemný, jako nerad na něj koukám, nerad na něj, jako cokoliv jo. mám jako dočinění. A to teda nevypadá, že máš fobii, když jsi to, do tohohle šel? O, jsem malý. A dotknul by ses ho? Teďka? Jenom takhle. On by ležel a teď dělal mm -hmm. tak. A nerad, no. To znamená, že jo? No jo, ale nerad. Jo, já jsem totiž teď, já jsem dával taky pohust jako na Facebooku, že jsem tam měl nějakou věc o vás, nějakou konferenci. A já jsem si dal takového žlutého škrtiče, takového velkého, a jsem tam na Bali, teď jsme tam byli, a mám ho takhle <laughs> na sobě, takového obra. A on říká, ten, co říká, to si můžeš, jako my ti ho dáme, protože on je s náma jako odmala, on je ah. jako v klidu, on je, on je jak pejsek, jako. Tak nejdřív jsem dělal takhle. Víš, já taky jako, že bych s s byl, byl nejlepší kámo, že <laughs> ne to. A říkám, ale tak mě jako volalo. Takže nejdřív pohladit tohle. Že jsem to jako stupňoval, a, ale zpátky jako k tobě. Že jsem měl klienta, který takhle foby, ale on se nemohl podívat na, na fotku. Uh -huh. To znamená, že my jsme pracovali nejdřív s fotkou. Takže jsme, fotka z bambule, jako s plišovým hadem. Musel <laughs> by plišovej had vyfocený, to je v pohodě. Kreslený, <laughs> v pohodě. Fotka. Vlastně chvilku jsme se otužovali, jako šli do té zóny, uh -huh. vydrželi tři vteřiny, zpátky. Ach čtyři vteřiny, víš, takhle jako v průběhu času. No a nakonec to bylo, že huh, A víš, co je super? Někdy je naučit se jenom žít s tím, že něco ti vadí a může ti to vadit. Třeba ti do smrti bude vadit to, že tě někdo poblé na párty. Nebo mm. že je v pohodě, to mám vyřešený. Prostě vždycky trochu vole, kyselý budeš smrdět. Víš, mm. jakože nechtít po sobě, že musíš mít všechno vyřešený a ze všem být OK, je zajímavá poloha svobody. A kdyby si jako to potřeboval, že to pro svůj život hmm. fakt potřebuješ... Tak Kdybych ne... bych byl lovec hadů třeba. <laughs> no, my jsme se do toho pustili. <laughs> Hele, Pavle, než to, než půjdeme ke konci, uh, máš nějaký, my se snažíme, aby, když ty rozhovory nejsou jako vyloženě zábavný, tak aby... To bylo ten... docela zábavný teda. Já jo, to, jako, jako to díky, no. Díky. <laughs> <laughs> ano, na Pavla, Pavle, seš takový vlastně nudný patron, jsem chtěl říct. <laughs> ale... Ne, máš, ne, prd... je to prdel, ale jsou to i vážný témata. Tak jo, jo myslím, je. že jsme jak propluli. Chtěl jsem, chtěl jsem, se tě zeptat, jestli nemáš třeba něco v rámci těch tvojich přednášek nebo kurzů, co víš, že může na diváka nebo poslu fungovat, že si třeba v rámci toho zlepší trochu svůj život a zároveň to bude trochu praktický. Jestli nemáš něco, bylo nějaký jo, jako jo. typ. Rozumím, jak jsem se bavili, jak jsem sbíral nějaké jako typy, začnu tím, který mě jako napad jako teď a to je vlastně takový jako instantní kurz sebelásky a to je jako, to má dvě takové roviny spoustu lidí vlastně mi říká na těch setkáních, že neumí říkat ne, že někdy jako kejvnou a se jim nechce. Prosím tě, mílo, ještě stěhování večera. tak jo, protože nechceš níst tu jeho reakci. A jedna ženská mi položila takovou otázku, jedna taková jako terapeutka říká, Pavle, jak by si se rozhodoval v této situaci, kdyby se měl skutečně rád? A najednou jako, no tak tady stěhování bych zrušil, bych řekl zítra nebo vůbec, hmm. jako nějak to. A najednou, a tomu prachy, ne to vůbec, jemu vůz, už vůbec bych nepůjčil. A najednou se jako, jako kdyby něco, kdyby jsi, jak, jak, by se zachoval, kdyby si se měl skutečně rád. A teď nemyslím nějaký jako mega soběctví, ale kdyby si sebe dal na první místo nebo své potřeby, tak to je jen tak jako otvírák. A jinak si sebelásce a sebeúctě mi přijde hodně dobrý, že kvantový skoky tady vynechám, ale spíš nějaká postupná práce. Začít si všímat v tom životě, mít jako fokus a trénovat do, na tom, co se povedlo. Večer si napíšeš, založíš blog, mm -hmm. tlustej a večer tři věci konkrétní, které ten den byly fajn. Tři věci, ale budou konkrétní dělat. Bylo to dobrý. Nikdo si po tím neumí představit, jo. Prostě kouzelný. Přesně. Bylo ve škole, přijdeš <laughs> doktorovi a řekneš mu, já mě byl blbě. No. A, on, a tak jako třeba hlava nebo břicho. Blbě mi no, dělej něco. No, tak, takže ne, takže budeme konkrétní. V tom už je ten trénink, milé hmm. děti. Jo. Bude to tlustý sešit, prostě ocenění číslo jedna. A nejdeš chrápat, vynecháš prostě růžovou záradu, nejdeš chrápat dřív, dokud si nenapíšeš tři věci, které jako byly fajn. Který, a to bude oceňuji se za, nevím, přišel jsem včas na podcast. Oceňuju se za, že jsem Pavlovi dal dobrý víno. Oceňuju se za, bude to konkrétní je trochu matematiky, jo. Mm -hmm. Za, když denně budou tři, tak za 30 dní bude 90. Mm -hmm. Za 10 měsíců jich budeš mít 900. Jako nebudeš stejný člověk, když budeš mít vypláchlou palici svojí vlastní knihou úspěchu a budeš si, až budeš někde jako zoufalý, bude <hým> o ocenění 453, ocenuji se za to, že jsem udělal teplou večeři svým klukům. <hým> <hým> prostě bude to o malých věcech, ale něco v tobě, to podvědomí, bude mít fokus na to, co se taky, kromě toho, co spodělal, jako daří, co bylo prima. Super na tom, že taky uvidíš u těch druhých. Jestli hmm. budeš všímat u těch druhých, co se jim daří, kde je to dobrý. Protože já to v té svý dělám, praxi, že je vlastně jako podporu, aby si všimli, co je na nich všechno dobrého. Hmm. A oni vždycky ty, já jsem si, tak jsem o tom nepřemýšlel, říkám, no proto máte mě, já vám takovou baterku zasvítím, kde to je dobrý. Takže oceňovat. Z druhé strany jsem jedna ženská, ptala z jedné banky, ale to se za mě stane takový egoistický, sebestřednýho vadoné. A já říkám, no už druhý den. Jsou, jsou, lidi hrozně jako alergický na to, že mají na chvilku být na sebe hodný prostě, jo. A už jako poplašený. Říkám klid, říkám mu, říkám mi, já to řeknu, říkám mi, klid malička, z druhé strany otočí sešítek a tam budeš mít hlášku, kde mám prostor pro zlepšení slyšíš dobře, ne, co jsem pojebala, takhle se tomu mluvila máma, ale kde mám prostor pro zlepšení? Z jedné píše, co se dařilo, z druhý prostor pro zlepšení. To je, když někomu řekne, že i když se zubnou, tak musí jako cvičit svaly, jak posilovat. A ty lidi první, co si řeknou, no, ale to budu kulturista, ne? No, jasně, to před, úplně. <laughs> jako, budu jako kulturista, jako, já, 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 patrát, já nechci teď. mít ten v objem, říkám, klid, klid, <laughs> to, prostě, začni okolo to. Uh, tak tohle je jako, to místo, a pak jsem ještě chtěl říct k tomu, že kdyby chtěli lidi žít trochu pestřejší život, protože jsme vystuženi těma stereotypama, tak říkám, uh, pojďte denně udělat jednu malou věc, novou, malou. Máte rádi suši, chlapi? – Hmm, Dej, Včera, de, de, hele, včera se. – Perfekt. Dejte si ho někdy, si ho příště hůlkama v druhé ruce. – Ty vole. Zažiješ jiný večer. No, – jako, Vezmu si, si no, jedno, no, bude, jako, bude to jiný. Uh, jezdíte do práce prostě hm, autobusem, vystup od zastávku dřív. Já staň si o pět minut dřív. jako he, v, v lístku něco, co nejíš. Salátru, rukolám. Co, co si dej. Jako, pozdrav tři lidi ten den. Jakoby malinký věc, ale malinký. Hmm. A od nás šel jeden takový manažer, prostě já říkám, až než dojde tak auto, a viděl jsem, že to má 100 metrů, udělejte něco jako jinak, udělejte něco nového. A on, a co? říkám, no, v tom je ten domácí úkol. Protože nevodíží tvoje prdel z tohohle místa, dokud něco neuděláš jinak. To mám jako oběhnout lampu. A říkám, no super, takže nápad už máme. A to jako pomůže, říkám, no, z toho se bude stávat ten tvůj den. Tady vystoupíš, tady pozdravíš, tady se usměješ. Přijdeš domů a budeš mě dozdi. Jak to? No normálně se zmeš židla, budeš mě domů, ale až tam bude rodina. Uvidíš, kolik budeš mu pozornosti najít. <laughs> Tati, je něco, je v pořádku tato. A ty... Hmm, hmm. Prostě, hraj si s tím. Vždycky říkám, zakažte si ty obvyklý přístupy prostě, jo. Je super, hra, to si. jaký lidi můžou vyzkoušet, aby zhasínali, uh, nemůžeš, ale tejden si to jeď a budeš jako kreativní až na půdu. Nesmí zhasnout tou samou částí těla, co si už zasínal. Prsty mm -hmm. odjedeš, ty jsou první. A pak začne. Loket, ramínko, hlavička. A je, počkej, jenom, že, kára, pak už zvoníš na souze na ten Karle, my hrajeme takovou debilní hru, přijďte nám zasnout. Pak už radši svíčí svíčko, prostě psa vezme, vole, zhasneš pse. Prostě, když si zakážeš ty obvyklý postupy a přesto tu věc chceš dělat, tak ta tvoje mysl se začne rozhejbávat a je jako kreativnější tak tohle mě jako Takže napadá. ten cíl, sorry, je to ne, že budu zkoušet jako čím všem umím zasnout, ale jako navodit si nějaký jako nový zajetý, no, ne, že ne, nový vlastně porušuješ jako ty koncepty, jak bys to jako řešil jako normálně, jak to děláš normálně. Co, chodíte někdy do hospody na pivo? Jdete no. někdy? někdy? Jo. No. no. občas. Fakt se, no. občas. Uh, fakt občas. Tak, Já chodím, no. To, no dobře, tak Tome, co uděláš, když přijdeš do hospody? Vybrnám si pivo. No počkej, takže už od dveří říkáš, dej mi pivo. A no sen, jo, <laughs> Už ho vidí, už mnoho, jo, jo. No, tak začni panákem. Okay. <laughs> jo, víš, je, konožu, vidím, že ale pro tebe není problém. No, fuj, zelená teda. No, právě, tak ty si zelenou, právě. Ty vole, ale, ale day, to je, ne, jak si Já beton, jsem dělal si legraci s týpka, který říká, já mám jako, oh, Pavle, alergie na mořské plody. No, tak říkám, tak dvakrát kreve to jako, který ať ty vole. Já nevím, to říkám, to byla prdela, ale mi to nedělejte. Prostě. Ale právě, aby jako rozhejbali, že můžou víc, vem si triko na rubě, jdi s tím do práce a poslouchej, když máš to na rubě. fakt, já to nosím normálně. Aha. Ale, jinou realitu ale musíš jí trošku jako provokovat, trošku zakoketovat, trošku na ní zavolat. Jako. a tak na to jsou ty denně jedna nová věc, stačí měsíc a lidi myslím, on se ti totiž rozhejbe ten svál, co všechno, on tě začne pak napadat v půlce toho měsíce, se budeš dívat na lidi, co všechno by šlo jako udělat, říct dobrý, a pak se to dá i do podnikání, je to zajímavý fenomén. Hele, já třeba lidem se ptám, jak má Pavel Moritz vydělávat víc peněz. O, to se musíš, jakoby, Pavle, a no, to musí jako přemýšlet o tom, snažit se. Říkám, tak to, jste, to je geniální, to dík za radu, ty Tak říkám, skoč mi pro něco dobrýho. On čumě a, a no nevíš, no takže on sej sračku prostě. Musím vědět. Takže co mám dělat? Takže zdražíš prostě ty kurzy. První věc, budeš jich dělat víc, hmm. uděláš další online něco prostě. Chápeš? To znamená, že potřebujeme jako jasný a konkrétní jako věci. A to je jako jedna z těch klíčů, ať lidi nejsou obecní, ať jsou konkrétní. Takže jedna nová věc, nová věc denně, nová. Tak to dneska můžete zkusit, než si půjdete z lavinem lehnout. Je jednu novou věc. A to můžou mikrověci. Prostě, jo. Že si dáš pět dřepů na ulici jen tak a budeš se u toho usmívat. <laughs> Když si to nikdy neudělá, tak tě to čeká. Dneska. To mi připomíná taky video na YouTube nebo na, na, na Facebooku nebo na Instagramu, nebo kdo to na tebe skáče, jak tam je. Never let them know your next move. Nikdy, ať, ať nikdy, nikdy neví, co bude příští no, tvůj krok. A tam nějaký borec, co pracuje prostě v pizzerii a teď tam udělá tu pizzu, vezme do ruky tento řezátko kulatý a teď místo toho, aby to udělal krásně rovně, tak udělá takovouhle tu, pak to vezme v obráceně, hodí to do té krabice tou obrácenou stranou, zavře to a hodí toho do toho zákazníka do držky. Ne? No, tak tohle. Život no, je bohatší, no. To na ty ducherský... Dáme ducha, na jasný. konci vždycky dáváme ducha. Máš nějaký ducherský zážitek? Tak já začnu svým, když mi bylo šest, mhm. že uh, uh, můj táta uh, prostě je celý život jako věřící, prostě má to tak, dobrý, mě k tomu něco říkal, ale já jsem tak vždycky jako... To slovo Bůh, tak jako různě to skloňovali v těch knížkách, do Bible jsem kouknul se, tak jako jenom jsem tak objevoval. Říkám, nevím, takhle, pán na obláčku, znáte to kliše. Hmm. No, ale když mi bylo jako šest a on s tím začal, tak já jsem měl takovou metodu, že jako, když tohle to dokážu nebo tohle udělám, tak to tak je třeba. Takže sedím na louce, u nás jako na zahradě na chalupě, prádelní šňůra, obrovsky vysoko, mě šest, vysoko prostě. Hmm. A uh, já jsem utrh, kus suchý trávy a řekl jsem, jestli Bůh existuje, tak to přeletí tu šňůru bez větří. A uděl, hodil jsem a ono vůf. Jak úplně magic. Úplně pomalu to takhle jako vycestovalo nahoru, přeletělo a dopadlo. Já jsem trhal hned jakoukoliv další a to nic, nic, prostě to za ne, ani 20 cm. A takhle mě, tam, takhle mě to tam nechalo. Ty vole, tak to je, hodně dobrý. Ale nezapomenu ten pocit, jako bylo mi, jako nezapomenu, to léto, jak, jako paralizovaný, nadšený, jsem vůbec nevěděl, co s tím mám dělat. Tak takhle, to byla jedna z mých baby ducharských. A, a rodina je nějak jako věřící? Nebo no, táta byl, Stí, táta, byl 40. léta narozený, byl v kostele no. ministrant, byl takhle jakoby vedený. No. Prostě. no okay. To je to dobrý, no. no takže to, zážitek. toto. Pak mám, zajímavou jsem chodil na kineziologii, to je ten svalový test. Mm -hmm. Léta prostě jsem s tím jako nějak pracoval, objevoval, jezdil tak jako po světě s, s tou učitelkou toho osobního rozvoje. Měl jsem chuť si splnit sen, a to bylo Subaru, jako ne, jako mm -hmm. Neměl jsem prachy, bylo mi 27 tenkrát prostě. A říkám, hele, kolik by byla moje duše ochotná zaplatit jako za, za tu káru, jako za vojetou. Ona mi vzala ruku a, ps, a udělala jenom 100, 200, 400, okay, 100, aha, 370. A já, OK, říká 370, tak jsem začal čumět na web tohle, hele, auto, 400 litrů tady, to, a pak auto, 375, říkám, ty vole, tak se to povede. Český těší, eee. Prostě, já nevím, 500 kilometrů, strašná darda. prostě hmm. jedeš. Přijel jsem tam, projel to, dobrý chlapík, takový milej. A říkám, no, ale to bylo za 370. A říkám, hele, když mi dáš 5000 levu, já to hned beru a on OK. Hmm. Takže hmm. na Korunu to bylo tři měsíce předtím, mi to testovala. A za tři měsíce potom na Korunu to auto stálo takhle. Hmm. Tak jako pomohl jsem tomu, že jsem čuměl na výběr aut, který byly takhle. Ale <laughs> toto. No a s touhle ženskou zemělil ještě jednu, když jste to jako ducharskou. Měl jsem takový, jako viděli jste Krokodil Dandy, jak měl ten nůž, Já jsme jim, byli na nějaký výpravě a měl jsem to v Baťu a najednou jsme na letišti a už jako dáváš kufřík a jezdí to tím Rengenem. A já, ty vole, nůž, tak to je vajzlo, toho mi vemu. A ona se mě podívala a řekla, Pavle, mohl bys si představit, že je neviditelný? A já, Harry Potter, jo? A ona úplně vážně, no, nebo ho rovnou odezdej? A já, ty vole, hmm. hm, tak já úplně... No, prosím tě, já bych potřeboval ty životy, aby si mi trochu pomohl, se vám není, není. A má je projel tím, tím a nikdo má jako zzz. A podřežu letadlo. nevím, prostě sranda, prostě. Jako, to projelo a že ne to. On má ti vyhodí kosmetiku. Co to je? Co to je tenhle? A ty, ne, já jsem, a teď, ty dandy projel. Tak takovýhle jako věci se mi občas jako děli, no. Tak to je taky dobrý magic. Yes. Ale <laughs> bylo to strašně dobrý. Já jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí. A hrozně mě to bavilo. jsem se nasmál teda. Ty jo, chlapi, super. Já jsem v lepším podcastu jako nebyl. Seš můj člověk. Díky, <laughs> díky. Lavin. ale když díky. už to říká Laven, tak díky, to je jako díky. dobrý. Díky, no. super. díky <laughs> za pozvání. Moc díky. Děkujeme. Hele, kdyby, ještě, sorry, kdyby, no. kdyby ti lidi chtěli najít, tak pavelmoris.com, byť. Jo, je to tak. nebo Karate Vision je ten náš božský klub pro děti a dospělí. A kde to máte? Na Praze 4. Praha 4, OK. Kousek to byl to Super. Teď taky. máme 20 let, takže... Fakt? No, to už je, to, je, to už je dost. Tak to gratulujeme. To gratulujeme, no. To je, díky. Jako, to je něco. Díky, díky. Jo. Hele, moc díky ještě jednou a ať je, se daří. Ať se daří. Čau. Čau, čau.